Dobré ráno, začíná sobotní Studio 6. Vítají vás u něj Petra Krmelová a Roman Fojta. Jsme rádi, že vstáváte právě s námi a doufáme, že vám alespoň trochu zpříjemníme den. Příjemné ráno, doufáme, že vám ho zpříjemníme třeba jahodami, protože pokud chodíte na samosběr jahod, tak si můžete takto krásné jahody nazbírat letos zhruba za 40 korun za kilogram. No ale ovocnáři říkají, tedy jejich unie, že letos jich kvůli krupobytí a mrazům bude méně, asi o 300 tun oproti loňsku. A od jahod půjdeme k hudbě. Skupina Oceán vydává po 25 letech další album. Jejím zpěvákem byl dnes už zesnulý Petr Muk. S jeho nástupkyní a dalším členem skupiny se přivítáme ve studiu v 9 hodin a 35 minut. Roman Fojta chystá první zprávy. Já vám řeknu ale ještě jeden tip z dnešního vysílání. Mental Power 2016, to je filmový festival, který už se blíží pro lidi s mentálními a kombinovanými vadami a handicapy. No a po 9. hodině tady přivítám jak oba prezidenty festivalu, tak Terezu Voříškovou, která je už od roku 2011 jednou z porotkyň tohoto festivalu, této akce. Tak příjemné vstávání, začíná Studio 6. A hned na úvod pro vás máme zprávy. Dobré ráno. Hladina řeky Seiny v Paříži přesáhla nad ránem výšku 6 metrů. Dostala se tak na nejvyšší úroveň za posledních 30 let. Pod vodou jsou nábřežní ulice, podniky i domy. Kvůli záplavám je uzavřená podzemní příměstská doprava. Voda vyhnala tisíce lidí z domovů. Silné deště rozvodnily i některé řeky v Německu. Povodně nepřežilo 11 lidí. V některých částech Bavorska už začaly s odklízením následků. Tisíce lidí na jižním předměstí Paříže museli opustit své domovy. Desítka škol je uzavřená. Povodně v Paříži zasáhly především jih města. Lidé si navzájem pomáhali uniknout před velkou vodou. Nad ránem hladina Seiny přesáhla hranici 6 metrů. Spojili jsme se a dali dohromady lodě. S nimi jsme se pak snažili zachránit, co se dalo. Obyvatelé Paříže a okolí zůstávají nadále ve stavu pohotovosti. Uzavřená jsou muzea. Palác Louvre i muzeum Orsay stěhují stovky exponátů z dolních pater do bezpečnějších částí budov. Ráda bych vyzdvihla intenzivní mobilizaci personálu, který se obětoval, ale i dobrovolníků, kteří pomáhali s tím, aby se všechno stihlo včas. Ve střední Francii povodně udeřily nejsilněji. Města skončila pod vodou, lidé byli evakuováni na poslední chvíli pomocí člunů i vrtulníků. Armádní vozy tahaly cestující ze zaplavené dálnice. Ve střední Francii už přestává pršet a voda pomalu začíná klesat. Hladina Seiny by v Paříži měla opadávat až během víkendu. Několik lidí už kvůli povodním zemřelo v Německu. V bavorském městě Simbach udeřil ničivý živel zřejmě nejsilněji. Místní teď začali s odklízením následků. Čistí ulice i domy od bahna. Odklízejí trosky budov. Měla jsem vodu v garáži a ve sklepě. Dosáhla téměř až ke stropu. Ale musím říct, že mám vynikající sousedy. Lidé se ptají, jestli někdo nepotřebuje s něčím pomoct. Všichni si tu navzájem pomáhají. Záplavy se nevyhnuly ani Rumunsku. Tamní ministerstvo vnitra oznámilo, že na záchranných pracích se podílí 7 000 hasičů, policistů a dalších příslušníků bezpečnostních složek. Ve Francii pokračuje stávka dopravců. Skoro polovina spojů včera nejezdila. K protestu by se měli v době od 11. do 14. června přidat i piloti letecké společnosti Air France. V červenci navíc hodlají stávkovat i stevardi a letušky. Francouzská vláda vyzvala už včera k ukončení stávky. Ministr dopravy Alain Vidalier řekl, že vláda splnila požadavky železničářských odborů, pokud jde o dobu odpočinku zaměstnanců, a že pomůže společnosti SNCF s dluhem ve výši 50 miliard eur. Česká ekonomika v prvním čtvrtletí vzrostla o 3%. To je míň než loni. Ve srovnání s rokem 2014, ale výsledek naznačuje dobré tempo. Na bilionovém příjmu HDP se podílel hlavně průmysl, který přinesl 340 miliard korun. Obchod pak necelých 200 miliard. 3% růst oproti loňsku je tak zhruba moje očekávání, protože loni ten růst byl 4,1%. Je celkem shoda na tom, že on byl trochu na práškách díky tomu dočerpávání evropských fondů zhruba o 1% bod. Ekonomice prospěla i spotřeba domácností. V prvním čtvrtletí utratili 535 miliard korun. Příčinou růstu je taky nízká nezaměstnanost. V dubnu bylo nezaměstnaných 415 tisíc lidí. To je nejmíň za posledních 7 let.
už nejsou také takové výdaje na růst infrastruktury, čili vládní výdaje jsou nižší a i přesto, že roste trh s hypotečními úvěry, tak spousta těchto úvěrů zůstává na trhu už v existujících projektech. Poslanci schválili zákon o poskytování spotřebitelských úvěrů. Všichni poskytovatelé půjček tak získají licenci a bude na ně dohlížet Česká národní banka. Opatření má z trhu vyloučit ty společnosti, které lidem půjčují s cílem připravit je o majetek. Zákon navíc omezí výši sankcí za opožděné splácení dluhů. Dochází k zlepšení toho postavení vzhledem k tomu, že se rozšíří ta působnost toho zákona i na mikropůjčky, tak i na hypoteční úvěry. Zároveň zde se zákon už více věnuje tomu tématu sankcí. Po premiéru Davidu Cameronovi včera v britské televizi Sky News debatoval o odchodu z Evropské unie taky stoupenec Brexitu a ministr spravedlnosti Michael Gove. Členství v Unii označil za jeden z důvodů, proč mají Britové nižší platy. Případný Brexit by podle něj umožnil třeba osvobodit některé zboží od daně z přidané hodnoty. Dá se říct, že Michael Gove dnes nebyl až tak prostě upovídaný, aby se dalo říct, že občas probleskl nějaký ten argument. Navíc ještě tam bylo hodně toho patriotismu. Co se týče včerejšího vystoupení premiéra, na počátku několikrát zabodoval v tom souboji jeden na jednoho, tedy s Faisalem Islámem, zatímco potom v té diskuzi několikrát byl zatlačen do defensívy. Na konci toho celého podívání, po té celé podívané, tak reportérka Sky hovořila se třemi z těch účastníků a všichni tři se v podstatě shodli, že tedy asi tedy pro ně by ten Brexit nebyl. Zhruba 140 kilometrů od Kréty se převrátila loď se 700 lidmi. Číslo potvrdila Mezinárodní organizace pro migraci. Řečtí námořníci zachránili asi 340 běženců a z vody vytáhli i 9 mrtvých. V Evropě mezitím roste tlak uprchlíků na maďarskou hranici. Běženci procházejí přes balkánské země v malých skupinách a pak se snaží legálně nebo i protizákonně vstoupit do schengenského prostoru. Stovky lidí v Srbsku čekají v táboře 3 kilometry před maďarskou hranicí, aby mohli v Maďarsku požádat o azyl. Denně se vyřídí jen 15 žádostí. Přednost mají rodiny s dětmi. Někteří se do Evropy snaží dostat už po několikáté. Řekli mi, že doma je to bezpečné, ať jdu zpátky. Po příletu jsem ale viděl, jak je to tam těžké, nemohl jsem zůstat. V provizorním uprchlickém táboře bez hygienického zázemí čekají Syřané, Afgánci, Iráčané i šestičlenná skupina Kubánců. Ti tvrdí, že je pro ně jednodušší dostat se do Evropy než do Spojených států. Hledáme svobodnou zemi a svobodu, potřebujeme svobodu a ta na Kubě není. V provizorním táboře jsou aktuálně zhruba 300 uprchlíků. Obyvatelé poslední srbské obce u hranic mají strach, že se bude znovu opakovat situace z loňského léta, kdy kolem jejich domů procházely tisíce hladových lidí denně. Bojí se proto hlavně o úrodu. Stát jim dal loni jen minimální kompenzace. Za loňský rok jsem měl ztrátu 3000 eur. Pokud by se to letos zopakovalo, příjem naší rodiny z podnikání je nula. A uprchlíci hledají další cesty, jak se do Evropy dostat. Novou šancí se pro ně stala Kréta. Na řecký ostrov se během posledních 3 dní snažili dostat lodě se stovkami běženců z Turecka. Máme několik stovek imigrantů za poslední 3 roky. Chápeme, že se plaví z Turecka, ne Afriky, ale nesedí na profil, který známe z Balkánu za posledních 12 měsíců, což jsou Afgánci, Syřané a Iráčané. Včera se zhruba 140 kilometrů od Kréty převrátila loď. Na palubě bylo podle odhadů Mezinárodní organizace pro migraci 700 lidí. Ve Středozemním moři začaly masivní záchranné akce. Řeckým námořníkům se podařilo stovky z nich zachránit. Po dalších se pátrá. O život přišlo nejméně 9 lidí. V Polsku bude demonstrovat opozice a půjde údajně o zatím největší protest proti politice vládní strany Právo a spravedlnost. Čeká se statisícová účast. Demonstrace se konají u příležitosti 27. výročí prvních svobodných voleb v roce 1989. Zúčastnit se jich mají i bývalí prezidenti Lech Valensa, Aleksandr Kvašněvský a Bronislav Komorovský.
Krizový výbor Světové zdravotnické organizace bude řešit, jaká jsou rizika spojená s virem Zika pro srpnovou olympiádu v brazilském Rio de Janeiro. Minulý týden 150 zdravotních expertů vyzval v otevřeném dopise, aby organizace olympiádu odložila nebo přemístila. Hry by podle nich byly rizikem pro 500 000 turistů. Současná epidemie viru Zika trvá zhruba rok a nejvíc případů se objevilo právě v Brazílii. Pohonné hmoty v Česku zdražují. Řidiči za ně teď zaplatí o víc než 50 haléřů víc oproti minulému pondělí. Situaci zhoršuje třeba ohrožení těžby ropy po požárech v Albertě nebo to, že některé země neplní kontrakty. To se samozřejmě promítá do kotovaných cen na burzách a když vezmeme nejprodávanější benzín Natural, který je tady předmětem hodně otázek, tak za poslední 3 týdny stoupla cena tohoto kotovaného benzínu ze 480 dolarů na 530, to je $50. Ceny mají navíc podle analytiků ještě růst kvůli zvýšení nákladů na dopravu, a to až o korunu a 30 haléřů. Částka se odvíjí taky od spotřební daně nebo daně z přidané hodnoty. Pokud se podívám na ten delší výhled v horizontu měsíce, možná měsíce a půl, myslím si, že růst ceny ropy může ještě pokračovat i přesto, že na včerejší nebo předvčerejší schůzce ve Vídni zástupců zemí OPEC k žádné dohodě nedošlo. I přesto to trhy přijali relativně optimisticky a zatím cena ropy pokračuje v mírném to bych podtrhl, ale přece jenom v růstu. A sportovní přehled otevíráme aktuální a bohužel i velmi smutnou informací. Ve věku 74 let zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob. Informovala o tom televize NBC News s odvoláním na mluvčího rodiny. 74-letý olympijský vítěz z Říma 1960 byl hospitalizován tento týden kvůli dýchacím potížím. Ali od 80. let bojoval také s Parkinsovou chorobou. Trojnásobný profesionální mistr světa těžké váhy Ali se zapsal do historie boxu originálním stylem, který díky jeho rychlosti a postřehu připomínal spíš tanec. Po zisku prvního titulu v roce 64 přešel na muslimskou víru a změnil si jméno z Cassius Clay na Muhammad Ali. Jeho popularita zůstala i po ukončení kariéry nebývalá. V roce 96 zapaloval v Atlantě olympijský oheň a k 60. narozeninám dostal také svou hvězdu na chodníku slávy v Los Angeles. Případu Martiny Sáblíkové, které hrozí, že se oproti předpokladům nepředstaví v cyklistické časovce na olympijských hrách, se ujal expert na sportovní právo Jan Šťovíček. Ten se bude snažit dokázat, že trojnásobná olympijská vítězka splnila nominační kritéria. Jan Šťovíček loni ve sporu s Mezinárodní cyklistickou unií úspěšně hájil silničního profesionála Romana Krojcigra. Případu Martiny Sáblíkové chce stavět na nejednoznačnosti kvalifikačních kritérií. My se samozřejmě budeme obracet písemně na UCI s tím, že jsme přesvědčeni o tom, že Martina splnila ta kvalifikační kritéria a že by měla už na základě toho výsledku na individuálním závodě v časovce na mistrovství světa na olympiádu jet. Martina Sáblíková i přes nejistotu olympijského startu nadále pokračuje v přípravě na kole a čeká na verdikt. To, co jsem v uvozovkách obětovala kolu, tak toho nikdy nebudu litovat, protože něco mi to dalo a já jsem hrozně ráda za ty zážitky, které jsem s tím kolem měla. Přestože mezinárodní cyklistický rozhodčí Miroslav Janout se domnívá, že její šance na start jsou minimální, Šťovíček věří v úspěch. Cesta tam existuje a samozřejmě pokud by se to nepodařilo, tak tam jsou další možnosti, jak by Martina mohla to místo získat, třeba v případě, že by tu kvótu některý ze států, který jedou na olympiádu, nevyužil. Na tenisovém French Open se včera rozhodovalo o finalistech ženské i mužské dvouhry. Po čtvrté v kariéře si o jediný grandslamový titul, který mu chybí, zahraje Novak Djokovic. Srb vyřadil Rakušana Týma a ve finále narazí na druhého nasazeného Brita Andyho Murrayho. Novak Djokovic ze Srbska podal v semifinále French Open suverénní výkon. Rakušana Týma přehrál 6-2, 6-1 a 6-4 a postoupil v Paříži stejně jako v loni do finále. To se ale nezopakuje proti Švýcarovi Stanu Wawrinkovi. Ve druhém semifinále totiž obhájce titulu nestačil na přemožitele Radka Štěpánka Brita Andyho Murrayho a podlehl mu ve 4 setech. Šanci na vyrovnání rekordu německé tenisové legendy Steffi Grafové bude mít dnes v Paříži světová jednička Serena Williamsová. Američanka od 15 hodin nastoupí na hlavním dvorci Filipa Chatriera proti Španělce Muguruzaové a může získat už 22. grandslamový titul v kariéře.
Už jen jediné vítězství dělí Serenu Williamsovou od 22. grandslamového titulu ve dvouhře a vyrovnání rekordu Steffi Grafové. Americká obhájkyně trofeje z French Open měla v semifinále s kvalifikantkou z Nizozemska Kiki Bertensovou problémy, ale nakonec vyhrála 7-6 a 6-4. V sobotním finále, které uvidíte na ČT Sport, se utká se Španělkou Muguruzaovou. Ta jasně 6-2 a 6-4 přehrála Australanku Stousurovou. Česká fotbalová reprezentace se hraje poslední přípravný zápas před cestou na mistrovství Evropy zítra v Praze s Jižní Koreou. Národní tým je v kompletním složení. Během volného dne se k týmu připojil také záložník Daniel Pudil. Před nedělním posledním přípravným zápasem před mistrovstvím Evropy s Koreou je česká reprezentace kompletní. Během volného dne se už k týmu připojil taky obránce Daniel Pudil. Já jsem hrál finále ve Wembley, takže já jsem se soustředil až do 28. jenom na Sheffield a na to, aby jsme postoupili do Premier League, což se nám bohužel nepovedlo, takže to zklamání tam bylo určitě velký, ale vlastně za dva dny jsem nasedl do auta, zabalil jsem věci a vyrazil jsem směr nároďák. Hodin 16 minut, příjemné sobotní ráno, otevíráme první hodinu a tady je nabídka, co všechno vám prozradíme. Třeba to, že kvůli mrazům a krupobytím se letos urodilo méně jahod. Podle odhadů Ovocnářské unie bude letošní sklizeň o 300 tun nižší než před rokem. Sezóna samosběru právě začíná, ročně si v jahodárnách lidé sami nazbírají víc než 2/3 domácí produkce. Letos dají sběrači za kilogram kolem 40 korun, podrobně v 7.20. Chystáte se v nejbližší době na zahraniční dovolenou nebo služební cestu? Upozorníme vás na některé novinky v některých zemích. Třeba v Itálii je zákaz kouření v autě, kde jsou děti nebo těhotné ženy. Nebo fakt, že nelze do Itálie dovážet více paliva v kanistrech než 10 litrů. Pokuty jsou obrovské. A v Rakousku můžeme dostat pokutu třeba za pro nás neobvyklou záležitost, a to nedodržení bezpečné vzdálenosti. Až 2180 euro. Detaily po 7:30. A upozorníme taky na olympijský letní tábor na Lipně. Proč zrovna tam a co všechno nabídne dětem? Odpoví Zuzana Kalátová za Český olympijský výbor před 8 hodinou. Pomalu končí týden, který nás potrápil docela velkým počtem silných bouřek. Jestli nás bouřky čekají i dnes, zítra nebo v příštím týdnu, odpoví Pavel Borovička, meteorolog České televize. Dobré ráno, Pavle. Pěkné ráno. Začněme ale aktuálně, jestli bouří někde právě teď. Nebouří nikde, na většině míst v České republice je jasná nebo skoro jasná obloha, ale přeci jenom bouřky, i když jenom ojediněle, se vyskytovaly včera a vyskytují se právě teď i jejich důsledky v průběhu dnešního rána. Já tě možná potěším tím, že ukážu záběry z webové kamery v Poděbradech, ale asi tě nepotěší to, co na nich uvidíš, protože na některých místech, třeba i v Poděbradech, ale i ve velkých městech, v Praze, v Plzni a nebo například v Liberci, se vyskytují mlhy, kde dohlednost klesá pod 100 metrů a je to právě důsledek té vysoké vlhkosti, kterou sebou přinášely ty velké bouřky. No a na některých místech na severovýchodě území je přímo zataženo nízkou oblačností, takže dnes máme takové krásné říjnové ráno. Ano, jeli jsme v mlze skoro všichni řidiči, kdo jel dnes kolem 5-6 hodiny ráno. Zůstane počasí tedy přes den beze změny nebo bude někde bouřit? Pokud ano, tak jak silně? Ty mlhy jsou dokladem stále přetrvávající vysoké vlhkosti, takže
rozhodně i dneska s bouřkami počítat musíme. V průběhu dneška sice bude docela málo oblačnosti, polojasno, maximálně oblačno, ale v průběhu odpoledne se začnou opět místy vyskytovat přehánky a nebo i bouřky. Jejich pravděpodobnost je vyšší tentokrát na jihozápadě území České republiky a ojediněle se přitom můžou vyskytnout i takové bouřky, ve kterých ojediněle spadne i kolem 30 mm. Takže oproti včerejšku, oproti pátku dneska by ty bouřky mohly být zase o něco intenzivnější, s vyšší pravděpodobností na jihozápadě Čech. Pavle, kam se až dostanou teploty? Budou letní anebo ty říjnové? Jak když máme tady ten říjnový den, jak si mluvil o těch mlhách? Bude záležet na tom, jak dlouho se udrží mlhy. V takovém případě teploty budou trochu nižší, ale jinak většinou budou mezi 22 a 26 stupni Celsia. Takže na některých místech, minimálně na třetině území, bychom měli zaznamenat letní teploty nad 25 stupňů Celsia s vyšší pravděpodobností v Polabí, pokud se včas rozpustí mlha, anebo na jižní Moravě. Na severní Moravě máme teď zataženo nízkou oblačností, takže tam s největší pravděpodobností letní teplotu rtuť teploměru nepřekročí. A zhruba takhle bude i zítra v neděli, bude pořád dusno? Bude pořád dusno a teplo přibližně stejné teploty jako dnes, 22 až 26 stupňů Celsia a na obloze i podobné počasí, většinou polojasno až oblačno, víc oblačnosti zase v odpoledních hodinách a místy se znovu můžou vyskytnout bouřky a i v neděli se nedá vyloučit, že by mohly být silné s přívalovými srážkami kolem 30 mm anebo kroupami a opět platí, že vyšší pravděpodobnost silných bouřek je na jihu a jihozápadě území. Kdy už bouřky konečně ustanou? Bude to v příštím týdnu? Bude to v příštím týdnu. Očekáváme, že v pondělí a taky v úterý už by mělo být málo mraků, vysloveně slunečno, skoro jasno až polojasno a jenom čistě na západě při přechodně zvětšené oblačnosti už by se měla jenom ojediněle vyskytnout nějaká přehánka a maximální teploty budou stále podobné jako ty aktuální, to znamená mezi 22 a 25 stupni Celsia, takže stále budeme jenom ojediněle zaznamenávat letní den, ale ty teploty budou stále příjemné. S tím ubýváním oblačnosti je přeci jenom spojené to, že rána budou chladnější, někde můžou teploty klesnout i pod 10 stupňů, ale přes den bude teplo. To znamená, to jsou celkem příjemné zprávy. Bude takto příjemný celý příští týden? Dá se říct, že prakticky celý týden bude slunečno, většinou skoro jasno až polojasno a jenom přechodně víc oblačnosti. A to by se mělo týkat hlavně středy, počátku čtvrtka a potom samého závěru týdne. To by mělo být víc oblačnosti, místy se můžou vyskytnout přehánky a ojediněle taky bouřky. Zatím je poměrně brzy předjímat, jestli by ty bouřky mohly být silné, ale s největší pravděpodobností tomu tak nebude. Rána budou stále chladnější, nebude se to týkat těch rán, kdy bude víc oblačnosti, to znamená čtvrtku a teploty se jinak budou pohybovat většinou kolem 9 nebo 8 stupňů Celsia. V ranních hodinách maxima budou kolem 24. My samozřejmě podrobně za hodinu přesně tady na tomto místě budeme sledovat to, co se děje momentálně v Evropě, v Bavorsku, ve Francii, ale ještě velmi krátce, ono se dělo taky něco v Rumunsku. Je to pravda, silné bouřky se vyskytují prakticky kdekoliv na území Evropy, protože velkou část Evropy pokrývá oblast nízkého tlaku vzduchu. A týká se to i Rumunska, tam se vyskytly v předcházejících dnech velmi silné bouřky, hlavně na severovýchodě země, způsobily záplavy, několik stovek lidí muselo být evakuováno a zapojeno několik tisíc záchranářů. Pavel Borovička, děkujeme. Není za český den. Web ČT24. Mějte celý svět jako na dlani. Nejnovější zprávy, nejlepší videa. Buďte v obraze 24 hodin denně, ať jste kdekoliv. Dostupné ve vašem mobilu, tabletu nebo v počítači. Nejdůvěryhodnější zprávy máte stále po ruce. www.čt24.cz. Kvůli mrazům a krupobytím se letos urodilo méně jahod. Podle odhadů Ovocnářské unie letošní sklizeň dosáhne 2700 tun jahod. O 300 tun méně než před rokem. Sezóna samosběru právě začíná. Se mnou ve studiu proto Martin Ludvík, předseda Ovocnářské unie České republiky. Dobré ráno. Dobré ráno. Samosběr tvoří nejméně 2/3 české produkce. Čím si to vysvětlujete, ten zájem o to? Je to ta cena, že si to nasbírá člověk sám a je to prostě levnější než v obchodě? Těch faktorů je několik. Samozřejmě určitou roli hraje cena, úspora. V podstatě je ten samosběr, ty jahody se dají pořídit za poloviční cenu.
Ale já si myslím, jednak samozběry mají tradici, ale když se podíváme do České republiky, se bohužel už 80% produkce jahod dováží. A to je to především ze Španělska, z jižních zemí. A ty jahody jsou trošku jiné, jsou to jiné odrůdy. Oni jsou šlechtěny hlavně proto, aby vydrželi ten dlouhý transport a nemají tak dobré chuťové vlastnosti. Takže já si myslím, že tím hlavním kritériem je, že ty lidé si vlastně nazbírají naprosto čerstvé plody a mohou je hned využít pro zpracování nebo pro vlastní konzumaci. A my pěstujeme odrůdy, které jsou daleko chutnější. A takže není to, řekněme, nová móda, ani tak, je to spíš tradice. Kdo sbírá přímo na poli tedy jahody? Jsou to starší lidé, jsou to rodiny s dětmi? Tak ono se to mění. Určitě část té klientely tvoří právě starší generace, která na to byla zvyklá, ale v posledních letech se hodně rozšiřují samosběry právě rodin s dětmi. Oni to pojímají dneska jako, řekl bych, takový výlet, takovou tu možnost podívat se na farmu, podívat se do přírody, natrhat si ty čerstvé jahody, takže z toho máme radost, že skutečně ty samosběry v posledních letech jdou spíše nahoru. Samosběr zahájila už poslední květnový den, taky jahodárna Hanč ve Vraňanech na Mělnicku. Dagmar Hančová, obchodní ředitelka jahodárny Hanč, teď ve Vysílání. Dobrý den. Dobrý den. Zahájili jste tak jako jiné roky nebo o něco dřív? V letošním roce jsme zahájili, dá se říci, o ten týden dříve. Běžně zahajujeme mezi tím 5. a 10. červnem a letos opravdu to bylo 31. května. Pojďme ten zájem lidí vyjádřit čísly. Kolik lidí tedy k vám denně přijede nasbírat jahody a kolik kilogramů? Tím, že my sbíráme každý den od pondělí do neděle, tak to množství lidí je rozloženo. Během týdne ve všední dny k nám jezdí stovky lidí a během toho víkendu jsou to až tisíce. V tuto chvíli, kdy samosběr začal v 7 hodin ráno, mohu říci, že na poli je zhruba tak 300 až 350 samosběračů. Samozřejmě, že každý samosběrač si nazbírá jiné množství. Někteří lidé sem přijedou pro košík, 3-kilový, 5-kilový, ale jezdí sem i lidé, kteří si odvážejí 20, 30 i 50 kilo. To jsou právě ty rodiny, které z toho zavařují, dělají marmelády, dělají dětem dřeně. Říkáte marmelády dřeně, ale slyšela jsem taky fakt, že vlastně čím dál víc Čechů a ta spotřeba stoupá u čerstvého ovoce, právě nijak nespracovaného, nemraženého, je to tak? Přesně tak, stoupá. Ještě mi řekněte, prosím, za kolik letos se u vás sbírá, uvádí se letošní cena kolem 40 korun, zdražilo se? Cena samosběračských jahod je vždy závislá na kvalitě těch jahod, takže u nás v současné době je ta cena 45 korun. Je to o něco výše než v loňském roce, ale je to podmíněno tím, že těch jahod opravdu v letošním roce je méně, ale jsou velmi kvalitní, jsou velké, sladké, voňavé. Opravdu ten zákazník si může natrhat tu nejčerstvější jahodu, která se dostane přímo k němu pod ty ruce. Je to rozdíl oproti tomu, když si to kupuje někde v tom řetězci, kde nemá zaručenou tu čerstvost toho. A o kolik jahod jste přišli vy kvůli mrazu nebo krupobytí? Nám mrazy poškodily zhruba 50% naší produkce. Děkujeme za to, že jste byla hostem Vysílání a nashledanou, hezký den. Děkuji, krásný den. Podle údajů vaší unie si lidé loni z jahodáren domů přinesli 2000 tun a 1000 tun tedy sklidili farmáři sami. To znamená, že je to výhodné jak pro ty farmáře, tak pro ty lidi. Je to prostě dobrá výměna, řekněme, mezi oběma stranami. Určitě je tomu tak. Samozřejmě klesá zájem o takové ty sklizňové práce v zemědělství, takže oni se někdy složitě schání ty pracovní síly. V řadě případů je to řešeno právě zahraničními pracovníky, takže je to jedna alternativa. Na druhou stranu ten farmář musí počítat tady s trošku menším ziskem u těch samosběrů, je tam menší výnos. Přeci jenom někteří lidé třeba nevědí, jak se dobře pohybovat v tom porostu, takže dochází někde třeba i ke zničení těch plodů částečně. Ale každopádně je to výhodné, farmáři to dělají, takže je to určitý kompromis. Většina farmářů část plochy sbírá a prodává jako produkt a část těchto ploch právě dává pro ty samosběry. Jaká je vlastně momentální spotřeba, kolik kilogramů na osobu a rok spotřebujeme my Češi jahod? Tak ta spotřeba je zhruba necelé 3 kilogramy na osobu za jeden rok. Dá se říct, že to mírně stoupá. Naopak o něco klesají spotřeby právě v těch zpracovaných výrobcích. Je to také dáno tím, že máme ty jahody k dispozici v podstatě po velkou část roku. Dají se koupit i někdy v období Vánoc, jara, než tedy přijde ta naše hlavní sezóna. Takže ta doba je poměrně dlouhá. Proč tedy vlastně 4/5 všech jahod, alespoň tedy podle vašich údajů 4/5, pocházejí právě ze zahraničí? Už jsme o tom mluvili, Španělsko hlavně, ale je to třeba taky Polsko, je to Německo, dokonce v zimních měsících
tisících, je to třeba i Afrika. Tak samozřejmě je to dáno částečně klimaticky, protože po určité období se tady prostě jahody pěstovat nedají a nedají se prodávat. A druhá věc je ta, že bohužel jahodářství, to ovocnářství není úplně dobré kondici. Bohužel se více vyplatí dneska pěstovat obilí nebo řepku, než tyto práce, než tyto komodity, které jsou velmi náročné na práci a jsou velmi náročné nebo náchylné právě k různým klimatickým jevům. Takže ty farmáři bohužel v řadě případů o to ustoupili a jsme také poblíž Polska. Polsko je velký producent ovoce v Evropě a je daleko víc, jsou podporovány ty rodinné farmy zřejmě než u nás, takže ta konkurence ne ovšem kvalitními jahodami je tady poměrně veliká. Děkujeme za to, že jste přišel a hezký den přejeme. Naschledanou. Hezký den, naschledanou. Bude 7:30 a to znamená, že se blíží další zprávy. Roman Fojta ví, co se děje nového. Je to tak, podíváme se například do Francie, hlavně do Paříže. Tam v noci kulminovala řeka Séna. Dobré ráno u zpráv. Francii dál sužují záplavy. Obyvatelé Paříže a jejího okolí zůstávají ve stavu pohotovosti kvůli zvýšené hladině Sény. Ta ve francouzské metropoli v průběhu noci vystoupala až na víc než 6 metrů. Voda zatopila v Paříži některé byty a sklepní prostory. Uzavřené zůstávají významné turistické atrakce, včetně muzeí Louvre a de Orsay. Úřady přichystaly pro lidi nouzové ubytování v městských tělocvičnách. Voda začíná ustupovat, ale jen velmi pomalu. Telefonovala jsem s prefektem, který řekl, že hladina řek klesla o 90 cm. Naděje se tedy blíží a lidé jsou pozitivnější, protože vidíme posun. 19 dní zbývá ve Velké Británii do referenda o vystoupení z Evropské unie. Zastánci i odpůrci bojují o hlasy voličů. Podle posledního průzkumu listu The Guardian se obrací trend a přibývají ti, kteří si přejí Brexit. Pro odchod je aktuálně 52% dotázaných. To vyvolává obavy taky v Irsku. Nejbližšího souseda Britů by se totiž jejich případné opuštění 28 mohlo dotknout nejvíc. Lidé by se neměli nechat zastrašit názory, že je Británie příliš malá a hloupá země na to, aby mohla existovat bez Evropské unie. Slova ministra spravedlnosti Michaela Gowa. Ten včera v televizní debatě obhajoval odchod země z 28. Myslím, že pravdou o Evropské unii je, že je stroj ničící práci. A každý, kdo pracuje ve zpracovatelském průmyslu, ví, že budeme mít více příležitostí, když opustíme Evropskou unii, protože budeme mít příležitost vytvořit nový obchod s jinými zeměmi, s Čínou, Indií a Amerikou. O den dřív britský premiér David Cameron v televizní debatě obhajuje setrvání v unii. Podle něj bude Británie silná jen pokud v 28 zůstane. Myslíte si, že by se Británii dařilo líp, kdyby odešla? Vzdáváme snad věci. Myslíte si, že když odejdeme z Evropské unie a opustíme jednotný trh, budeme na tom lépe? Absolutně ne. Debatu o Brexitu poznamenala taky migrační krize. Nigel Farage, lídr strany UKIP, která ostře vystupuje proti Evropské unii, tvrdí, že není možné udržet přistěhovalectví pod kontrolou, pokud bude země členem 28. Myslíme si, že je nezodpovědné mít otevřené dveře pro migraci ze zemí Evropské unie. Pokud máte přistěhovalectví na takové úrovni jako v současné době, není šance ani naděje na skutečnou integraci. Kancléř George Osborne v kampani pro setrvání v unii naopak zdůraznil, že odchodem by země zaplatila příliš vysokou cenu a vyzývá k otevřenosti vůči přistěhovalcům. Nápad kontrolovat imigraci, mimochodem, když víc než polovina lidí pochází ze zemí Evropské unie, poškodí naši ekonomiku a je to obrovská chyba. Podle posledních průzkumů se ale trend obrací. List The Guardian uvádí, že 52% dotázaných Britů si přeje Brexit. Průzkumy v Evropě ukazují pravý opak. Například Německo chce, aby Británie v 28 setrvala. Probylo podle veřejnoprávní televize ARD 8 z 10 Němců. Britové o své budoucnosti rozhodnou 23. června. Vyšetřování trestní odpovědnosti za sestřelení letadla na východě Ukrajiny před 2 lety podle expertů velmi pokročilo. Na konci léta zveřejní závěry. Uvedli, že odkryjí detaily o použité zbrani i přesné místo, odkud vystřelila. Po zničení stroje malajzijských aerolinií zemřelo 298 lidí. 2/3 z nich byli Nizozemci. Mezinárodní tým vyšetřovatelů své závěry přednese nejspíš před soudním tribunálem. V prvním čtvrtletí vzrostla česká ekonomika o 3%. Jedním z důvodů je vyšší spotřeba domácností. Dobré výsledky přinesl taky zahraniční obchod nebo zpracovatelský průmysl. V dalším čtvrtletí se má podle analytiků tempo zpomalit. I přesto má být celoroční růst zhruba 2,5%.
3% růst oproti loňsku je tak zhruba moje očekávání, protože loni ten růst byl 4,1%. Je celkem shoda na tom, že on byl trochu na práškách díky tomu dočerpávání evropských fondů zhruba o 1% bod. Guvernér České národní banky Miroslav Singer dnes během dne otevřených dveří představí dopady intervencí, tedy cíleného oslabování koruny. To trvá od listopadu 2013 kvůli obavě z deflace. Už včera Singer řekl, že kurzovní závazky loni přispěly k růstu ekonomiky o 0,3%. Režim má podle Národní banky skončit v polovině roku 2017. Zaměstnanci OKD dostanou platy za květen v řádném termínu. Podle mluvčího Ivo Čelechovského vezme firma peníze z vlastních zdrojů. Hotovost ale společnosti dochází. Stovkám věřitelů dluží 17 miliard korun a je v platební neschopnosti. Situaci, která nastane po útlumu těžby, opakovaně projednává vláda. Skutečně mohu potvrdit, že se vedení společnosti OKD podařilo zajistit dostatek finančních prostředků na vyplacení květnových výplat v řádném termínu. Naši zaměstnanci tak ve standardním červnovém termínu obdrží mzdu za uplynulý měsíc. A po půl osmé připojíme také sportovní informace. Dobré ráno. Ve věku 74 let zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob. Informovala o tom televize NBC News s odvoláním na mluvčího rodiny. 74-letý olympijský vítěz z Říma 1960 byl hospitalizován v nemocnici ve Phoenixu tento týden kvůli dýchacím potížím. Ali od 80. let bojoval také s Parkinsonovou chorobou. Trojnásobný profesionální mistr světa těžké váhy se zapsal do historie boxu originálním stylem, který díky jeho rychlosti a postřehu připomínal spíš tanec. Po zisku prvního titulu v roce 64 přešel na muslimskou víru a změnil si jméno z Cassius Clay na Muhammad Ali. Jeho popularita zůstala po ukončení kariéry nebývalá. V roce 96 zapaloval v Atlantě olympijský oheň a k 60. narozeninám dostal i svou hvězdu na chodník slávy v Los Angeles. Případu Martiny Sáblíkové, které hrozí, že se oproti předpokladům nepředstaví v cyklistické časovce na olympijských hrách v Riu, se ujal expert na sportovní právo Jan Šťovíček. Ten se bude snažit dokázat, že trojnásobná olympijská vítězka splnila nominační kritéria. Jan Šťovíček loni ve sporu s Mezinárodní cyklistickou unií úspěšně hájil silničního profesionála Romana Krojcigra. Případu Martiny Sáblíkové chce stavět na nejednoznačnosti kvalifikačních kritérií. My se samozřejmě budeme obracet písemně na UCI s tím, že jsme přesvědčeni o tom, že Martina splnila ta kvalifikační kritéria a že by měla už na základě toho výsledku na individuálním závodě v časovce na mistrovství světa na olympiádu jet. Martina Sáblíková i přes nejistotu olympijského startu nadále pokračuje v přípravě na kole a čeká na verdikt. To, co jsem v uvozovkách obětovala kolu, tak toho nikdy nebudu litovat, protože něco mi to dalo a já jsem hrozně ráda za ty zážitky, které jsem s tím kolem měla. Šanci na vyrovnání rekordu německé tenisové legendy Steffi Grafové bude mít dnes v Paříži světová tenisová jednička Serena Williamsová. Američanka od 15 hodin nastoupí na hlavním dvorci proti Španělce Muguruzové a může získat už 22. grandslamový titul v kariéře. Už jen jediné vítězství dělí Serenu Williamsovou od 22. grandslamového titulu ve dvouhře a vyrovnání rekordu Steffi Grafové. Americká obhájkyně trofeje z French Open měla v semifinále s kvalifikantkou z Nizozemska Kiki Bertensovou problémy, ale nakonec vyhrála 7-6 a 6-4. V sobotním finále, které uvidíte na ČT Sport, se utká se Španělkou Muguruzaovou. Ta jasně 6-2 a 6-4 přehrála Australanku Stouserovou. Českým volejbalistkám první ostrý zápas pod vedením nového trenéra Alexandra Weibla nevyšel a světovou Grand Prix zahájili porážkou 1-3 od Portorika. Úvodní set na turnaji druhé divize v Polsku sice Češky vyhráli 25-21, další tři sady ale ovládly soupeřky. S karibským soupeřem kapitulovali Češky v posledních 6 letech jen jedinkrát a na pozitivní bilanci chtěli před polskými fanoušky navázat. České reprezentantky vyhrály díky lepší koncovce v útoku první set 25-21. Ve druhé sadě ale kazili příjem a Puerto Rico vyrovnalo. Účastnice olympijských her v Riu udávaly rytmus přesnější hrou i zbylé dva sety a porazili na úvod turnaje Českou republiku 3-1.
Máme pro vás i předpověď počasí. Pěkné ráno. Aktuální teploty se pohybují většinou mezi 15 a 11 stupni Celsia. Nejtepleji je v okolí Ostravy. Teploty na západě Čech jsou naopak nižší. Na naší obloze převažuje jasno nebo skoro jasno, ale na mnoha místech, hlavně v jižních, středních a západních Čechách, se vyskytují mlhy. A dohlednost v nich může klesat i pod 100 metrů. Předpokládáme, že na severovýchodě ještě nějakou dobu vydrží obloha zatažená nízkou oblačností. Teploty v průběhu dnešního dne se dostanou na 22 až 26 stupňů Celsia, takže ojediněle opět zaznamenáme letní teploty. Vítr bude slabý, proměnlivý anebo severovýchodní a přechodně zesílit může pouze v bouřkách. Ty se budou vyskytovat hlavně v odpoledních hodinách. Předpokládáme, že bude postupně v průběhu dne polojasno až oblačno. Místy se začnou objevovat přehánky anebo bouřky s vyšší pravděpodobností na západě a jihozápadě, ale jinak platí, že se můžou objevit prakticky kdekoliv. Bouřky opět můžou být ojediněle opět i intenzivnější, doprovázené srážkovými úhrny kolem 30 mm anebo kroupami. Podobné počasí bude i zítra. Opět polojasná až oblačná obloha, hlavně v odpoledních hodinách místy s přehánkami anebo bouřkami. Bouřky budou hlavně na jihozápadě a jihu území České republiky a ojediněle můžou být i silnější. Vítr bude slabý až mírný, severovýchodní a v bouřkách přechodně zesílí. Minimální teploty budou mezi 14 a 10 stupni Celsia a nejvyšší denní opět mezi 22 a 26 stupni. Na začátku příštího týdne už bude výrazně méně mraků na obloze. Předpokládáme, že převažovat bude skoro jasno až polojasno a v pondělí i v úterý pouze na západě při přechodně zvětšené oblačnosti se může ojediněle objevit přehánka. Maximální teploty se budou pohybovat opět kolem 23 respektive 24 stupňů Celsia, ale rána budou chladnější. Teplota může ojediněle klesnout i pod 10 stupňů Celsia, hlavně v úterý. Ve středu bude přechodně víc mraků, podobně jako ve čtvrtek, ale pak bude oblačnosti znovu ubývat a převažovat bude na konci týdne skoro jasno až polojasno. Při přechodně zvětšené oblačnosti ojediněle přehánky nebo bouřky. Bouřky můžou být hlavně uprostřed týdne a potom v jeho samém závěru. Maximální teploty ale zůstanou většinou kolem 23 stupňů. O počasí je to všechno. Dobrý den. I ode mě příjemné sobotní ráno. Slavnostním gala večerem skončil ve Zlíně 56. ročník Mezinárodního festivalu filmů pro děti a mládež. Hlavní ceny Zlaté střevíčky získali zahraniční tvůrci a ocenění za přínos tvorby pro děti herečka Dagmar Havlová. Zlatý střevíček za nejlepší hraný film pro děti získal Náš svět, jeho korejský příběh dvou nejlepších školních kamarádek. Vítězným hraným filmem pro mládež se stal Ochránce, koprodukční francouzsko-švýcarsko-belgické drama zamilovaného páru, který čeká dítě v pouhých 15 letech. Třetí zlatý střevíček za nejlepší animovaný film patří australské hříčce Orchestr o drobných muzikantech, kteří hudebně doprovází život osamělého muže. Ocenění za přínos tvorbě pro děti neprovázelo žádné napětí ani překvapení. Předem bylo jasné, že ovací se dočká herečka Dagmar Havlová za víc než 100 rolí v pohádkách i seriálech. Už je skladly druhá nebo třetí generace. Já doufám, že se budou promítat dál a že dál i něco natočím. Tak děkuju, byla jsem tady moc ráda, mám radost. Děkuji. Nás letos navštívilo asi 125 tisíc diváků, z toho 41 tisíc bylo v kinech, takže jsme za to velmi vděční. Česká televize a Dčko zde byla silně zastoupena. Měli jsme zde filmy v soutěži mimo soutěž, měli jsme zde i novinku Dům České televize, který navštívila řada stovky, možná tisíce dětí. A máme zde i další novinku, a to je cena Dčka. Atmosféru festivalového gala večera zažijí díky záznamu taky televizní diváci. Neděli v podvečer na Dvojce. Luboš Dostál, Česká televize, Zlín. Chystáte se na zahraniční dovolenou nebo služební cestu? Které novinky letos čekají řidiče a co případné postihy? Na všechno odpoví Igor Sirota, mluvčí Ústředního automotoklubu České republiky. Dobré ráno. Přeji dobrý den. Asi nejpodstatnější novinka je v Itálii. Tam je zákaz kouření v autě, kde je dítě nebo těhotná žena. Jaké postihy hrozí řidiči, který tohle poruší? Je to od února, platí tento nový předpis a ty postihy jsou velmi vysoké. Je to rozděleno podle toho, jestli je to do 12 let nebo do 15 let. Ještě doplním, že se to netýká jenom kouření, když je v autě dítě, ale i těhotná žena. Hmm. A ten nejvyšší postih je 5 000 euro, což je vysoká pokuta.
taky fakt, že do Itálie nelze dovážet více paliva v kanistrech. Jaké jsou tam ty okolnosti, co je povoleno, co už není? Ano, je to zřejmě motivováno tím, že ty ceny v Itálii jsou bezmála až o 9 korun na 1 litru vyšší. To znamená, že je tam cítit ta snaha těch zahraničních motoristů si dovést nějaké palivo. Takže ten předpis je takový, že lze dovést pouze 10 litrů a to v homologovaném kanistru, který má to mezinárodní označení, pakliže to bude nad a bude tam i, dejme tomu, ten kanistr nebude bezpečnostní, to znamená, bude to takový ten plecháč, jak známe z našich garáží, tak tam hrozí téměř drakonická pokuta, to je 7748 euro, což je velmi vysoké. Je pravda, že v Itálii platí taky, řekněme, jakýsi noční příplatek nebo přirážka, že zkrátka policisté můžou dávat ty pokuty v noci vyšší? Přesně tak, je to zase snaha o to, aby ta přelidněná Itálie, taková živoucí, se přece jenom sklidnila v té noční době, takže od 22 hodin do 7 do rána mohou být pokuty policií vyměřeny až o 30% vyšší. V Rakousku u našeho souseda tam zase můžeme dostat pokutu za něco, co je tedy jasné, že se musí dodržovat, ale nejsme tady zvyklí, že bychom za to byli pokutováni a to je nedodržení bezpečné vzdálenosti. Tato okolnost je u nás stále, si myslíme, opomíjená, protože je obvyklé v těch okolních zemích, dokonce i ve Slovensku, kde na dálnicích je upozornění na tu bezpečnou vzdálenost jednoduchými pruhy na dálnici. Obvykle se uvádí, že se je to dvousekundová vzdálenost udržení od toho vozidla jedoucího před námi. V Německu a v Rakousku nově jsou právě jakoby už instalovány kamery na těch branách, na těch sloupech kolem dálnice a může se nám stát, že nás změří, zjistí, že není adekvátní ta bezpečná vzdálenost, nedodržujeme ji. No a potom zase můžeme dostat poměrně hodně vysoký postih, který se zase je v řádech tisíců eur. Až 2180 euro platí to. Ano, přesně tak. Chorvatsko, oblíbená destinace letní tedy Čechů. Co tam? Tam je to celkem beze změn? Je to tak zhruba to, co platilo i v minulých letech? Není tam zásadní změna, že by se něco kardinálního měnilo. Ani zatím nemáme informace o změně cen na mítnicích. To znamená, dá se očekávat, že to buď zůstane zcela stejné, nebo jenom to bude navýšeno případně o tu inflaci, ale zatím to nevypadá ani to. A takové to, na co nejsme zase zvyklí a za co nás kritizují chorvačtí například policisté, je záležitost únavy. Je toho, že opravdu vyjíždíme, dejme tomu v pátek, už v podvečer jsme unavení a tak dále. Celý ten stres kolem toho dovolenkového dění. A proto se stává, že čeští, ale samozřejmě nejenom čeští motoristé, způsobí havárii vinou únavy. Proto může policista nás svést z dálnice, to znamená, když začneme kličkovat, nebo se mu bude zdát, že neřídíme v plné kondici, odvést doktorovi a ten, jestliže potvrdí, že jsme opravdu v takovém stavu, že bychom mohli ohrozit sebe nebo ostatní, tak nám zadrží na 24 hodin řidičský průkaz. My nemůžeme pokračovat dál. Tudíž je rozumné už dopředu si tu cestu naplánovat a být velmi rozumní. Co třeba, když se vydáme naopak do Francie, je tam letos něco jinak? No, tam je těch novinek zase poměrně hodně. Ona Francie má trošičku, řekli bychom, dokonce problém s tím, co si počít například z motorkáři ve vztahu k jejich označení. V minulosti už byly zaváděny a potom znova rušeny bezpečnostní vesty, to znamená reflexní vesty, které by jakoby zdůraznily a zvýraznily toho motorkáře. Potom se uvažovalo o tom, nebo dokonce existoval předpis, který uváděl, že má mít na sobě reflexní
prvky určité. Teď se to přeneslo na přilbu, což si upřímně řečeno jako ne úplně docela dovedu představit v tom smyslu, že řada těch motorkářů považuje svoji přilbu za cosi jakoby symbol svůj a nechat si ji přelepit jakoby reflexními nálepkami si úplně nedovedu představit, že to akceptují. Nicméně se potýká s těmito problémy, řeší to. Ale myslím si, že v danou chvíli má úplně jiné starosti Francie a to je nedostatek paliva. Především nedostatek paliva, pomineme-li záplavy. To znamená, že motoristé, kteří se budou v příštím týdnu vydávat na mistrovství Evropy ve fotbale, tak dopředu varujeme v UAMK, aby opravdu jakoby natankovali před hranicemi, ať už pojedou z Německa, z Belgie, z jakéhokoliv jiného směru, ze Švýcarska, znamená natankovat a i vzít si sebou palivo do homologovaného kanistru. Tam sice takový předpis drakonický tam není, tedy ale... Tam nedostanou za to tu pokutu jako v Itálii. Neměli by dostat. Igor Sirota, mluvčí ústředního automotoklubu České republiky. Děkujeme za cenné rady a nashledanou. Děkuji a šťastnou cestu motoristům. Kašperk, Radyně, Karlův Hrádek. Objevte hrady, které nechal postavit Karel IV. Umělecká díla jako na Karlštejně na nich dnes už nenajdeme. Za to se podíváme pod ruce středověkým řemeslníkům. Náš Karel IV. Dnes na ČT24. Po oba víkendové dny zpřístupní region Slovácko 31 památkových domků, objektů lidového stavitelství a taky malých muzeí. A to bez předchozí rezervace. Otevřeny budou vždy od 9 hodin s komentovanými prohlídkami. Objekty pojí cyklotrasy, které jsou navržené tak, aby mohli zájemci navštívit víc míst najednou. Podrobnosti připojí Lenka Durďáková, Sdružení pro rozvoj cestovního ruchu regionu Slovácko. Dobrý den. Dobré ráno ze Slovácka. A co je tedy cílem celé této akce? Tak cíle tato akce má samozřejmě dva. Jednak je ta podpora tradiční lidové architektury a tradičního bydlení na Slovácku. A ta druhá samozřejmě je rozvoj čteného cestovního ruchu v malých obcích, který v jiném případě prakticky není možný. Do projektu se letos připojilo 6 nových objektů. Které to jsou? Připojilo se ano 6. Je to Blatnické muzeum Blatnici pod svatým Antonínkem, Bojkovické muzeum v Bojkovicích, Větrný mlýn v Jalubí, potom úplně nově otevřený Pipalův mlýn v Šumicích a nebo Muzeum v přírodě Rochus v Uherském Hradišti a samozřejmě Rolnický dům hospodářství číslo 57 ve Vlčnově, který sice samozřejmě už delší dobu funguje, ale zapojil se letos nově. Děkujeme na Slovácko, hezký den. Taky hezký den. To v Kutné Hoře tam začíná dnes Mezinárodní hudební festival za účasti českých i zahraničních sólových interpretů. Patří mezi nejvýznamnější festivaly komorní hudby u nás. Vše, co na festivalu zazní, vzniká přímo z místa. Koncerty se tvoří formou tvůrčí dílny a to je to, co odlišuje festival od těch ostatních. První koncert začíná v 21 hodin v kapli Božího těla a festival potrvá až do 12. června. V možném rodišti jednoho z nejproslulejších českých králů proběhnou dnes slavnosti krále Jiřího. Královský průvod, fiktivní rekonstrukce, bitvy, šermíři, hudba a tanec, to vše po celý den na Poděbradském náměstí. U příležitosti 90 let od založení Národní banky Československé otevře dnes své prostory Pražská centrální banka, tedy ČNB. Den otevřených dveří se tam koná po 6. a připraveny jsou 3 prohlídkové okruhy. Víc po telefonu sdělí Marek Zeman, ředitel odboru komunikace České národní banky. Marku, dobré ráno. Dobré ráno, Petro. Připraveny jsou 3 prohlídkové okruhy, kam návštěvníky zavedou a jaké zajímavosti nabídnou. Především musím říct, že tady v centrální bance už jsme na návštěvníky připraveni. Mohou si vybrat celé řady okruhů. Jednak se mohou vydat hned na začátku za zlatou cihlou, to znamená potěžkat si a porovnat s jinými materiály, jak je těžká. Má skutečně 12 kilo a je to 12 milionů korun její hodnota. Dále si mohou projít trasu, která je seznámí s tím, co vlastně centrální banka dělá, jednak je seznámí s tím, co je to finanční stabilita, jak funguje dohled nad finančním trhem, jak probíhá platební styk a podobně. A dále budou moci nahlédnout do guvernérovy pracovny a vyfotit se na místě, kde zasedá bankovní rada. Mimochodem na poslední den otevřených dveří před 3 lety přišlo na 6 000 návštěvníků. Kolik jich očekáváte letos, váš osobní tip? Já si skutečně netroufám odhadnout. Osciloval jsem mezi 0 a 10 tisíci, takže sám budu čekat, kolik to nakonec bude. Moc děkujeme a hezký den přejeme. Naschledanou. Naschledanou.
České republice se trvale nedostává IT specialistů. Budou u nás pracovat Finové či jiní cizinci? Jsou vysoké školy připraveny připravit více odborníků? Hlavní téma sobotního pořadu online. Lipensko je jedním velkým sportovištěm. Vodní sporty na největší vodní ploše v Česku. Přímé přenosy na velkoplošných obrazovkách, vítání olympioniků. To vše a spoustu dalšího nabídne olympijský tábor na Lipně. Podrobnosti Zuzana Fendrichová za Český olympijský výbor. Zuzano, dobré ráno. Hezké ráno všem. Proč zrovna Lipno? Je to asi to nejvhodnější, protože je tam spousta vodních sportů, je to velká plocha. Přesně tak, je to jeden z těch hlavních důvodů. My, pokud si ještě diváci pamatují nebo sportovní fanoušci, během zimních olympijských her v Soči byl olympijský park v Praze na Letné. Nicméně tohle to je prostor, který nám už vlastně nevyhovuje. My potřebujeme vodu. Je to léto, potřebujeme vodní plochu, abychom mohli vlastně sportovním fanouškům, rodinám, dětem, dospělým představit široké své pestrosti ty letní sporty, jak už olympijské, tak i neolympijské. Právě proto Lipenská přehrada je to České moře konec konců. A proto jsme se rozhodli i vlastně premiérově během letošního léta udělat program speciálně pro děti, speciálně dětské olympijské tábory, které vlastně budou mít tu náplň programovou nesmírně pestrou, ale všechno musí být a priori sportování. Proto to bude také na Lipně, bude to, jak už jste zmínila, i o tom vítání olympioniků, bude to o sportování, ale samozřejmě všichni víme, že letošní olympijské hry jsou v Brazílii, v Rio de Janeiro, a když se řekne Brazílie, tak je to o brazilském karnevalu, takže i to bude jeden z programů, který bude dětem v Olšině u Horní Plané, kde je vlastně místo těch olympijských táborů pro ně připraven, a jak říkají organizátoři už teď, nebo říkáme všem dětem, které jet. Tak pokud máte doma něco, co vám evokuje brazilský karneval a chcete si přivést třeba vlastní kostýmy, určitě jsme proto nakloněni. Rodiče tam mohou tedy už v tuto chvíli děti hlásit, jak se tam dostat, jak své dítě dostat na takový olympijský tábor? Kromě samozřejmě toho, že se podívají do svých kalendářů letních prázdnin a řeknou, aha, ještě nemáme pro našeho chlapečka nebo holčičku program na srpen, protože logicky je to během doby, kdy se pořádají olympijské hry v Brazílii, takže jsme zvolili dva turnusy. Jsou oba dva samozřejmě srpnové, jeden začíná od 6., druhý pak od 13., je to vždycky týdenní pobyt plný té sportovní zábavy. A jak se přihlásit, je to nesmírně jednoduché. Stačí se podívat na olympijské stránky, které, jak už sám název napovídá, jsou velmi prosté, www.olympijskeparky.cz, a tam je všechno, tam jsou přihlášky, programy dopodrobna popsáno, co bude dětem k dispozici, případně co si vzít sebou, jak se budou na tom Lipně bavit. A samozřejmě nebudou pouze jen a pouze sportovat, ale čeká je v té programové nabídce mnohem a mnohem víc zábavy, protože je tam třeba jeden den s vojenskými lesy a statky, kdy si pro ně vlastně připravili zástupci téhle organizace nesmírně pestrý program, ale jak se koukám na ty obrázky, tak samozřejmě děti nebudou ochuzeny ani o ta setkání s olympioniky, protože to je asi to nejvíc. Ano, teď nám tady právě probíhá mapa, takže co všechno chystáte, co tam děti zažijí, jaké sporty si například budou moci vyzkoušet. Ten výčet těch letních olympijských sportů je samozřejmě nesmírně pestrý. Je to 28 sportů přes atletiku, plavání, jachting, protože i ten je olympijským sportem, plážový volejbal, velmi atraktivní letní sport. Ale my jsme se neomezovali výhradně na ty olympijské disciplíny, ale nejsme slepí ani k těm neolympijským, protože samozřejmě v dnešní době je atraktivní spousta jiných disciplín, jako jsou třeba paddleboardy. Budeme tam mít i skluzavku, která bude mít 300 metrů, to znamená, bude vůbec nejdelší v České republice. Myslím si, že to bude i jeden velký tahák. Není to a priori ta sportovní záležitost, ale myslíme si, že to k té letní nejdelší jízdě tohoto léta vlastně patří, což je naše moto olympijského parku. Takže co se sportování týče, budeme využívat té cyklostezky, která má asi 108 kilometrů podél celé Lipenské přehrady. Takže budou rodinám k dispozici kola, koloběžky, brusle, samozřejmě běhat, protože i ta lokalita k tomu vybízí sama o sobě už mnoho let. Tam lidé takhle tráví aktivně svůj volný čas a my právě chceme říct zejména rodinám, zejména dětem a mladým, pojďte se bavit tím sportem, je to opravdu velká zábava a kdy jindy, než během olympijských her anebo těch olympijských táborů. Jaké je na tohle všechno vlastně vstupné, pokud tam někdo přijde?
Pokud se bavíme o olympijském parku jako takovém, tak vstup do olympijského parku, a to je skvělá zpráva pro všechny, je zdarma. Protože my chceme, aby doopravdy to sportování bylo přístupné všem. Co se týče těch olympijských dětských táborů, tak tam samozřejmě cena za ten týdenní turnus na jedno dítě je. Nicméně musíme říct, že doopravdy o ně bude exkluzivně postaráno i s tím bonusem, že tam budou mít právě brazilské karnevály a setkání s olympioniky a samozřejmě nesmírně bohatý sportovní program. Když se podívají, znovu opakuji, jak rodiče na stránky www.olympijskýpark.cz, tak tam, nebo olympijsképarky.cz, tak tam uvidí vlastně kompletně celý výčet, včetně cen. Takže skutečně děti se potkají s olympioniky. Je to tak, ať už jsou to ty současní, kteří třeba nepojedou do Brazílie, nebo jsou to třeba hvězdy minulých let, řekněme, ale opravdu ještě aktivní lidé. Například přijede otevřít takzvaný pump track, což je speciální cyklistická dráha, taková akrobatická speciální dráha Eva Samková, což je naše zlatá olympionička, nicméně ve snowboardingu, ale to kolo má taky ráda. Vavřinec Hradilek, který bohužel, teda my jsme trošku takové rozesmutnění, protože si myslíme, že v tom vodním slalomu bychom bývali, měli víc želízek v ohni než jenom Jiru Prskavce, ale všem samozřejmě budeme držet pěsti. Tak to bude další z olympioniků, který tam bude, ale samozřejmě naším cílem, aby se tam lidi bavili, bude zvát co největší pole různých sportovců, ať jsou to zimní olympionici, ať jsou to reprezentanti, kteří Českou republiku honosí a reprezentují v těch zimních, jakýkoliv jiných letních sportech, tak zkrátka chceme tam mít takový středobod toho sportovního světa, ale nejenom tam, protože musím zmínit, že olympijské parky budou ještě v dalších třech městech, nebude to jenom ta Lipenská přehrada a její okolí, ale bude to ještě Ostrava, Plzeň a Pardubice, takže i tam během olympiády v srpnu mohou lidé se přijít bavit sportem. Ještě stručně na závěr, co se tedy potom stane s tímto areálem, tak to vlastně je vytvořený? My tam nestavíme nějaká nová sportoviště. Naším cílem je vlastně velmi prostě zrevitalizovat ta stávající sportoviště tak, aby byla hezčí, kvalitnější, aby lidem do budoucna sloužila. Takže to bude takový ten olympijský odkaz, který tam po sobě chceme po srpnu 2016 zanechat. Slibuje Zuzana Fendrichová za Český olympijský výbor. Moc za to děkujeme. Hezký den. Hezký víkend. No a je přesně 8, čas na další zprávy. Dobré ráno. Dobré ráno, vítejte u zpráv. Hladina Seiny v Paříži přesáhla nad ránem výšku 6 metrů. Dostala se tak na nejvyšší úroveň za posledních 30 let. Pod vodou jsou nábřežní ulice, podniky i domy. Kvůli záplavám je uzavřená podzemní příměstská doprava. Voda vyhnala tisíce lidí z domovů. Silné deště rozvodnily i některé řeky v Německu. Povodně nepřežilo 11 lidí. V některých částech Bavorska už začali s odklízením následků. Tisíce lidí na jižním předměstí Paříže museli opustit své domovy. Desítka škol je uzavřená. Povodně v Paříži zasáhly především jih města. Lidé si navzájem pomáhali uniknout před velkou vodou. Nad ránem hladina Seiny přesáhla hranici 6 metrů. Spojili jsme se a dali dohromady lodě. S nimi jsme se pak snažili zachránit, co se dalo. Obyvatelé Paříže a okolí zůstávají nadále ve stavu pohotovosti. Uzavřená jsou muzea. Palác Louvre i muzeum Orsay stěhují stovky exponátů z dolních pater do bezpečnějších částí budov. Ráda bych vyzdvihla intenzivní mobilizaci personálu, který se obětoval, ale i dobrovolníků, kteří pomáhali s tím, aby se všechno stihlo včas. Ve střední Francii povodně udeřily nejsilněji. Města skončila pod vodou, lidé byli evakuováni na poslední chvíli pomocí člunů i vrtulníků. Armádní vozy tahaly cestující ze zaplavené dálnice. Ve střední Francii už přestává pršet a voda pomalu začíná klesat. Hladina Seiny by v Paříži měla opadávat až během víkendu. Několik lidí už kvůli povodním zemřelo v Německu. V bavorském městě Zimbach udeřil ničivý živel zřejmě nejsilněji. Místní teď začali s odklízením následků. Čistí ulice i domy od bahna, odklízejí trosky budov. Měla jsem vodu v garáži a ve sklepě, dosáhla téměř až ke stropu, ale musím říct, že mám vynikající sousedy. Lidé se ptají, jestli někdo nepotřebuje s něčím pomoct. Všichni si tu navzájem pomáhají. Záplavy se nevyhnuly ani Rumunsku. Tamní ministerstvo vnitra oznámilo, že na záchranných pracích se podílí 7 000 hasičů, policistů a dalších příslušníků bezpečnostních složek. Zaměstnanci OKD dostanou platy za květen v řádném termínu. Podle mluvčího Ivo Čelechovského vezme firma peníze z vlastních zdrojů.
Hotovost ale společnosti dochází. Stovkám věřitelů dluží 17 miliard korun a je v platební neschopnosti. Situaci, která nastane po útlumu těžby, opakovaně projednává vláda. Skutečně mohu potvrdit, že se vedení společnosti OKD podařilo zajistit dostatek finančních prostředků na vyplacení květnových výplat v řádném termínu. Naši zaměstnanci tak ve standardním červnovém termínu obdrží mzdu za uplynulý měsíc. Zhruba 140 kilometrů od Kréty se převrátila loď se 700 lidmi. Číslo potvrdila Mezinárodní organizace pro migraci. Řečtí námořníci zachránili asi 340 běženců a z vody vytáhli i 9 mrtvých. V Evropě mezitím roste tlak uprchlíků na maďarskou hranici. Běženci procházejí přes balkánské země v malých skupinách a pak se snaží legálně nebo i protizákonně vstoupit do schengenského prostoru. Stovky lidí v Srbsku čekají v táboře 3 kilometry před maďarskou hranicí, aby mohli v Maďarsku požádat o azyl. Denně se vyřídí jen 15 žádostí. Přednost mají rodiny s dětmi. Někteří se do Evropy snaží dostat už po několikáté. Řekli mi, že doma je to bezpečné, ať jdu zpátky. Po příletu jsem ale viděl, jak je to tam těžké, nemohl jsem zůstat. V provizorním uprchlickém táboře bez hygienického zázemí čekají Syřané, Afgánci, Iráčané i šestičlenná skupina Kubánců. Ti tvrdí, že je pro ně jednodušší dostat se do Evropy než do Spojených států. Hledáme svobodnou zemi a svobodu, potřebujeme svobodu a ta na Kubě není. V provizorním táboře jsou aktuálně zhruba 300 uprchlíků. Obyvatelé poslední srbské obce u hranic mají strach, že se bude znovu opakovat situace z loňského léta, kdy kolem jejich domů procházely tisíce hladových lidí denně. Bojí se proto hlavně o úrodu. Stát jim dal loni jen minimální kompenzace. Za loňský rok jsem měl ztrátu 3000 eur. Pokud by se to letos zopakovalo, příjem naší rodiny z podnikání je nula. A uprchlíci hledají další cesty, jak se do Evropy dostat. Novou šancí se pro ně stala Kréta. Na řecký ostrov se během posledních 3 dní snažili dostat lodě se stovkami běženců z Turecka. Máme několik stovek imigrantů za poslední 3 roky. Chápeme, že se plaví z Turecka, ne Afriky, ale nesedí na profil, který známe z Balkánu za posledních 12 měsíců, což jsou Afgánci, Syřané a Iráčané. Včera se zhruba 140 kilometrů od Kréty převrátila loď. Na palubě bylo podle odhadů Mezinárodní organizace pro migraci 700 lidí. Ve Středozemním moři začaly masivní záchranné akce. Řeckým námořníkům se podařilo stovky z nich zachránit. Po dalších se pátrá. O život přišlo nejméně 9 lidí. Vyšetřování trestní odpovědnosti za sestřelení letadla na východě Ukrajiny před 2 lety podle expertů velmi pokročilo. Na konci léta zveřejní závěry. Uvedli, že odkryjí detaily o použité zbrani i přesné místo, odkud vystřelila. Po zničení stroje malajzijských aerolinií zemřelo 298 lidí. 2/3 z nich byli Nizozemci. Mezinárodní tým vyšetřovatelů své závěry přednese nejspíš před soudním tribunálem. Poslanci schválili zákon o poskytování spotřebitelských úvěrů. Všichni poskytovatelé půjček tak získají licenci a bude na ně dohlížet Česká národní banka. Opatření má z trhu vyloučit ty společnosti, které lidem půjčují s cílem připravit je o majetek. Zákon navíc omezí výši sankcí za opožděné splácení dluhů. Dochází k zlepšení toho postavení vzhledem k tomu, že se rozšíří ta působnost toho zákona i na mikropůjčky, tak i na hypoteční úvěry. Zároveň zde se zákon už více věnuje tomu tématu sankcí. Intervence přispěly loni k růstu ekonomiky o 0,3%. Uvedl to guvernér České národní banky Miroslav Singer. V letošním roce podle něj sice jejich vliv slábne, přesto díky něm česká ekonomika roste. Aktuální čísla představí šéf centrální banky dnes na dnu otevřených dveří. Česká národní banka po 11 letech oslabila korunu. Euro tak skokově podražilo. Intervenci oznámila v 1 odpoledne. Více než 30 měsíců už trvají opatření České národní banky, která mají pomoct ekonomice. Řízené oslabování koruny zavedla bankovní rada v listopadu 2013, a to kvůli obavě z deflace. Budeme intervenovat v takovém objemu a tak dlouho, jak bude potřeba k dosažení hodnoty měnového kurzu, kterou jsme si stanovili, a tím i k plnění inflačního cíle v budoucnosti. Krok vyvolal rozporuplné reakce. Hlavně exportéři ho uvítali. Nakupujícím, kteří najednou museli připlácet víc za zboží, zájezdy nebo pohonné hmoty, se nelíbil. Nesouhlasil s ním ani prezident Miloš Zeman.
Nejednoznačně se k intervencím stavěli i ekonomové a ani s odstupem času se nemůžou shodnout na tom, jestli ekonomice uškodili nebo jí naopak pomohli. Intervence, která nastala, byla celkem klasická, tu známe po desetiletí v různých zemích na světě a měla ten pozitivní dvojitý efekt, že snížila pravděpodobnost deflace, již jak jsme se zmiňovali, se mnozí lidé bojí, a na druhé straně stimulovala ekonomiku. Je to těžké, si myslím, posoudit a vyhodnotit objektivně. Máte to jako, když budete léčit nějakého pacienta a zvolíte jeden z těch způsobů, pokud, řekl bych, ten stav se ho zlepší, tak nemáte jednoznačně, řekl bych, tím potvrzeno, že kdyby se zvolila jiná varianta, že by to lepší. Kdybych mohl volit, tak bych spíše k těm intervencím nesahal. S oslabováním koruny naopak souhlasil tehdejší premiér Jiří Rusnok a právě on by měl od července stát v čele České národní banky. S intervencemi chce zatím pokračovat. Jejich konec by podle něj měla centrální banka ohlásit s dostatečným předstihem. My se vždycky jsme se snažili, že se nám to vždycky dlouhodobě ukázalo jako správné, být maximálně předvídatelní a transparentní. Ono totiž potom většinou se to odrazí v budoucnu na nějaké kredibilitě vaší. Podle současných odhadů České národní banky by měly intervence skončit v průběhu příštího roku. Její nynější šéf je hodnotí pozitivně. Podle něj pomohly růstu české ekonomiky o 0,3%. V letošním roce sice podle Singera jejich vliv slábne, přesto se stále podílí na růstu ekonomiky. V Bavorech na Břeclavsku budou lidé hlasovat o výstavbě nového úseku dálnice D52, která má vést katastrálním územím obce. Místní tak reagují na návrh, který vypracoval Jihomoravský kraj. Podle něj má dálnice vést ve stopě stávající silnice první třídy. S návrhem ale nesouhlasí ekologové. Stavba má totiž zasáhnout chráněnou krajinou oblast Pálava. V 8 hodin a 9 minut přidáme také sportovní zprávy. Dobré ráno. Ve věku 74 let zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob. Informovala o tom televize NBC News s odvoláním na mluvčího rodiny. 74-letý olympijský vítěz z Říma 1960 byl hospitalizován v nemocnici ve Phoenixu tento týden kvůli dýchacím potížím. Dlouhých 32 let bojoval Muhammad Ali s Parkinsonovou chorobou. Ve včerejších večerních hodinách jí bohužel podlehl. Muž, kterého mnozí označují za nejlepšího boxera všech dob, si získal obdiv profesionálů i lajků svým originálním stylem. Měl rychlé pohyby a výjimečný postřeh a sám říkal, že když boxuje, létá jako motýl a bodá jako včela. Sportovní kariéru ukončil v roce 81, vyhrál během ní 61 zápasů a prohrál jen 5. Udivoval ale i mimo ring, jméno Muhammad Ali používal až od 60. let, kdy přijal islám. Odmítl nastoupit na vojnu, aby se vyhnul válce ve Vietnamu a za trestnost měl 3 roky bojovat. Získal ale například i nejvyšší americké civilní vyznamenání, prezidentskou medaili svobody. Sportovní svět od včerejška vstřebává také dopady jedné motocyklové tragédie. Havárii při tréninku na velkou cenu Katalánska totiž nepřežil 24-letý jezdec kategorie Moto 2 Luis Salom. Španělský motocyklový jezdec Luis Salom nepřežil havárii v tréninku kategorie Moto 2 před nedělní velkou cenou Katalánska. 24-letý závodník ztratil kontrolu nad svým strojem v jedné ze zatáček a podle záběrů vrazil do bezpečnostní bariéry. Dva lékařské vozy a dvě sanitky u nehody zasahovaly téměř okamžitě. Povolána byla i helikoptéra. Vicemistr světa z kategorie Moto 3 z roku 2012 ale podlehl zraněním po převozu do nemocnice. Na tenisovém French Open se včera rozhodovalo o finalistech ženské i mužské dvouhry. Po čtvrté v kariéře si o jediný titul, grandslamový, který mu chybí, zahraje Novak Djokovic. Srb vyřadil Rakušana Týma a ve finále narazí na druhého nasazeného Brita Andyho Murrayho. Novak Djokovic ze Srbska podal v semifinále French Open suverénní výkon. Rakušana Týma přehrál 6-2, 6-1 a 6-4 a postoupil v Paříži stejně jako v loni do finále. To se ale nezopakuje proti Švýcarovi Stanu Wawrinkovi. Ve druhém semifinále totiž obhájce titulu nestačil na přemožitele Radka Štěpánka Brita Andyho Murrayho a podlehl mu ve 4 setech. Česká fotbalová reprezentace sehraje poslední přípravný zápas před cestou na mistrovství Evropy zítra v Praze proti Jižní Koreji. Národní tým je v kompletním složení. Během volného dne se k týmu připojil také záložník Daniel Pudil.
Před nedělním posledním přípravným zápasem před mistrovstvím Evropy s Koreou je česká reprezentace kompletní. Během volného dne se už k týmu připojil taky obránce Daniel Pudil. Já jsem hrál finále ve Wembley, takže já jsem se soustředil až do 28. jenom na Sheffield a na to, aby jsme postoupili do Premier League, což se nám bohužel nepovedlo, takže to zklamání tam bylo určitě velký, ale vlastně za dva dny jsem nasedl do auta, zabalil jsem věci a vyrazil jsem směr nároďák. Českým volejbalistkám první ostrý zápas pod vedením nového trenéra Alexandra Weibla nevyšel a světovou Grand Prix zahájili porážkou 1-3 od Portorika. Utkání v Polsku sledovala reportérka Iva Gambová. S karibským soupeřem kapitulovali Češky v posledních 6 letech jen jedinkrát a na pozitivní bilanci chtěli před polskými fanoušky navázat. České reprezentantky vyhrály díky lepší koncovce v útoku první set 25-21. Ve druhé sadě ale kazili příjem a Porto Rico vyrovnalo. Účastnice olympijských her v Riu udávali rytmus přesnější hrou i zbylé dva sety a porazili na úvod turnaje Českou republiku 3-1. A jako obvykle i tentokrát máme pro vás po sportu předpověď počasí. Pěkné ráno. Na většině míst České republiky je stále jasná nebo skoro jasná obloha, ale třeba na webové kameře z Kocelovic je v dálce vidět mlha a nízká oblačnost, která se vyskytuje hlavně ve středních, jižních a západních Čechách. Na některých místech v mlze klesá dohlednost i pod 100 metrů. Mlhy se tedy vyskytují hlavně v jihozápadní polovině Čech, ve středních, jižních a západních Čechách, ale na severovýchodě se vyskytuje i nízká oblačnost, která se už ale na Ostravsku pomalu rozpouští. Předpokládáme tedy, že v dnešního dne bude většinou skoro jasno až polojasno v ranních hodinách, ale postupně se bude vytvářet kupovitá oblačnost. Přes den tedy bude polojasno až oblačno, na některých místech se budou vytvářet přehánky a nebo taky bouřky. Bouřky jsou nejpravděpodobnější na západě a jihozápadě Čech v průběhu dnešního dne a ojediněle oproti včerejšku můžou být i intenzivnější, doprovázené přívalovými srážkami kolem 30 mm a nebo kroupami. Maximální teploty dnes budou mezi 22 a 26 stupni Celsia, takže ojediněle opět zaznamenáme letní den. Teplota v 1000 metrech na horách bude kolem 17 stupňů. Vítr bude jenom slabý proměnlivý do 4 metrů za sekundu, ale v bouřce může přechodně zesílit. V bouřce, pokud se nevyskytnou úhrny kolem 30 mm, většinou čekáme do 8 mm srážek. To bude na většině území. Během zítřejšího dne bude podobné počasí jako během dneška. Většinou oblačno až polojasno, odpoledních hodinách místy přehánky anebo bouřky, opět s vyšší pravděpodobností na jihu a jihozápadě Čech a bouřky můžou být opět ojediněle i intenzivnější. Podobné budou i teploty, většinou kolem 24 stupňů Celsia. A takové budou i na počátku příštího týdne. To ale už bude mnohem méně oblačnosti, takže ranní teploty už budou nižší, většinou kolem 8, respektive 9 stupňů Celsia. Předpokládáme tedy, že budou klesat i pod 10 stupňů a na obloze bude skoro jasno až polojasno a v pondělí a v úterý se pouze na západě Čech při přechodně zvětšené oblačnosti může ojediněle objevit přehánka. Bouřka už ne. Ta se objeví až ve středu, ale pravděpodobně už nebude tak silná jako v průběhu tohoto týdne. Víc oblačnosti bude i ve čtvrtek, pak ale bude znovu převažovat většinou skoro jasno až polojasno, jenom při přechodně zvětšené oblačnosti ojediněle přehánky a maximální teploty zůstanou většinou na hodnotách kolem 23 stupňů. Rána kromě čtvrtečního budou chladnější. O počasí je to všechno. Dobrý den. Kašperk, Radyně, Karlův hrádek. Objevte hrady, které nechal postavit Karel IV. Umělecká díla jako na Karlštejně na nich dnes už nenajdeme. Za to se podíváme pod ruce středověkým řemeslníkům. Náš Karel IV. Dnes na ČT24. 8 hodin 16 minut a od nás ze studia 6 příjemné sobotní ráno. Už za chvíli pozvánka ke sledování objektivu. Těšit se můžete do Číny, konkrétně do jedné z tamních nejkrásnějších oblastí, provincie Yunnan. Právě tam najdete překrásné kaskádovité rýžové terasy. Víc nám o reportáži prozradí její autorka Barbora Šámalová, zpravodajka České televize v Číně, za pár minut hned po počasí. Podle nejnovějšího průzkumu Donald Trump dohání Hillary Clintonovou. Tam měla velmi těžké poslední dny, kdy čelila více skandálům. A zatímco u republikánů je rozhodnuto, Clintonová ještě svede tvrdý boj s bývalým vermonským senátorem Sandersem. Komentář Jakub Lepš, Amerikanista. Ebolou se v Africe od roku 2013 nakazilo 28,5 tisíce lidí. 11 300 onemocnění podlehlo. No a podle Světové zdravotnické organizace už v tuhle chvíli virus není mezinárodní hrozbou. A to i díky úsilí lékařů, kteří na místě testovali a léčili pacienti. Jeden z nich přijde i do vysílání, zavítal do Prahy a bude hostem Studia 6.
No a teď v následujících minutách se budeme bavit o počasí s Pavlem Borovičkou, meteorologem České televize, protože v posledních dnech, pokud se řekne počasí, a to napříč Evropou, tak to znamená hlavně bouřky, ale taky záplavy. Dobré ráno, Pavle. Pěkné ráno. Začneme tedy u nás. Bouří v tuto chvíli někde a bouřit bude přes den? Zatím se nikde bouřky nevyskytují, místo nich se zatím objevují mlhy. A na některých místech těch mlha klesá dohlednost i pod 100 metrů. Je to především ve středních, jižních a taky západních Čechách, ale v průběhu dnešního odpoledne si můžeme ukázat, že za chvíli se začnou vytvářet přehánky anebo taky bouřky. S vyšší pravděpodobností to bude na jihozápadě Čech. Teploty sice budou vysoké, většinou mezi 22 a 26 stupni Celsia, ale v bouřkách, právě hlavně na západě a jihozápadě Čech, může na některých místech napršet i kolem 30 mm srážek. Takže ty bouřky můžou být během dneška oproti včerejšku opět silnější a můžou se v nich vyskytnout i kroupy. Sice ta pravděpodobnost je nejvyšší, jak jsem říkal, na jihozápadě, ale stále platí, že bouřky se prakticky můžou objevit kdekoliv. Jak se to tedy bude vyvíjet v dalších dnech? Co neděle, co začátek nového týdne? Neděle už bude poměrně podobná sobotě, sice pravděpodobnost bouřek už bude o něco slabší. Předpokládáme, že opět bude jejich pravděpodobnost vyšší na západě a jihozápadě Čech a počítáme s tím, že stále se v nich můžou vyskytovat srážkové úhrny kolem 30 mm anebo kroupy, ale další dny, pondělí, úterý a vlastně i většina středy, tam už by se měly vyskytovat přehánky spíš jenom sporadicky, hlavně na západě při přechodně zvětšené oblačnosti a převažovat už by mělo skoro jasno až polojasno a jenom ve středu a ve čtvrtek a po případě taky v neděli bude oblačnosti trochu víc a pravděpodobnost přehánek bude zase o něco vyšší. Na to uklidnění počasí zřejmě čekají tedy hlavně v sousedním Bavorsku, ale taky ve Francii. Popiš nám tu situaci, jak se tam může tedy vyvíjet dál. Situace vlastně v celé Evropě není zatím vůbec klidná. Když se podíváme tady na webové stránky Meteo Alarmu, tak právě i pro dnešní den platí vlastně téměř pro většinu Evropy nějaká výstraha. Třeba konkrétně pro Francii je to právě výstraha před bouřkami. Před malou chvíli vydali francouzští meteorologové i pro severovýchod Francie další výstrahu. A ty barvy tedy znamenají co? Tam, kde je oranžová a žlutá barva, tak tam právě platí výstraha příslušné povětrnostní služby. Před malou chvílí platila ještě výstraha před bouřkami pro Německo, tedy ta žlutá barva. Žlutá barva znamená nižší stupeň výstrahy, naopak druhý nejvyšší je právě ta oranžová, která platí pro Francii. A jak vidíme, tak situace vlastně není klidná skoro nikde v Evropě, protože naopak na severu Evropy tam měli poměrně dlouhou dobu bezesrážkové počasí slunečné, takže třeba v Pobaltí platí vysoké nebezpečí požáru. Když se podíváme konkrétně na řeky ve Francii, tak uvidíme, že ta výstraha se netýká pouze střední Francie a okolí Paříže, ale vlastně ty výstražné informace jsou vydány pro jednak povodí Sény, prakticky celé povodí Sény, ale taky povodí Loáry. To znamená, že na některých místech, kde se vyskytují zámky na Loáře, tam může být zvýšená hladina. Opět vidíme, že se tam objevuje výstraha na tom druhém nejvyšším oranžovém stupni. A když se podíváme konkrétně třeba na okolí Paříže a jak se vyvíjí právě hladina Sény, tak je vidět, jak v předcházejících třech dnech poměrně prudce stoupala. V tuto chvíli už se jí vzestup zastavuje těsně pod hranicí vlastně povodně, která pocházela ze 14. ledna 1982, to je ta modrá přerušovaná čára. Tuto chvíli už by měla Sena tedy podle tohoto grafu kulminovat. Ostatně my se spojíme po desáté s naším tamním zpravodajem Petrem Zavadilem a budeme se ho tedy ptát, co se konkrétně teď v tuto chvíli ve Francii i v Paříži tedy děje. Ještě vysvětlit, co se tedy vlastně dělo meteorologicky ve střední Evropě a proč se to stalo? Je to z toho důvodu, že prakticky nad celou Evropou se v průběhu předcházejících dnů vyskytovala poměrně rozsáhlá brázda nízkého tlaku vzduchu a v takovém případě při takovémhle rozložení tlaku se hodně dobře daří bouřkám. Ty se vyskytují hlavně v odpoledních hodinách. Vlastně přes naše území v průběhu předcházející neděle postupovala studená fronta, na které se vyskytovaly bouřky a tyhle bouřky se potom přeměnily v trvalý déšť, který se dostal do východního proudění, přesunul se přes severní Německo a Nizozemsko zase zpátky na Francii a ten trvalý déšť právě způsobil záplavy v povodí Seiny a Loáry, které zaznamenáváme stále ještě v těchto chvílích. Pokud jde o Německo, tak tam se vyskytovaly především silné přehánky a bouřky a ty mají tu vlastnost, že v případě těchto silných přehánek a bouřek ta záplava má poměrně prudký nástup, ale netrvá dlouho. Takže v tuto chvíli, když se podíváme na povodňovou mapu Německa, tak stále převládají oranžové a světle zelené puntíky, které znamenají, že
hydrologicky je ta řeka stále na podprůměrném stavu. To znamená, teče tam víc míň vody než obvykle, naopak o trochu víc vody teče na Rýně a na jeho levostranném přítoku Mozele, která se do ní vlévá v Koblenci. Ostatně viděli jsme to i u nás ve městě Albrechticích na Krnovsku, kde napršelo za pouhé 3 hodiny téměř 150 mm srážek. Pavle, na závěr, kdy se tedy Evropě od bouřek a od záplav uleví? Nám se uleví vlastně už na počátku příštího týdne, kdyby mělo převažovat skoro jasno až polojasno, ale jinak stále ještě se budou poměrně časté bouřky vyskytovat na pomezí Německa a Francie. Prakticky uklidňovat by se to počasí mělo až v průběhu středy, kdyby ty bouřky už neměly být tak časté v této oblasti. Pavel Borovička, meteorolog České televize. Děkujeme za podrobnosti. Není za český den. Šumava, krásný a tajemný kout naší země, byl od nepaměti inspirací umělců. Patřili mezi ně i český spisovatel Karel Klostermann a rakouský Adalbert Stifter. Oba si šumavskou přírodu zamilovali a oba svou tvorbou pomáhali soužití Čechů a Němců v tomto drsném kraji. V 8 hodin 23 minut pravidelná pozvánka ke sledování objektivu. Těšit se tentokrát můžete třeba do Číny, konkrétně do jedné z tamních nejkrásnějších oblastí, provincie Yunnan. Právě tam najdete překrásné kaskádovité rýžové terasy. Víc nám už o reportáži prozradí její autorka Barbora Šámalová, zpravodajka České televize v Číně. Barboro, dobrý den. Dobré ráno. Kde tedy přesně leží tato kouzelná provincie? Jak daleko je to od Pekingu? Je to jihozápadní Čína a let z Pekingu do Kunmingu, což je hlavní město, trvá zhruba 3,5 hodiny a potom se musíte dál přesouvat buď místními linkami do dalších měst, pokud tam jsou letiště, nebo vlakem, případně autem. Jinak není tak rozvinutý jako východní Čína, takže na mnoho míst ještě nedorazila rychlá železnice, čili je třeba počítat, že to cestování trvá delší dobu. Přesně s tím nedorazila železnice. Oni Číňané tuto oblast prý považovali lidově řečeno dlouho za zapadákov. Kdy přišla ta změna a už tedy tento kout světa objevili skutečně i turisté naplno? Ona je to pořád odlehlá a méně vyspělá provincie, daleko méně rozvinutá než ten pobřežní pás na východě, kde se soustředí většina průmyslu, ale právě díky tomu je tak půvabná. A Čína, která dokáže všechno zobchodovat, si uvědomuje ten turistický potenciál. Je tam čistý vzduch, což je v Číně vzácnost. V noci dokonce vidíte hvězdy, o čem se v jiných částech země nemůže ani zdát. A je tam nádherná příroda. Zachovaly se tam komunity, které si drží tradiční ráz a díky tomu je ten turistický potenciál opravdu obří. Zatím tam ale jezdí mnohonásobně víc Číňanů než turisté ze západu. Ty sama pobýváš v Číně už dlouho. Je to silný zážitek i pro někoho, kdo tam takhle dlouho žije? A co tě tam nejvíc nadchlo? Byl to zážitek zcela určitě, protože my se v Číně pohybujeme převážně v tom vyspělém průmyslovém pobřežním pásmu na východě, hlavně ve velkých městech Peking, Šanghaj, Hangzhou, Shenzhen. A nemáme tolik příležitostí ani času navštívit tu rurální část Číny. A navíc nové aglomerace si jsou dost podobné. Obvykle to jsou masy výškových budov, průmyslová zařízení, továrny, takže pobýt v Yunnanu bylo víc než osvěžující. Diváci v reportáži taky uvidí, že se tam ta krajina rychle mění, že je to kraj hodně rozmanitý. Co místní obyvatelé? Prý tam, že je hodně národnostních menšin. Ano, to je pravda. Z 55 oficiálně uznaných národnostních menšin v Číně se jich polovina najde právě v Yunnanu a ta rozmanitost je opravdu obrovská. Severní část je silně ovlivněná Tibetem, když to na jihozápadě se zase odráží blízkost sousedních zemí Vietnamu, Barmy a Laosu, takže místy si ani nepřipadáte jako v Číně. Našel se tam prý i pozoruhodný archeologický nález. 2 miliony let staré úlomky zubů, nejstarší snad lidské ostatky. To jsou nejstarší ostatky lidské nalezené v Číně, které skutečně se našly v Yunnanu a svědčí o tom, že tato část planety byla osídlená už dávno v minulosti. Mm-hmm. Vidíme na záběrech jak rýžová políčka, vidíme tam i zvláštní skalnaté útvary. O co přesně jde? Co to je? To je kamenný les. Čínsky se mu říká šulin z vápencových skal, které jsou části jihočínského krasu. Je to mimochodem taky místo, které je na seznamu světového kulturního dědictví, stejně jako ty rýžové terasy, které si zmiňovala.
a je poměrně dobře dosažitelný, protože leží asi 100 kilometrů od letiště v Kunmingu, takže pro turisty to není žádná náročná zastávka. Hlavně ale, jak taky sami vidíme, diváci uvidí právě ta kaskádovitá rýžová pole, která jsou považována za přírodní div světa. Prý je to tedy neuvěřitelná podívaná, je to tak? Je to tak, ta rýžová políčka jsou opravdu nádherná a je na nich zajímavé, že ona jsou v každou roční dobu úplně jiná, mění barvu, ale v každém ročním období jsou úchvatná a ten pohled je neuvěřitelný, protože ona jsou rozložená v horách, takže vy je můžete pozorovat z vrcholku kopců, z výšky, kdy to často připomíná letecké záběry a ten pohled se dá těžko popsat. Podívejte se na objektiv a přesvědčíte se sami. Jaká je vůbec historie těch políček a kdo je obhospodařuje v dnešní době? Jak náročné to je? Ta políčka, tam existují už 2000 let, což je neuvěřitelné. Musí se obhospodařovat ručně, protože se na ně nedostane žádná technika. Pracují na nich lidé, kteří tam žijí v té oblasti, pěstují rýži pro vlastní potřebu. Není to žádná masová výroba. Jsou to chaniové, což je jedna z těch národnostních menšin, které v Jinanu žijí. A jací jsou chaniové? Když jste se tam objevili s kamerou, jak reagují? Vyprávěli vám své příběhy, jsou sdílní? Jsou vstřícní a přátelští, i když je třeba říct, že ta turistika je asi trochu kazí, protože jsem tam viděla nešvar, který obecně v Číně není úplně obvyklý, a to žebrání nebo obtěžování turistů, to, co je běžné třeba v sousední Barmě, že i malé děti si říkají o peníze, ale jinde v Číně se s tím zase tak často nesetkáte, ale ti lidé jsou opravdu milí a přátelští. Je nějaký třeba typický, řekněme, talisman z cest, který se z této části Číny vozí? Pokud jsem si všimla, tak velmi místní lidé velmi prodávali vyšívané dekorační předměty, potahy různé na postele, polštáře. Viděla jsem to i místní ženy vyšívat přímo na těch turistických místech, na těch terasách, kde je tedy vybudované obrovské už zázemí pro turisty, jako by se Čína chystala skutečně na desetitisícové davy návštěvníků na rýžové terasy, které tam zatím naštěstí nedorazily, protože přeci jenom je to poměrně odlehlé oblast, kam se nedá až tak snadno dopravit. Je to asi 7 hodin jízdy autem od Kunmingu, což je sice faktor, který komplikuje cestování, ale na druhou stranu díky tomu jsou ty terasy stále tak nedotčené a stále tak půvabné. Barbora Šámalová a zítřejší objektiv. Moc děkujeme, Barboro, hezký den. No a protože Francii dál sužují záplavy, podrobnosti se dozvíte právě teď ve zprávách od Romana Fojty. Dobré ráno. Dobré ráno. Hezký den, vítejte u zpráv. Francii dál sužují záplavy. Obyvatelé Paříže a jejího okolí zůstávají ve stavu pohotovosti kvůli zvýšené hladině řeky Seiny. Ta se ve francouzské metropoli stabilizovala na úrovni 609 cm. Voda zatopila v Paříži některé byty a sklepní prostory. Uzavřené zůstávají významné turistické atrakce, včetně muzeí Louvre a d'Orsay. Úřady přichystaly pro lidi nouzové ubytování v městských tělocvičnách. Voda začíná ustupovat, ale jen velmi pomalu. Telefonovala jsem s prefektem, který řekl, že hladina řek klesla o 90 cm. Naděje se tedy blíží a lidé jsou pozitivnější, protože vidíme posun. Ve Francii pokračuje stávka dopravců. Skoro polovina spojů včera nejezdila. K protestu by se měli v době od 11. do 14. června přidat i piloti letecké společnosti Air France. V červenci navíc hodlají stávkovat i stevardi a letušky. Francouzská vláda vyzvala už včera k ukončení stávky. Ministr dopravy Alain Vidal je řekl, že vláda splnila požadavky železničářských odborů, pokud jde o dobu odpočinku zaměstnanců, a že pomůže společnosti SNCF s dluhem ve výši 50 miliard eur. Česká ekonomika v prvním čtvrtletí vzrostla o 3%. To je méně než loni. Ve srovnání s rokem 2014, ale výsledek naznačuje dobré tempo. Na bilionovém příjmu HDP se podílel hlavně průmysl, který přinesl 340 miliard korun. Obchod pak necelých 200 miliard.
3% růst oproti loňsku je tak zhruba moje očekávání, protože loni ten růst byl 4,1. Je celkem shoda na tom, že on byl trochu na práškách díky tomu dočerpávání evropských fondů zhruba o 1% bod. Ekonomice prospěla i spotřeba domácností. V prvním čtvrtletí utratili 535 miliard korun. Příčinou růstu je taky nízká nezaměstnanost. V dubnu bylo nezaměstnaných 415 tisíc lidí. To je nejmíň za posledních 7 let. Už nejsou také takové výdaje na růst infrastruktury, čili vládní výdaje jsou nižší a i přesto, že roste trh s hypotečními úvěry, tak spousta těchto úvěrů zůstává na trhu už v existujících projektech. V Polsku bude demonstrovat opozice a půjde údajně o zatím největší protest proti politice vládní strany Právo a spravedlnost. Čeká se statisícová účast. Demonstrace se konají u příležitosti 27. výročí prvních svobodných voleb v roce 1989. Zúčastnit se jich mají i bývalí prezidenti Lech Valensa, Alexander Kvašněvský a Bronislav Komorovský. Krizový výbor Světové zdravotnické organizace bude řešit, jaká jsou rizika spojená s virem Zika pro srpnovou olympiádu v brazilském Rio de Janeiro. Minulý týden 150 zdravotních expertů vyzvalo v otevřeném dopise, aby organizace olympiádu odložila nebo přemístila. Hry by podle nich byly rizikem pro 500 000 turistů. Současná epidemie viru Zika trvá zhruba rok a nejvíc případů se objevilo právě v Brazílii. 19 dní zbývá ve Velké Británii do referenda o vystoupení z Evropské unie. Zastánci i odpůrci bojují o hlasy voličů. Podle posledního průzkumu listu Guardian se obrací trend a přibývají ti, kteří si přejí Brexit. Pro odchod je aktuálně 52% dotázaných. To vyvolává obavy taky v Irsku. Nejbližšího souseda Britů by se totiž jejich případné opuštění 28 mohlo dotknout nejvíc. Lidé by se neměli nechat zastrašit názory, že je Británie příliš malá a hloupá země na to, aby mohla existovat bez Evropské unie. Slova ministra spravedlnosti Michaela Gowa. Ten včera v televizní debatě obhajoval odchod země z 28. Myslím, že pravdou o Evropské unii je, že je stroj ničící práci. A každý, kdo pracuje ve zpracovatelském průmyslu, ví, že budeme mít více příležitostí, když opustíme Evropskou unii, protože budeme mít příležitost vytvořit nový obchod s jinými zeměmi, s Čínou, Indií a Amerikou. O den dřív britský premiér David Cameron v televizní debatě obhajuje setrvání v unii. Podle něj bude Británie silná jen pokud v 28. zůstane. Myslíte si, že by se Británii dařilo líp, kdyby odešla? Vzdáváme snad věci. Myslíte si, že když odejdeme z Evropské unie a opustíme jednotný trh, budeme na tom lépe? Absolutně ne. Debatu o Brexitu poznamenala taky migrační krize. Nigel Farage, lídr strany UKIP, která ostře vystupuje proti Evropské unii, tvrdí, že není možné udržet přistěhovalectví pod kontrolou, pokud bude země členem 28. Myslíme si, že je nezodpovědné mít otevřené dveře pro migraci ze zemí Evropské unie. Pokud máte přistěhovalectví na takové úrovni jako v současné době, není šance ani naděje na skutečnou integraci. Kancléř George Osborne v kampani pro setrvání v unii naopak zdůraznil, že odchodem by země zaplatila příliš vysokou cenu a vyzývá k otevřenosti vůči přistěhovalcům. Nápad kontrolovat imigraci, mimochodem, když víc než polovina lidí pochází ze zemí Evropské unie, poškodí naši ekonomiku a je to obrovská chyba. Podle posledních průzkumů se ale trend obrací. List Guardian uvádí, že 52% dotázaných Britů si přeje Brexit. Průzkumy v Evropě ukazují pravý opak. Například Německo chce, aby Británie v 28. setrvala. Probylo podle veřejnoprávní televize ARD 8 z 10 Němců. Britové o své budoucnosti rozhodnou 23. června. A zprávy pokračují sportem. Dobré ráno. Ve věku 74 let zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob, informovala o tom televize NBC News. Olympijský vítěz z Říma 1960 byl hospitalizován v nemocnici ve Phoenixu tento týden kvůli dýchacím potížím. Ali od 80. let bojoval s Parkinsonovou chorobou. Trojnásobný profesionální mistr světa těžké váhy se zapsal do historie boxu originálním stylem, který díky jeho rychlosti a postřehu připomínal spíš tanec.
Po zisku prvního titulu v roce 64 přešel na muslimskou víru a změnil si jméno z Cassius Clay na Muhammad Ali. Jeho popularita zůstala i po ukončení kariéry nebývalá. V roce 96 zapaloval v Atlantě olympijský oheň a k 60. narozeninám dostal i svou hvězdu na chodník slávy v Los Angeles. Případu Martiny Sáblíkové, které hrozí, že se oproti předpokladům nepředstaví v cyklistické časovce na olympijských hrách, se ujal expert na sportovní právo Jan Šťovíček. Ten se bude snažit dokázat, že trojnásobná olympijská vítězka splnila nominační kritéria. Jan Šťovíček loni ve sporu s Mezinárodní cyklistickou unií úspěšně hájil silničního profesionála Romana Kreutzigera. Případu Martiny Sáblíkové chce stavět na nejednoznačnosti kvalifikačních kritérií. My se samozřejmě budeme obracet písemně na UCI s tím, že jsme přesvědčeni o tom, že Martina splnila ta kvalifikační kritéria a že by měla už na základě toho výsledku na individuálním závodě v časovce na mistrovství světa na olympiádu jet. Martina Sáblíková i přes nejistotu olympijského startu nadále pokračuje v přípravě na kole a čeká na verdikt. To, co jsem v uvozovkách obětovala kolu, tak toho nikdy nebudu litovat, protože něco mi to dalo a já jsem hrozně ráda za ty zážitky, které jsem s tím kolem měla. Šanci na vyrovnání rekordu německé tenisové legendy Steffi Grafové bude dnes v Paříži mít světová jednička Serena Williamsová. Američanka od 15 hodin nastoupí na hlavním dvorci ve finále French Open proti Španělce Muguruzaové a může získat už 22. Grand Slamový titul v kariéře. Už jen jediné vítězství dělí Serenu Williamsovou od 22. Grand Slamového titulu ve dvouhře a vyrovnání rekordu Steffi Grafové. Americká obhájkyně trofeje z French Open měla v semifinále s kvalifikantkou z Nizozemska Kiki Bertensovou problémy, ale nakonec vyhrála 7-6 a 6-4. V sobotním finále, které uvidíte na ČT Sport, se utká se Španělkou Muguruzaovou. Ta jasně 6-2 a 6-4 přehrála Australanku Stousurovou. Netradičně ve Spojených státech odstartovala letošní Copa America, tedy fotbalový šampionát Jižní Ameriky, který se ale poprvé v historii koná mimo její území. Namísto obvyklých 12 se ho účastní 16 zemí. V zahajovacím utkání nestačil domácí výběr na Kolumbii, které v kalifornské Santa Kláře podlehl 0-2. Fotbalisté Chile ještě ani nestačili vstřebat loňské vítězství a Copa America je tu zas. Výjimečně vložené mistrovství celého amerického kontinentu oslavuje vůbec první turnaj, který se odehrál v roce 1916 v Argentině. O 100 let později v San Francisku začalo jeho 45. pokračování zápasem Spojených států a Kolumbie. Ve stoleté historii je to vůbec poprvé, co akci hostí země odjinud než z Jižní Ameriky. A to se přitom domácím Američanům vstup do turnaje příliš nepovedl. Prohráli 0-2. A po sportu máme pro vás i předpověď počasí. Dobré ráno. V České republice i v tuto chvíli na některých místech zůstávají mlhy. Převažuje ale jasná nebo skoro jasná obloha a týká se to i Slezska. A na Ostravsku už se rozpouští pomalu nízká oblačnost, která se tu vyskytovala v předcházejících hodinách. Mlhy se ale objevují hlavně ve středních, jižních a západních Čechách. Týká se to i Prahy a Plzně. A stále v nich klesá na některých místech i dohlednost pod 100 metrů. Teploty dnes v maximálních hodnotách dosáhnou 22 až 26 stupňů Celsia. Bude záležet na tom, kdy se rozpustí mlhy. Pokud se rozpustí včas, může hlavně v Polabí a na Jižní Moravě dosáhnout teplota až letních 25 nebo i 26 stupňů Celsia. V průběhu odpoledne se budou vytvářet místy přehánky anebo bouřky a bouřky jsou tentokrát pravděpodobnější na jihu a jihozápadě Čech. Ojediněle v nich ale oproti včerejšku může spadnout i kolem 30 mm a nebo se v nich můžou vyskytnout kroupy. Oproti pátku tedy budou sobotní bouřky silnější. Týká se to i neděle. V neděli bude podobné počasí jako v sobotu. Očekáváme oblačnou až polojasnou oblohu. Odpoledne se budou místy vyskytovat přehánky anebo bouřky s vyšší pravděpodobností opět na jihozápadě území České republiky a opět v nich ojediněle může spadnout i kolem 30 mm anebo se vyskytnout kroupy. Předpokládáme, že vítr bude zítra mírný severovýchodní do 6 metrů za sekundu, ale v bouřkách přechodně zesílí. V pondělí a v úterý bude mnohem méně mraků než v průběhu víkendu. Čekáme většinou skoro jasno až polojasno a pouze na západě se při přechodně zvětšené oblačnosti může ojediněle objevit přehánka. Maximální teploty ale zůstanou na 21 až 26 stupňů Celsia a v ranních hodinách budou teploty naopak díky ubývající oblačnosti nižší, většinou kolem 7 nebo 9 stupňů Celsia. Předpokládáme, že víc oblačnosti potom v příštím týdnu bude ve středu a ve čtvrtek. Opět od západu přibude mraku a předpokládáme, že se v místě vyskytnou přehánky, ojediněle i bouřky, s největší pravděpodobností nebudou tak silné jako v průběhu tohoto týdne. Maximální teploty i ve druhé polovině týdne zůstanou většinou na 22 až 24 stupních Celsia a předpokládáme, že po čtvrtku bude opět méně mraku, skoro jasno až polojasno bude převažovat.
zmrazovat a ojediněle při přechodně zvětšené oblačnosti se objeví přehánky, tedy spíš jenom výjimečně. O počasí je to vše. Dobrý den. Unikátní kostel Nejsvětější Trojice, bývalé sídlo taxislužby od Stárna nebo třeba luxusní prvorepublikový veřejný dům. To vše na prostoru jediného vnitrobloku v Podskalí. To a mnohem víc v sobotu na jedničce. Magazín z Metropole přichází v pravé poledne. Tento týden byl zveřejněn průzkum, podle kterého Donald Trump začal dohánět Hillary Clintonovou. Podle průzkumu televize NBC zveřejněném na webu Politico zaostává za bývalou ministryní zahraničí jen o 2% body. A podle webu Real Clear Politics je to dokonce o 0,5% bodu méně. Průzkum NBC navíc ukazuje, že pokud by demokratickou nominaci proti všem předpokladům získal Sanders, měl by proti Trumpovi větší šance než právě Hillary Clintonová. 74-letého politika by volilo 2,5% voličů, zatímco Trumpa jen 40. Jakub Lepš, amerikanista, přidá komentář. Dobré ráno přeji. Dobré ráno. O čem to svědčí, že se takto Donald Trump dotahuje na Hillary Clintonovou? Přitom pro demokraty původně kandidát snů, který, jak je to magnát, nedisciplinovaný, vlastně neřízená střela, tak aspoň podle těch předchozích komentářů ten vhodný kandidát, který je vlastně nevolitelný. Tak ono to má několik aspektů, je velmi zajímavé to sledovat. Jeden aspekt je ten, že Donald Trump víceméně je opravdu již republikánským kandidátem a navzdory těm všem emocím, tak ti republikánští voliči, kteří v nějaké podobě nechtějí demokratického kandidáta v Bílém domě, chtějí republikána, tak už se můžou zaměřit na Trumpa. Naopak v tom demokratickém kempu tam ještě existuje ač již velmi teoretická šance, ke které se upírají zastánci Bernieho Sandersa, že Bernie Sanders by mohl být tím kandidátem. A jsou průzkumy, které ukazují, že až 20% z nich říká, my volíme Trumpa. Prostě jenom proto, že v daný moment teď jsou naštváni na Hillary Clintonovou, která krade, nebo demokratická strana za pomocí těch pravidel, kde jsou ti různí superdelegáti, krade Berniemu Sandersovi nárok na vítězství. To samé bylo v roce 2008, kdy zklamaní voliči a voličky Hillary Clintonové to brali, že Barack Obama jim krade vítězství a říkali, ne, my nebudeme volit Baracka Obamu. V listopadu bylo všechno jinak. Jak se potom ta kampaň rozjede a tam z pohledu demokratů zlý republikán, tak oni zapomenou na ty vnitrostranické půdky a drtivá většina z nich by potom měla volit opravdu toho demokrata. Zatímco tady u republikánů je jasno, tak demokraté svedou, vypadá to ještě velký souboj a bývalý vermonský senátor nehodlá je vidět složit zbraně, Bernie Sanders toho bude velmi využívat. On mimochodem přitahuje hlavně mladé voliče, dá se to takto zjednodušit? Ano, on přitahuje mladé voliče, radikálnějc naladěné voliče, kteří jsou víc vyhraněni v rámci té demokratické strany a jejich voličů vůči tomu systému, tak jako Donald Trump přitahuje protisystémové voliče napravo. Problém ještě těch průzkumů, tam bylo citováno, jak jakoby Bernie Sanders je lepší kandidát proti Trumpovi než Hillary Clintonová. To je pravda, že v těch průzkumech vychází, ale jedno to vysvětlení je, že všichni berou, v zásadě můžeme mluvit o Hillary Clintonové jako o vítězce, taky všichni berou. A proto ona je daleko více zkoumána, jakožto ten kandidát, který opravdu s Donaldem Trumpem bude bojovat. Bernie Sanders víceméně takto zkoumán není. Je úplně odlišná úroveň toho zkoumání, jak se média a zejména ten protější kemp. Kdyby se Donald Trump vymezoval proti Berniemu Sandersovi, tak by začal vytahovat informace, které tam někde jsou, možná dokonce v tom mediálním prostoru ani nejsou. A najednou by ten Bernie Sanders byl určitě méně populární. Takže to je jedno vysvětlení, ale v daný moment opravdu musíme počítat s tím, že tak, jak je ten systém nastaven, pokud se nestane něco úplně zásadní, tak Hillary Clintonová bude korunována demokratickou kandidátkou na prezidenta. I přesto, že měla teď, řekněme, docela těžké dny, že vypluly na povrch přinejmenším dva takové závažnější, řekněme, skandály. No těch skandálů kolem ní, ono se to probírá pořád kolem dokola, teď zase má skandály Donald Trump se svojí pseudouniverzitou a tak dále. U ní je ta výhoda, že ty skandály víceméně nějakou dobu už tam jsou, protože přece jenom ona už jednou kandidovala. Ona byla ministryní zahraničních věcí. Když se budeme bavit o Libii, o Bengází, to je věc, která se řeší dlouho. Může to samozřejmě uškodit. Nicméně matematicky Bernie Sanders pro Hillary Clintonovou je problém, v zásadě pro demokratickou stranu je problém těch hlasů z demokratické strany, že on by měl již odstoupit, protože škodí té kandidáce je mnoho.
Můžeme debatovat akademicky do nekonečna, jestli by byl on přece jenom tím lepším kandidátem, ale ta pravidla jsou nějak nastavena v těch zbývajících státech, tak jako jinde v demokratické straně ty hlasy se budou rozdělovat proporčně, čili není možné, aby Bernie Sanders nějaký stát vzal celý, čili Hillary Clintonová se za pomocí těch superdelegátů, těch různých stranických nevolených delegátů s němu přehoupne příští týden přes ten potřebný počet, ale Bernie Sanders to nechce akceptovat, protože on je opravdu, on je tam jakoby kousek za ní, ale prostě taková realita. Myslíte příští týden tedy v úterý v Kalifornii, protože tam se tady, řekněme, svede docela zásadní bitva a nutno taky dodat, že právě Bernie Sanders tam má poměrně velkou voličskou základnu. No, ty grafy se vyvíjejí pro Hillary Clintonovou nehezky. Ona by opravdu hodně potřebovala, aby Bernie Sanders řekl něco o tom. Měl jsem krásnou kampaň, děkuji za všechnu tu podporu, nicméně teď musíme bojovat s Donaldem Trumpem. Když se podíváte na ty grafy, tak Hillary Clintonová krásně vedla v Kalifornii a najednou to začíná, ta křivka její popularity se nebezpečně přibližovat Berniemu Sandersovi. A to, co jste zmiňovala, opravdu mladí voliči, v rámci těch mladších voličů po 40 let i hispánští voliči, tradiční skupina v těchto primárkách, která volí Hillary Clintonovou, a ona s tím má problém. Ona by opravdu potřebovala tak, jak ona se snaží zaměřit se čistě na Donalda Trumpa a tady pořád zezadu i takhle za lítko, že to tak řeknu přeneseně, chňapá Bernie Sanders, který tu matematickou šanci nemá, ale on prostě odmítá zatím odstoupit. Jakub Lepš, Amerikanista. Děkujeme moc za komentář. Hezký den přeji. Děkuju, nashledanou. V České republice se trvale nedostává IT specialistů. Budou u nás pracovat Finové či jiní cizinci? Jsou vysoké školy připraveny připravit více odborníků? Hlavní téma sobotního pořadu online. A 12 minut před 9 hodinou jsem tady s dalšími pozvánkami, kam se můžete vydat o víkendu. Tak třeba na pražském Žižkově probíhá letos 5. ročník žižkovského pivobraní. Na návštěvníky čeká víc než 100 druhů chmelového nápoje od renomovaných českých výrobců piva. Víc informací Vladislava Hujová, starostka městské části Praha 3. Dobrý den. Dobrý den přeji. Kolik mini pivovarů se tedy letos účastní a jaké druhy piva nabídnou? Tak letos se účastní 31 malých pivovarů a bude v nabídce téměř 100 druhů piva, kde návštěvníci mohou ochutnat jak ležáky, výčepní i kvasnicová piva, ale i zajímavosti, jako jsou bylinná piva nebo pšeničná piva. Pivobraní ale není jenom o pivu. Řekněte alespoň jeden tip z toho bohatého doprovodného programu. Přesně tak. Je to akce, kterou organizuje radnice Praha 3 pro celou rodinu. Bude spousta zajímavých atrakcí pro děti připravená. Je zde připraveny i soutěže degustační, ale i bohatý kulturní program, který dnes ve 20 hodin završí kapela Jablkoň. Program dnes v sobotu začíná ve 12 hodin a dostane se k nám buď to z metra Flora, anebo přímo tramvají na Olšovské náměstí. Děkujeme za pozvání, hezký den. Naschledanou. Řecká kultura, řecké tradice i speciality, to vše dnes na hradě ve Veří. Akci pořádají instituce a organizace, které se nejen v Brně, ale celé České republice zabývají právě touto zemí a její kulturou. Cílem je zprostředkovat kulturní tradice i historické vazby Moravy. Po celý den bude mimo jiné možnost zakoupit si tamní speciality, shlédnout inovovanou výstavu nebo vyzkoušet si krojovaná vystoupení za doprovodu zkušených lektorů. The Color Run, to je barevný závod, který oslavuje zdraví, pohodu, individualitu a radost s ostatními. Dlouhý je 5 kilometrů a čas se neměří. Tisíce účastníků jsou na každém kilometru od hlavy až k patě zasypávány různými přírodními barvami. Startuje se ve 14 hodin a v cíli získá každý závodník medaili. A v Plzni dnes začíná první ročník festivalu Celiaky Fest. Ten nabídne nejen množství stánků právě s bezlepkovými lahůdkami, ale taky pestrý doprovodný program. Cílem akce je představit dobroty všeho druhu a možnost získání inspirace na nové recepty. Taky užít si den plný zábavy. Po telefonu zdravím Miroslava Pancíře, organizátora akce z portálu Informuj.cz. Dobrý den. Dobrý den. Na festival prý dorazily dnes restaurace, pekárny, ale i ojedinělý zážitek nabídne třeba neviditelná výstava. Tak co tedy je v plánu? Ano, je to tak. Máme tady skoro 30 stánkařů, kteří teď právě najíždějí. Máme s tím trochu problém, ale určitě se vejdeme. A to stánkaři, kteří přivezou francouzskou, mexickou kuchyni, burgery, masový, vegetariánský, hummus, polívky,
nebo sladký. No, má jedno společný dohodku. Moc děkujeme za pozvání, hezký den a naslyšenou. Naschledanou. Ebolou se v Africe od roku 2013 nakazilo 28,5 tisíce lidí. 11 300 onemocnění podlehlo. Podle Světové zdravotnické organizace už v tuhle chvíli virus není mezinárodní hrozbou. A to i díky úsilí lékařů, kteří na místě testovali a léčili pacienti. Jedním z nich byl i Jonathan Ashcroft, který to je britský lékař, který tady v Africe ebolu léčil. No a spolu s ním tady vítám primáře kliniky infekčních nemocí první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a taky ústřední vojenské nemocnice Petra Smejkala. Pánové, vám oběma dobré ráno. Dobrý den. Hello. Dobrý den. Může ebola udeřit v budoucnu nebo řekněme v nejbližší době znovu? Question for me. Tak třeba prosím. I think it definitely can. Myslím si, že to je určitě možné, především pokud tedy se podíváme na Afriku, protože v Africe si pomalu začínáme uvědomovat to, že je potřeba neustále být ve střehu, především v kontextu nedávných epidemií. Především Guinea a Liberie jsou nyní již čisté, není tam další výskyt nemoci. Ale je důležité nezapomínat na to, že ebola se přenáší také pohlavním stykem a pacienti mohou přenášet tuto nemoc i několik měsíců poté, co jsou již prohlášení za bezinfekční. Z tohoto důvodu to tedy je stále rizikem a je potřeba neustále být ve střehu. Právě v ohledu s tím, co říkáte, je pravda, že vlastně i třeba ve spermatu nakaženého muže se tento virus objevuje až 9 měsíců, což je tady daleko déle, než původně vědci předpokládali. Já jsem slyšel 6 měsíců, ale ano, dlouhou dobu přetrvává ve spermatu a je možné nakazit pacienta sexuálním nebo nakazit někoho sexuálním stykem i po tom, co je ten člověk vyléčen. Kromě tohoto způsobu, v čem je tedy momentálně, řekl byste, největší riziko? Největší riziko, víte, já si myslím, že v těch dodržování základních bazálních hygienických předpisů. Tam došlo k té epidemii především proto, že ty rituály, jak to omývání mrtvých při pohřbech, to byl ten způsob, jakým se rozšířila ta nemoc, ten virus eboli není z těch nejnakažlivějších, jaké známe. On se přenáší kontaktem, čili musíte být opravdu v kontaktu s tím nemocným, nebo tam došlo k pití tělesných tekutin a tak dále. Čili ty základní, nebo to vědomí, jakým způsobem se ten virus přenáší a ta edukace toho místního obyvatelstva je vlastně jeden ze základních podmínek na to, aby se ten virus nešířil. On tam vždycky bude, on tam je v lesích endemicky přítomen. Kde jste přímo působil vy? So my role was as a team leader, primarily at an Ebola treatment center. Vedl jsem tým, který se zabýval diagnostikou eboly. Pracovali jsme tedy se stěry, se vzorky krve a celkově s tělními tekutinami. Měli jsme tedy zjišťovat, zda lidé virus mají či ne a zda je v tomto místě riziko infekce. Byl jsem na tomto místě právě proto, že jsem měl znalosti, abych zde mohl přispět v této práci. Byl jsem dobrovolníkem. Potom všem, co říkáte, vlastně, co jste měl na starosti, jak se sám lékař brání, jaké jsou možnosti, aby nedostal taky ebolu? Musíte být neuvěřitelně opatrný, pracovat pomalu, protože pracujete s těmi nejnebezpečnějšími viry na celém světě. Zároveň ale pracujete v podmínkách, které k takovémuto kontextu nejsou adekvátní, takže je potřeba opravdu pracovat opatrně, protože podmínky jsou nesmírně složité. Nemáte vybavení, které byste normálně měli, máte menší laboratoř a je tady potřeba mít správný tým, dobré pracovníky, na které se můžete spolehnout a náš tým byl opravdu silný, byli zde odborníci z celého světa. Mluvilo se taky hodně o tom, že vlastně ty příznaky jsou hodně podobné třeba malárii. Je ta včasná diagnostika, je to prostě včasné u té eboli, je to hned, kdy lékaři vědí, že jde o ebolu? No, musíte mít samozřejmě dobrý tým laboratorních pracovníků a diagnostiků, jako je Jonathan, abyste to věděla dřív, jinak přesně tak. Až do týdne vy v podstatě nevíte, o jakou nemoc se jedná. Malárie je v této oblasti se vyskytuje endemicky, takže jiná virová onemocnění, takže ta diagnostika je jednou ze základních věcí a ta včasná izolace těch pacientů. Mm-hmm. Jak právě tohle komplikuje situaci přímo na místě? How does what complicate the fieldwork?
Je to nesmírně obtížné, protože symptomy malárie se opravdu velmi podobají ebole a je také zde riziko poplést tuto nemoci s chřipkou, protože jsou zde svalové bolesti a je zde tedy opravdu potřeba rozeznat ebolu, je potřeba mít dobrou diagnostiku a rozeznat virus, co nejdříve to je možné. Zároveň také děláme testy na malárii, jak bylo řečeno, tyto nemoci si podobají. Mimochodem, když jsem uváděla na začátku ty statistiky, kolik lidí jí mělo, kolik na ní umřelo, jak úspěšně umíme vlastně v roce 2016 léčit ebolu, jak se tohle třeba vyvíjí, dopředu posunuje? No, žádnou vakcínu nemáme. Ta léčba je v podstatě, jak my říkáme, symptomatická. To znamená, že vy ty pacienti léčíte hydratací, doplňováním základních minerálů, které oni ztrácí tím průjmem a tím ztrátem tělesných tekutin. A doufáte, na začátku té epidemie ta mortalita nebo ta smrtnost té eboli byla asi 70%, na konci byla 30 až 40%, takže třetina pacientů určitě na tu nemoc zemře. A je otázkou dobré péče, jestli se vyléčí nebo ne. Žádný kauzální lék, nebo žádný lék, kterým byste tu nemoc vyléčili, když byly testovány, v současnosti není a vakcína taky není. Takže... Mimochodem, čím se tak zásadně snížila ona mortalita z těch 70 na 30%? Dostupností běžných prostě hydratačních léků, dobrou péčí, monitoringem, testováním krve na základní věci, které dovede každá nemocnice a hlavně dostatkem lékařů, protože tam ty země neměly ani dostatek lékařů, aby vůbec k těm pacientům mohli a poskytli jim tu základní péči. Čili jenom tímhle způsobem. Bylo vás tam v tu chvíli dost? Zvládali jste ten nápor? Bylo nás tam dost, protože já, když jsem přijel do Afriky, tak už byla epidemie vyhlášena několik měsíců. Díky tomuto jsme měli dobrou infrastrukturu, se kterou týmy na začátku bojovaly. Lékařské systémy ve všech zemích zkrátka skolabovaly, protože počet nakažených byl obrovský a počet doktorů a zdravotního personálu byl nízký. A zároveň také chyběly ochranné pomůcky a další vybavení. Poté, co byla vyhlášená mezinárodní krizová situace, přicházela zde humanitární pomoc ze všech států, včetně České republiky a dalších zemí. Rina Sitter, jedna z pracovníků pro Lékaře bez hranic, vypověděla, že pro ní na této misi, které se taky účastnila, bylo asi nejhorší vidět malé děti, které často vyprávěly právě příběhy rodin, kdy oni jediné vlastně tu nemoc přežili. Co bylo psychicky nejnáročnější pro vás osobně? Bylo to opravdu velmi složité a obtížné, protože každý člověk, který zemřel, musel následně být testován, zda měl ebolu anebo malárii, takže jsme museli sesbírat velké množství vzorků a velká část z nich se týkala dětí, které byly mladší než 5 let a většina z nich měla také jiné nemoci, které v západní Evropě dokážeme léčit. V Sierra Leone člověk nemůže jít k lékaři, pokud nemá dostatek finanční prostředků. To bylo pro mě opravdu těžké. Pánové, moc děkujeme za váš čas a za to, že jste přišli a děkujeme za to, co děláte. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. A protože je přesně 9 hodin, tak je čas na další zprávy. Dobrý den. Dobré ráno u zpráv Studia 6. Hladina Seiny v Paříži se stabilizovala na úrovni 609 cm. Dostala se tak nejvýše za posledních 30 let. Pod vodou jsou nábřežní ulice, podniky i domy. Kvůli záplavám je uzavřená podzemní příměstská doprava a voda vyhnala tisíce lidí z domovů. Silné deště rozvodnily i některé řeky v Německu a povodně tam nepřežilo 11 lidí. V některých částech Bavorska už začaly s odklízením následků. Tisíce lidí na jižním předměstí Paříže museli opustit své domovy. Desítka škol je uzavřená. Povodně v Paříži zasáhly především jih města. Lidé si navzájem pomáhali uniknout před velkou vodou. Nad ránem hladina Seiny přesáhla hranici 6 metrů. Spojili jsme se a dali dohromady lodě. S nimi jsme se pak snažili zachránit, co se dalo. Obyvatelé Paříže a okolí zůstávají nadále ve stavu pohotovosti. Uzavřená jsou muzea. Palác Louvre i muzeum Orsay stěhují stovky exponátů z dolních pater do bezpečnějších částí budov. Ráda bych vyzdvihla intenzivní mobilizaci personálu, který se obětoval, ale i dobrovolníků, kteří pomáhali s tím, aby se všechno stihlo včas.
Ve střední Francii povodně udeřily nejsilněji. Města skončila pod vodou, lidé byli evakuováni na poslední chvíli pomocí člunů i vrtulníků. Armádní vozy tahaly cestující ze zaplavené dálnice. Ve střední Francii už přestává pršet a voda pomalu začíná klesat. Hladina Seiny by v Paříži měla opadávat až během víkendu. Několik lidí už kvůli povodním zemřelo v Německu. V bavorském městě Zimbach udeřil ničivý živel zřejmě nejsilněji. Místní teď začali s odklízením následků. Čistí ulice i domy od bahna, odklízejí trosky budov. Měla jsem vodu v garáži a ve sklepě, dosáhla téměř až ke stropu, ale musím říct, že mám vynikající sousedy. Lidé se ptají, jestli někdo nepotřebuje s něčím pomoct. Všichni si tu navzájem pomáhají. Záplavy se nevyhnuly ani Rumunsku. Tamní ministerstvo vnitra oznámilo, že na záchranných pracích se podílí 7 000 hasičů, policistů a dalších příslušníků bezpečnostních složek. Kvůli šibenicím, které na loňskou demonstraci proti migraci přinesli někteří protestující, podal ministr vnitra žalobu na Prahu 1. Informuje o tom deník Právo. Chovancovi se nelíbí, že městská část případ opakovaně odložila s tím, že nešlo o přestupek. Podle něj je ale takové vyjádření svobody projevu protiprávní a vede k radikalizaci společnosti. Česká ekonomika v prvním čtvrtletí vzrostla o 3%. To je méně než loni. Ve srovnání s rokem 2014, ale výsledek naznačuje dobré tempo. Na bilionovém příjmu HDP se podílel hlavně průmysl, který přinesl 340 miliard korun. Obchod pak necelých 200 miliard. 3% růst oproti loňsku je tak zhruba moje očekávání, protože loni ten růst byl 4,1%. Je celkem shoda na tom, že on byl trochu na práškách díky tomu dočerpávání evropských fondů zhruba o 1% bod. Ekonomice prospěla i spotřeba domácností. V prvním čtvrtletí utratili 535 miliard korun. Příčinou růstu je taky nízká nezaměstnanost. V dubnu bylo nezaměstnaných 415 tisíc lidí. To je nejmíň za posledních 7 let. Už nejsou také takové výdaje na růst infrastruktury, čili vládní výdaje jsou nižší a i přesto, že roste trh s hypotečními úvěry, tak spousta těchto úvěrů zůstává na trhu už v existujících projektech. Česká národní banka pořádá Den otevřených dveří při příležitosti 90 let od založení Národní banky Československé. Zájemci si můžou prohlédnout prostory Pražské centrály. Naposledy měli takovou možnost před 3 lety. Na místě je i kolega Antonín Šimůnek. Antoníne, dobré ráno. Co všechno můžou zájemci vidět? Dobré ráno. Dveře České národní banky se otevřely přesně v 9 hodin. Fronta se dala do pohybu, fronta lidí, kteří tady čekají na možnost vidět řadu věcí uvnitř budovy. Je jich tady zhruba přes 200. Ti lidé budou moci vevnitř například vidět pracovnu guvernéra, budou moci navštívit zasedací místnost, kde zasedá bankovní rada, která utváří českou měnovou politiku. No a taky budou mít možnost, která je pro řadu lidí jedinečná, potěškat si zlatou cihlu. Dále taky si můžou poslechnout projevy jednotlivých členů bankovní rady. Promluví k nim i Miroslav Singer, guvernér České národní banky, kterému v tomto měsíci končí mandát, nahradí ho Jiří Rusnok. Zhruba 140 kilometrů od Kréty se převrátila loď se 700 lidmi. Číslo potvrdila Mezinárodní organizace pro migraci. Řečtí námořníci zachránili asi 340 běženců a z vody vytáhli i 9 mrtvých. V Evropě mezitím roste tlak uprchlíků na maďarskou hranici. Běženci procházejí přes balkánské země v malých skupinách a pak se snaží legálně nebo i protizákonně vstoupit do schengenského prostoru. Stovky lidí v Srbsku čekají v táboře 3 kilometry před maďarskou hranicí, aby mohli v Maďarsku požádat o azyl. Denně se vyřídí jen 15 žádostí. Přednost mají rodiny s dětmi. Někteří se do Evropy snaží dostat už po několikáté. Řekli mi, že doma je to bezpečné, ať jdu zpátky. Po příletu jsem ale viděl, jak je to tam těžké, nemohl jsem zůstat. V provizorním uprchlickém táboře bez hygienického zázemí čekají Syřané, Afgánci, Iráčané i 6členná skupina Kubánců. Ti tvrdí, že je pro ně jednodušší dostat se do Evropy než do Spojených států. Hledáme svobodnou zemi a svobodu, potřebujeme svobodu a ta na Kubě není. V provizorním táboře jsou aktuálně zhruba 300 uprchlíků. Obyvatelé poslední srbské obce u hranic mají strach, že se bude znovu opakovat situace z loňského léta, kdy kolem jejich domů procházely tisíce hladových lidí denně.
Bojí se proto hlavně o úrodu. Stát jim dal loni jen minimální kompenzace. Za loňský rok jsem měl ztrátu 3000 eur. Pokud by se to letos zopakovalo, příjem naší rodiny z podnikání je nula. A uprchlíci hledají další cesty, jak se do Evropy dostat. Novou šancí se pro ně stala Kréta. Na řecký ostrov se během posledních 3 dní snažili dostat lodě se stovkami běženců z Turecka. Máme několik stovek imigrantů za poslední 3 roky. Chápeme, že se plaví z Turecka, ne Afriky, ale nesedí na profil, který známe z Balkánu za posledních 12 měsíců, což jsou Afgánci, Syřané a Iráčané. Včera se zhruba 140 kilometrů od Kréty převrátila loď. Na palubě bylo podle odhadů Mezinárodní organizace pro migraci 700 lidí. Ve Středozemním moři začaly masivní záchranné akce. Řeckým námořníkům se podařilo stovky z nich zachránit. Po dalších se pátrá. O život přišlo nejméně 9 lidí. V 9 hodin a 7 minut přidáme sportovní informace. Dobré ráno. Ve věku 74 let zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob, informovala o tom televize NBC News s odvoláním na mluvčího rodiny. Olympijský vítěz z Říma 1960 byl hospitalizován v nemocnici ve Phoenixu tento týden, a to kvůli dýchacím potížím. Dlouhých 32 let bojoval Muhammad Ali s Parkinsonovou chorobou. Ve včerejších večerních hodinách jí bohužel podlehl. Muž, kterého mnozí označují za nejlepšího boxera všech dob, si získal obdiv profesionálů i lajků svým originálním stylem. Měl rychlé pohyby a výjimečný postřeh a sám říkal, že když boxuje, létá jako motýl a bodá jako včela. Sportovní kariéru ukončil v roce 81, vyhrál během ní 61 zápasů a prohrál jen 5. Udivoval ale i mimo ring. Jméno Muhammad používal až od 60. let, kdy přijal islám. Odmítl nastoupit na vojnu, aby se vyhnul válce ve Vietnamu, a za trest nesměl 3 roky boxovat. Získal ale například i nejvyšší americké civilní vyznamenání, prezidentskou medaili svobody. Sportovní svět od včerejška vstřebává také motocyklovou tragédii. Havárii při tréninku na velkou cenu Katalánska totiž nepřežil 24-letý jezdec kategorie Moto 2 Luis Salom. Španělský motocyklový jezdec Luis Salom nepřežil havárii v tréninku kategorie Moto 2 před nedělní velkou cenou Katalánska. 24-letý závodník ztratil kontrolu nad svým strojem v jedné ze zatáček a podle záběrů vrazil do bezpečnostní bariéry. 2 lékařské vozy a 2 sanitky u nehody zasahovaly téměř okamžitě. Povolána byla i helikoptéra. Vicemistr světa z kategorie Moto 3 z roku 2012 ale podlehl zraněním po převozu do nemocnice. Na tenisovém French Open se včera rozhodovalo o finalistech ženské i mužské dvouhry. Po čtvrté v kariéře si o jediný grandslamový titul, který mu schází, zahraje Novak Djokovic. Srb vyřadil Rakušana Týma a ve finále narazí na druhého nasazeného Andyho Murrayho. Novak Djokovic ze Srbska podal v semifinále French Open suverénní výkon. Rakušana Týma přehrál 6-2, 6-1 a 6-4 a postoupil v Paříži stejně jako v loni do finále. To se ale nezopakuje proti Švýcarovi Stanu Wawrinkovi. Ve druhém semifinále totiž obhájce titulu nestačil na přemožitele Radka Štěpánka, Brita Andyho Murrayho, a podlehl mu ve 4 setech. Českým volejbalistkám první ostrý zápas pod vedením nového trenéra Alexandra Weibla nevyšel a světovou Grand Prix zahájili porážkou 1-3 od Portorika. Utkání v Polsku sledovala i reportérka Iva Gambová. S karibským soupeřem kapitulovali Češky v posledních 6 letech jen jedinkrát a na pozitivní bilanci chtěli před polskými fanoušky navázat. České reprezentantky vyhrály díky lepší koncovce v útoku. První set 25-21, ve druhé sadě ale kazili příjem a Puerto Rico vyrovnalo. Účastnice olympijských her v Riu udávaly rytmus přesnější hrou i zbylé 2 sety a porazili na úvod turnaje Českou republiku 3-1. Netradičně ve Spojených státech odstartovala letošní Copa America, tedy šampionát Jižní Ameriky, který se ale poprvé v historii koná mimo její území. Namísto obvyklých 12 se ho účastní 16 zemí a v zahajovacím utkání nestačil domácí výběr na Kolumbii, které v kalifornské Santa Kláře podlehl 0-2. Fotbalisté Chile ještě ani nestačili vstřebat loňské vítězství a Copa America je tu zas. Výjimečně vložené mistrovství celého amerického kontinentu oslavuje vůbec první turnaj, který se odehrál v roce 1916 v Argentině. O 100 let později v San Francisku začalo jeho 45. pokračování zápasem Spojených států a Kolumbie.
Ve stoleté historii je to vůbec poprvé, co akci hostí země odjinud než z Jižní Ameriky. A to se přitom domácím Američanům vstup do turnaje příliš nepovedl. Prohráli 0-2. A další čísla přidá předpověď počasí. Pěkné dopoledne. Teploty v České republice se teď pohybují většinou mezi 13 a 17 stupni Celsia. Nejtepleji je na střední a jižní Moravě. Například v Olomouci zaznamenáváme už 20 stupňů. Stále ještě převažuje polojasno, ale na některých místech, kde jsme si ještě před malou chvílí ukazovali mlhy, se už teď začíná vytvářet kupovitá oblačnost. A s ní budou odpoledne spojené přehánky anebo taky boušky. A boušky dnes můžou být opět ojediněle i silné. Oproti včerejšku, kdy boušky byly zaznamenávány spíš jenom výjimečně. Nejvyšší teploty budou dnes mezi 22 a 26 stupni Celsia. Stejně tak tomu bude i v neděli. Na obloze bude polojasno až oblačno. Zpočátku se ještě budou vyskytovat mlhy, které se ještě teď ojediněle objevují, a na některých místech v odpoledních hodinách místy přehánky anebo boušky. Boušky jsou přitom pravděpodobnější na jihozápadě území České republiky, ale objevit se můžou prakticky kdekoliv. Ojediněle se v nich můžou objevit přívalové srážky kolem 30 mm anebo kroupy. Teploty mezi 22 a 26 stupni Celsia můžeme zaznamenávat také během zítřka. Ranní teploty budou kolem 13 stupňů. Opět se ojediněle ráno objeví mlhy a na obloze bude oblačno až polojasno a hlavně v odpoledních hodinách se místy objeví přehánky anebo bouřky s vyšší pravděpodobností opět na jihu a jihozápadě území České republiky. V bouřkách se opět ojediněle můžou objevit přívalové srážky anebo kroupy. Na počátku příštího týdne už ale bude počasí výrazně klidnější. Čekáme skoro jasnou až polojasnou oblohu a jenom na západě se při přechodně zvětšené oblačnosti můžou v pondělí i v úterý ojediněle objevit pouze přehánky. Nejvyšší teploty budou mezi 21 a 26 stupni Celsia, ale díky ubývající oblačnosti a sušímu vzduchu budou teploty ráno nižší. Mezi 13 a 9 v pondělí, respektive mezi 11 a 7 v úterý. V dalších dnech trochu přibude oblačnosti, ve středu a ve čtvrtek bude na některých místech oblačno, přechodně až zataženo a místy se budou vyskytovat přehánky a ojediněle i bouřky. Silné, jako v předcházejícím týdnu, už ale nebudou. Teploty se budou stále pohybovat většinou kolem 24 nebo 23 stupňů Celsia a po čtvrtku bude opět ubývat oblačnosti. Převažovat bude polojasno a jen při přechodně zvětšené oblačnosti se objeví jen výjimečně přehánky. Přibývat jich bude až v samém závěru týdne. No a ještě se krátce podíváme na situaci v Evropě, protože to je důležité pro Francii, Německo a taky Rumunsko. V Rumunsku na severovýchodě se budou bouřky objevovat ještě v průběhu pondělí. Silné bouřky se tam můžou objevovat tedy ještě na počátku příštího týdne, ale v dalších dnech už spíš jenom výjimečně přehánky a převažovat tam bude skoro jasno. Naopak na východě Francie a na západě Německa se můžou silné bouřky vyskytovat ještě v průběhu tohoto víkendu, taky v pondělí, v úterý a ve středu, a v dalších dnech už spíš jenom výjimečně. O počasí je to všechno. Dobrý den. Hluboko v problémy. Tisíce lidí právě vyrazili do Německa. Většinou jde o celé rodiny. Nejrůznější organizace volají potom, aby Amerika přijala 10 000 uprchlíků. Jsme přímo na frontové linii. Žádné příměří de facto neexistuje. Tady se dostali protivládní ozbrojenci nejblíž centru moci. Paříž je dnes hlavní město světa. Aktivisté hrozí dalšími protesty. Volební triumf Syrizy oslavují její příznivci z celé Evropy. Kurdské milice dostanou i německé kulomety. Svět čeká na jiný verdikt. Je přesně 9:45, příjemné dopoledne ze studia 6 Víkend. Blíží se Mezinárodní filmový festival lidí s mentálním a kombinovaným postižením Mental Power 2016. Filmy, program i význam akce představí už za pár minut oba prezidenti festivalu a taky Tereza Voříšková, herečka a členka poroty. Skupina Oceán se vrací. Nové album je prvním studiovým počinem Oceánu po neuvěřitelných 25 letech. Dostalo název Vesmíru a právě vyšlo. Mimo jiné se vzpomínkou na Petra Muka v profilu po 9:30. Víte, co jsou slezské kopačky? Tento víkend na letišti v Dolním Benešově patří parašutistům. Soutěží tam v přesnosti přistání. Soutěž Slezské kopačky 2016 je zařazena do Moravského poháru. No a skákat z padáku se bude až do 8 večer. No a my se tam konkrétně přepojíme před 10.
Sportovní svět, jak už od nás víte, zasáhla dnes ráno smutná zpráva. Ve věku 74 let zemřel ve Phoenixu jeden z nejlepších boxerů všech dob, Muhammad Ali. 74-letý olympijský vítěz byl v týdnu hospitalizován kvůli dýchacím potížím a navíc jeho zdravotní stav už od 80. let zhoršovala taky Parkinsonova choroba. Odkaz jedné z nejvýraznějších sportovních postav 20. století teď probereme s Jiřím Kalembou ze sportovní redakce. Jirko, dobré ráno. Dobré ráno. Čím byl mimořádný? U Muhammada Aliho se zkombinovalo několik faktorů. Samozřejmě v první řadě nepopiratelně byl výborným sportovcem a skvělým boxerem, velmi úspěšným. Byl také hodně kontroverzní a hodně nepřehlednutelný. On byl hodně sebevědomý, dalo by se možná říci až arrogantní vůči svým soupeřům, které vyzýval k takovým slovním soubojům. A v neposlední řadě se také hodně angažoval v občanském životě, byl odpůrcem války ve Vietnamu a také bojoval proti rasové diskriminaci a tyhle ty všechny faktory. A zůstal velmi činný v tomto ohledu i po své sportovní kariéře a v posledních letech bojoval také s Parkinsonovou chorobou. Dočkal se několika vyznamenání za své celoživotní sportovní i ty občanské zásluhy. Vlastně ta jeho kariéra se dá asi rozdělit na dvě období pod různými jmény. Přesně tak. Muhammad Ali se narodil v roce 42 jako Cassius Clay ve městě Louisville ve státě Kentucky. Začal boxovat ve 12 letech, údajně poté, co mu někdo ukradl kolo. A už za 6 let se v Římě v roce 1960 ve středně těžké váze stal olympijským vítězem. To byl co by amatér. Pak přešel do profesionálního ringu a v roce 1994 se stal poprvé vlastně mistrem světa v těžké váze. No a pak se vlastně datuje ta jeho kariéra, protože přešel k islámu, vzal jméno Muhammad Ali, byl hodně ovlivněn vlastně učením a životem Malcolma X, tímto vlastně občanským aktivistou černošským. A pak začal vyhrávat a svádět některé, řekněme, legendární souboje, co by Muhammad Ali skončil v roce 1981 s aktivní kariérou. Tak pojďme připomenout, jak ty říkáš, ty legendární, ty nejslavnější souboje. Tak když jsem si udělal takový osobní výběr, nebo stačí se podívat na internet na to, která ta data jsou v těch jeho soubojů jako nejzásadnější, tak určitě to první v roce 64, kdy porazil Sonnyho Listna a stal se poprvé profesionálním mistrem světa. V roce 1971 určitě stojí za zmínku tehdy označovaný zápas století s Joem Frazierem v Madison Square Garden. Oba dva totiž do té doby ještě neprohráli. A Muhammad Ali tady zaznamenal svou první porážku, kterou ale Frazierovi potom v následujících letech ještě dvakrát v ringu vrátil. A hodně jeden z těch soubojů se odehrál ve filipínské Manile, přezdívá se mu Thrilla in Manila. To byl hodně zajímavý zápas a potom boxoval také v Zairu v Kinshase vlastně proti Georgi Formanovi. To jsou asi ty nejzásadnějšího soupeře a jeho duely v ringu. Co mimo sportovní činnost, měl třeba nějaké aféry? Měl jich poměrně hodně. Já jsem zmiňoval už tu jeho rezistenci vlastně vůči vietnamské válce, kvůli které se vlastně připravil o nejlepší léta své boxerské kariéry, protože musel do vězení a dokonce ten jeho případ potom řešil i nejvyšší soud ve Spojených státech. On dokonce prohlásil, že nemá problém s Vietkongem, protože ho nikdo z Vietkongu nikdy nenazval negrem. Takhle on to říkal. A vlastně kvůli tomu si proti sobě poštval samozřejmě i velkou část americké veřejnosti. Kvůli tomu, že odmítl tu vojenskou službu, tak byl dokonce tedy několik let ve vězení. Přišel o možnost boxovat, vlastně vzali mu boxerskou licenci a nemohl vůbec do ringu nastoupit. A potom se tedy následně vrátil. Když jsem hovořil o té jeho kontroverznosti, tak to právě byla ta zmíněná třeba arogance nebo to velké sebevědomí. Hovořil se svými soupeři během zápasu a vlastně se hovoří i také o tom, že vlastně tímhletím vším udělal strašně moc pro vnímání pozice vůbec Afroameričanů nebo afroamerických sportovců, protože ten jeho odkaz potom samozřejmě v očích veřejnosti tuhletu pozici hodně změnil. Co třeba jeho politická angažovanost? On v podstatě byl velmi angažovaný do poslední doby, protože ještě jeho poslední veřejná prohlášení vůči politice se datují do nedávné doby, kdy kritizoval vlastně vyjádření Donalda Trumpa vůči muslimům. To samozřejmě
bylo z jeho pozice naprosto logické. A o válce ve Vietnamu jsem hovořil, tam to bylo hodně výrazné a sám se tím tedy vlastně připravil o nějaká ta boxerská léta. Kromě toho, že zůstal, jak tedy naznačuješ, politicky aktivní, aspoň k tomu, v tom vyjadřování se k různým otázkám, jaký byl tedy ten jeho život po boxerské kariéře? Po boxerské kariéře on vlastně jednou ukončil, pak se kvůli finančním problémům do ringu ještě vrátil, ale už nedosahoval takových úspěchů, samozřejmě stárl a ty mladší boxéři už ho dokázali zkrátka být lepší než on, ale co se týče vlastně toho jeho té hlavní části života, tak v roce 84 nebo v 80. letech mu byla diagnostikována Parkinsonova choroba, takže on se stal vlastně takovým velkým ambasadorem, co se týče léčby, co se týče výzkumu vůbec v téhleté oblasti. A v roce 1996, ale držel si velkou popularitu. On je velmi charismatický a když se na internetu podíváte na jeho prohlášení, na jeho rozhovory, tak jsou ohromně zajímavé. Po konci kariéry dal rozhovorů poměrně hodně a v roce 96 v Atlantě vlastně zapálil olympijský oheň, což tehdy bylo velké překvapení, pořadatelé to hodně tajili. Já sám si pamatuju, když jsem se koukal na ten ceremoniál, neznal jsem vůbec osobu Muhammada Aliho, ale ten šok, který vlastně tohleto způsobilo, byl hodně velký a tam mu vlastně potom také pořadatelé vrátili zlatou olympijskou medaili z Říma, protože on ji zahodil do řeky, když ho odmítli, co by Afroameričana obsloužit v jednom bufetu v Kentucky. Cassius Clay alias Muhammad Ali, a připomněl nám ho Jiří Kalemba. Moc děkuju, Jirko. Za málo. Úplně jedno, za koho kopeš. Všichni v tom jedeme spolu. www.mentalpower.cz. No a právě Mezinárodní filmový festival neherců s mentálním a kombinovaným postižením Mental Power se v Praze uskuteční už po 10. jubilejní ročník akce, která se koná 10. a 11. června a s pozvánkou Tereza Voříšková, herečka, členka poroty festivalu. Dobrý den. Dobrý den. A spolu s ní David Sichra a taky Patrik Henel, prezidenti festivalu. Pánové, vám dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Váš festival má skutečně dva prezidenty. Náš festival má dva prezidenty a tím je vlastně jediný na světě. Tak, čím je ještě jediný na světě? Ještě tím, že prezentuje hraný film, kde hrajou lidi s mentálním postižením, ale obě ty informace jsou pravdivé. Opravdu žádný takový festival jiný není. Tak. Pro koho vlastně je? Jaký typ filmu představí letos? Vlastně letos je to výjimečný ročník, je to 10. jubilejní, takže nebudeme mít nový filmy, ale budeme tak jako rekapitulovat 10 let, takže vlastně se vrátíme od začátku až doteď. A jsou to filmy, které jsou vlastně veškerýho žánru. Jsou to hraní filmy a jsou tam detektivky, komedie, jsou tam ironické filmy, sarkastické, je tam fakt všechno. Je tam naprosto všechno. Když říkáte tedy jubilejní, bilanční, tak já jsem taky hledala v programech a Terezo, vás jsem našla. Už od roku 2011, už od 5. ročníku, tedy pokud dobře počítám, jste v porotě. Jak se těšíte letos? Já se těším hrozně moc a tady ten ročník vlastně je i pro mě výjimečný, protože vlastně tak jsme si to s klukama pojmenovali, že to je o takový integraci, protože kluci za 10 let, já za posledních 5 let jsme si všimli, že vlastně lidi jako široká veřejnost mají docela velký problém s různě schováním k těm našim klientům, nebo nevidí, jak se mají chovat. Vlastně spousta lidí tam necítí podle mě takovou tu přirozenou linku, tu přímku, protože ty lidi s tím mentálním postižením naopak nic od vás nechtějí. Oni vlastně čím vy jste přirozenější, tím oni se cítí líp. Takže ta komunikace je třeba pro mě nebo pro nás, si myslím, hrozně jednoduchá a jasná. A říkali jsme si, že tady ten ročník vlastně bude celý o té integraci, takže je to takový spojování lidí s těma našima klientama, kteří jsou úplně boží. Tak já se na to hrozně těším, že to budou takový dva
dva dny opravdu potkávání se. No. Mimochodem, loni s vámi v porotě třeba Michal Horáček, Igor Bareš, Eva Holubová, Táňa Fischerová. Kdo letos ještě? Nebo budou to stále tato jména? Tak my se snažíme, ta porota se nemění, ta porota je hodně podobná. No, oni prostě chtějí pořád být v té porotě, spíš je to takhle, jakože, a zase my nemáme, ale ne, my jsme samozřejmě všem těm lidem vděční, protože opravdu, jak ty naši neherci, tak ty porotci, tak prostě Tereska s Vojtou Kotkem, který to moderuje, se vracej a prostě chtějí být každý rok součástí, takže to je pro nás, tím jsme taky jediný, že máme tváří Terezu Voříškovou. Ne, ale já to spíš taky beru, že to spíš kluci dělají pro mě, než pro ty klienty, i ty klienti, že to dělají pro mě, jo, to je takový očistný proces, ale chtěla jsem říct, jenom opravit, že já tenhle rok poprvé v životě nejsem v porotě, protože se tomu festivalu věnuju spíš jako produkčně nebo s klukama, takže jsem se tomu začala věnovat jinak, mnohem hloubš pro mě a ta porota mi tím odpadla, protože se necítím, jak ty klienty znám hodně už jménama, tak necítím, já prostě bych některým třeba nadržovala nebo takhle, takže jsem chtěla být venku, ale docela mě je líto, že tady nemáme nějakýho porotce, protože ze svých vlastních zkušeností vidět třeba těch 40 filmů, ten poslední týden před festivalem narychlo, jako to se na to koukáte 10 hodin denně, třeba 3 dny a to je opravdu zážitek, jo. To bych přála lidem třeba, kteří přijdou. Když se člověk podívá do vašeho programu na webové stránky festivalu, tak tam najde jako profesionálové heslo, jako slavnostní chvíle, umění je pro všechny, sebevědomí. To všechno znamená tedy pro tyto lidi s tím mentálním a kombinovaným postižením? Přesně o tohle tak. Jde. Přesně tak, to je všechno pro tyhle lidi. Vlastně celý ten festival, ta myšlenka je jako o tom, že tyhle lidi mají nějaký strašný osobní kouzlo a strašnou sílu, která není na první pohled vidět. A vlastně nám se stalo úplně omylem, že jsme ji uviděli v roce 2006. A byl to opravdu omyl, takže vlastně celý ten projekt nebyl plánovaný, což je na něm asi to bylo jako možná nejhezčí, že jsme s tím nepočítali, že tady budeme za 10 let ještě. Ale vlastně ta myšlenka je v tom, že tyhle ty lidi nemůžou být někde uzavřený na kraji společnosti a nemůžou tam tancovat do kolečka, držet se za ruce a ve 30-40 letech dělat halí belí nebo něco takového, protože oni mají normální myšlení, normální cítění jako běžný člověk. Říkáme, že jsou jakoby v brnění vlastně, jakože to mentální postižení je takový brnění. A vlastně díky filmu, díky celý té akci, protože ta akce není jenom o filmech, ale je to i o party, afterparty, celým příchodu a celý tý atmosféře, se oni cítí nějakým způsobem, co předtím neměli možnost. Mm-hmm. Jo. A vlastně je to pro ně, pro jejich rodiče, je to úplně zásadní věc jako v jejich životě. Si myslím, že prostě tam oni opravdu cítí, že jsou najednou součástí společnosti. I proto zřejmě spolupracujete tady přímo i s Národní radou osob se zdravotním postižením. Viděla jsem, že třeba některý rok tam byl i v porotě samotný Václav Krás a tady přece. Tak Národní rada vlastně vstoupila od počátku do toho projektu. Vlastně taky proto, že vlastně ten Mental Power vlastně prodává to téma toho mentálního postižení. Tak vlastně takový jediný veřejný projekt. A spolupracují dodnes, no. A ta čísla svědčí o mnohem, protože dívala jsem se. První ročník ještě v kině Aero festivalu se zúčastnilo asi 400 diváků a devátý ročník přes 800 diváků, 22 organizací, jo, takže ten posun tam zřejmě je v těch číslech. No tak, jak jste to řekla, tak je to vidět na první pohled, že vlastně my jsme si taky říkali, jestli jsme se posunuli a posunuli jsme se, no. Jako vlastně za tu dobu máme přes 200 filmů, asi 70 organizací a ty filmy původně vznikaly vlastně pro tenhle festival. A ještě řeknu jedno číslo. 4 měsíce, doufám, že se to smí říkat, které si Tereza Voříšková podle mých zákulisních informací od organizátorů vyblokuje na tuhle akci, nic jiného nedělá a věnuje se skutečně jenom tomuto festivalu, což je tedy velmi záslužné. To vůbec nevím, kdo vám to řekl. No, tak máme takové tajné zdroje. Ale my k tomu musíme říct, že je to vlastně skoro pravda, že prostě Tereza opravdu jako dělá strašně moc věcí. Jako strašně moc věcí a vlastně svým způsobem jí až nutíme, jako aby byla taky tou tváří, jako protože vlastně Tereza se snaží jako spíš dělat ty věci v tom zákulisí. A no, ale jako většinou jí se nám podaří sem dotáhnout. Ne, kluci mi otevřeli jako oči v posledních teda asi 2 měsících v hodně věcech, ale rozhodně to... Jako třeba v čem? No celkově i vlastně k mojí práci, jako tak je velmi obohacující se s nima vídat nebo se s nima bavit. Ale já to rozhodně vůbec, jako bych neřekla, že to je záslužná věc, jestli někdo dělá záslužnou věc, tak jsou to kluci, ale já, jako mě to hrozně
naplňuje. Já jsem celá dojatá. A to ještě jsme to neproběhlo vůbec. Ještě jsme u konce, Bresko. Ne, ale takže to já se vůbec, jako já dělám, myslím si, úplný minimum. Spíš, co mě třeba překvapilo, co bych chtěla říct, je, jak to za ten třeba, já nevím, půl rok to děláme poslední, tak mě překvapilo, kolik lidí je ochotných pomoc, jo. Já jsem si spíš myslela, že Češi jsou v té charitě takový jako slabší článek, jo. A začali jsme se tomu vlastně s tím Vojtou Kotkem hodně věnovat, který nám pomohl úplně milionově, který pro to udělal obrovský kus práce. A mě překvapilo, že opravdu jsem měla hodně schůzek s hodně lidma. Myslela jsem si, že ta úspěšnost bude třeba jako 5%. A strašně mě to překvapilo, že je spousta lidí, kteří jsou ochotní vlastně pomoct. Tak to je hezký. Moc děkujeme za to, co děláte tedy vy, za to, jak pomáháte vy tři. No a ještě řeknu divákům, že pokud byste chtěli na tento festival přijít 10. a 11. června, tak máme tady pro vás dva lístky jen tak. Napište nám, kdo bude první. Na známé tedy známou adresu Studio 6 Víkend Česká televize CZ. Dva první vyhrávají lístky. Moc vám děkujeme za to, že jste přišli. Naschledanou. Děkujeme. Děkujeme, naschledanou. A v 9:30 přidáme zprávy. Francii dál sužují záplavy. Obyvatelé Paříže a jejího okolí zůstávají ve stavu pohotovosti kvůli zvýšené hladině řeky Seiny. Ta se ve francouzské metropoli stabilizovala na úrovni 609 cm. Voda zatopila v Paříži některé byty a sklepní prostory a uzavřené zůstávají významné turistické atrakce, včetně muzeí Louvre a d'Orsay. Úřady přichystaly pro lidi nouzové ubytování v městských tělocvičnách. Voda začíná ustupovat, ale jen velmi pomalu. Telefonovala jsem s prefektem, který řekl, že hladina řek klesla o 90 cm. Naděje se tedy blíží a lidé jsou pozitivnější, protože vidíme posun. V prvním čtvrtletí vzrostla česká ekonomika o 3%. Jedním z důvodů je vyšší spotřeba domácností. Dobré výsledky přinesl taky zahraniční obchod nebo zpracovatelský průmysl. V dalším čtvrtletí se má podle analytiků tempo zpomalit. I přesto má být celoroční růst zhruba 2,5%. 3% růst oproti loňsku je tak zhruba moje očekávání, protože loni ten růst byl 4,1. Je celkem shoda na tom, že on byl trochu na práškách díky tomu dočerpávání evropských fondů zhruba o 1% bod. 19 dní zbývá ve Velké Británii do referenda o vystoupení z Evropské unie. Zastánci i odpůrci bojují o hlasy voličů. Podle posledního průzkumu listu Guardian se obrací trend a přibývají ti, kteří si přejí Brexit. Pro odchod je aktuálně 52% dotázaných. To vyvolává obavy taky v Irsku. Nejbližšího souseda Britů by se totiž jejich případné opuštění 28 mohlo dotknout nejvíc. Lidé by se neměli nechat zastrašit názory, že je Británie příliš malá a hloupá země na to, aby mohla existovat bez Evropské unie. Slova ministra spravedlnosti Michaela Gowa. Ten včera v televizní debatě obhajoval odchod země z 28. Myslím, že pravdou o Evropské unii je, že je stroj ničící práci. A každý, kdo pracuje ve zpracovatelském průmyslu, ví, že budeme mít více příležitostí, když opustíme Evropskou unii, protože budeme mít příležitost vytvořit nový obchod s jinými zeměmi, s Čínou, Indií a Amerikou. O den dřív britský premiér David Cameron v televizní debatě obhajuje setrvání v unii. Podle něj bude Británie silná jen pokud v 28. zůstane. Myslíte si, že by se Británii dařilo líp, kdyby odešla? Vzdáváme snad věci. Myslíte si, že když odejdeme z Evropské unie a opustíme jednotný trh, budeme na tom lépe? Absolutně ne. Debatu o Brexitu poznamenala taky migrační krize. Nigel Farage, lídr strany UKIP, která ostře vystupuje proti Evropské unii, tvrdí, že není možné udržet přistěhovalectví pod kontrolou, pokud bude země členem 28. Myslíme si, že je nezodpovědné mít otevřené dveře pro migraci ze zemí Evropské unie. Pokud máte přistěhovalectví na takové úrovni jako v současné době, není šance ani naděje na skutečnou integraci. Kancléř George Osborne v kampani pro setrvání v unii naopak zdůraznil, že odchodem by země zaplatila příliš vysokou cenu a vyzývá k otevřenosti vůči přistěhovalcům. Nápad kontrolovat imigraci, mimochodem, když víc než polovina lidí pochází ze zemí Evropské unie, poškodí naši ekonomiku a je to obrovská chyba. Podle posledních průzkumů se ale trend obrací. List Guardian uvádí, že 52% dotázaných Britů si přeje Brexit. Průzkumy v Evropě ukazují pravý opak. Například Německo chce, aby Británie v 28 setrvala.
Probylo podle veřejnoprávní televize ARD 8 z 10 Němců. Britové o své budoucnosti rozhodnou 23. června. Vyšetřování trestní odpovědnosti za sestřelení letadla na východě Ukrajiny před 2 lety podle expertů velmi pokročilo. Na konci léta zveřejní závěry. Uvedli, že odkryjí detaily o použité zbrani i přesné místo, odkud vystřelila. Po zničení stroje malajzijských aerolinií zemřelo 298 lidí. 2/3 z nich byli Nizozemci. Mezinárodní tým vyšetřovatelů své závěry přednese nejspíš před soudním tribunálem. Pravděpodobný republikánský kandidát Donald Trump údajně dotahuje v celostátní popularitě demokratku Hillary Clintonovou. Podle průzkumu televize NBC zveřejněného na webu Politico zaostává za bývalou ministryní zahraničí o 2% body. Podle webu Real Clear Politics ztrácí dokonce jen 0,5% bodu. Donald Trump víceméně je opravdu již republikánským kandidátem a navzdory těm všem emocím, tak ti republikánští voliči, kteří v nějaké podobě nechtějí demokratického kandidáta v Bílém domě, chtějí republikána, tak už se můžou zaměřit na Trumpa. Naopak v tom demokratickém kempu tam ještě existuje, ač již velmi teoretická šance, ke které se upírají zastánci Bernieho Sandersa, že Bernie Sanders by mohl být tím kandidátem. A jsou průzkumy, které ukazují, že až 20% z nich říká, my volíme Trumpa. Prostě jenom proto, že v daný moment teď jsou naštváni na Hillary Clintonovou, která krade, nebo demokratická strana za pomocí těch pravidel, kde jsou ti různí superdelegáti, krade Berniemu Sandersovi nárok na vítězství. A připojíme také sportovní informace. Dobré dopoledne. V 74 letech zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob. Informovala o tom televize NBC News s odvoláním na mluvčího rodiny. Olympijský vítěz z Říma 1960 byl hospitalizován v nemocnici ve Phoenixu tento týden kvůli dýchacím potížím. Ali už od 80. let bojoval s Parkinsonovou chorobou. Trojnásobný profesionální mistr světa těžké váhy se zapsal do historie boxu originálním stylem, který díky jeho rychlosti a postřehu připomínal spíš tanec. Po zisku prvního titulu v roce 64 přešel na muslimskou víru a změnil si jméno z Cassius Clay na Muhammad Ali. Jeho popularita zůstala i po ukončení kariéry významná. V roce 96 zapaloval v Atlantě olympijský oheň, 60. narozeninám pak dostal i svou hvězdu na chodníku slávy v Los Angeles. Případu Martiny Sáblíkové, které hrozí, že se oproti předpokladům nepředstaví v cyklistické časovce na olympijských hrách, se ujal expert na sportovní právo Jan Šťovíček. Ten se bude snažit dokázat, že trojnásobná olympijská vítězka splnila nominační kritéria. Jan Šťovíček loni ve sporu s Mezinárodní cyklistickou unií úspěšně hájil silničního profesionála Romana Kreutzigera. Případu Martiny Sáblíkové chce stavět na nejednoznačnosti kvalifikačních kritérií. My se samozřejmě budeme obracet písemně na UCI s tím, že jsme přesvědčeni o tom, že Martina splnila ta kvalifikační kritéria a že by měla už na základě toho výsledku na individuálním závodě v časovce na mistrovství světa na olympiádu jet. Martina Sáblíková i přes nejistotu olympijského startu nadále pokračuje v přípravě na kole a čeká na verdikt. To, co jsem v uvozovkách obětovala kolu, tak toho nikdy nebudu litovat, protože něco mi to dalo a já jsem hrozně ráda za ty zážitky, které jsem s tím kolem měla. Šanci na vyrovnání rekordu německé tenisové legendy Steffi Grafové bude dnes v Paříži mít světová jednička Serena Williamsová. Američanka od 15 hodin nastoupí na hlavním dvorci proti Španělce Muguruzové a může získat už 22. Grand Slamový titul v kariéře. Už jen jediné vítězství dělí Serenu Williamsovou od 22. grandslamového titulu ve dvouhře a vyrovnání rekordu Steffi Grafové. Americká obhájkyně trofeje z French Open měla v semifinále s kvalifikantkou z Nizozemska Kiki Bertensovou problémy, ale nakonec vyhrála 7-6 a 6-4. V sobotním finále, které uvidíte na ČT Sport, se utká se Španělkou Muguruzaovou. Ta jasně 6-2 a 6-4 přehrála Australanku Stouserovou. Netradičně ve Spojených státech odstartovala letošní Copa America, tedy šampionát Jižní Ameriky, který se ale poprvé v historii koná mimo její území. Na místo obvyklých 12 se ho účastní 16 zemí. V zahajovacím utkání nestačil domácí výběr na Kolumbii, které v kalifornské Santa Kláře podlehl 0-2. Fotbalisté Chile ještě ani nestačili vstřebat loňské vítězství a Copa America je tu zas. Výjimečně vložené mistrovství celého amerického kontinentu oslavuje vůbec první turnaj, který se odehrál v roce 1916 v Argentině. O 100 let později v San Francisku začalo jeho 45. pokračování zápasem Spojených států a Kolumbie.
Ve stoleté historii je to vůbec poprvé, co akci hostí země odjinud než z Jižní Ameriky. A to se přitom domácím Američanům vstup do turnaje příliš nepovedl. Prohráli 0-2. A po zprávách ze sportu přidáme ještě ty o počasí. Pěkné dopoledne. V České republice stále převažuje polojasná obloha, ale na mnoha místech, kde se ještě v ranních hodinách vyskytovaly mlhy, se začíná vytvářet kupovitá oblačnost a s ní budou během odpoledne spojené také přehánky nebo i bouřky. Oblačnost se vytváří hlavně tam, kde se ráno vyskytovaly mlhy. Jinými slovy platí, pokud u vás byla ráno mlha, o to je pravděpodobnější, že u vás odpoledne bude bouřka. Mlhy se stále ještě vyskytují na západě a jihozápadě Čech. Ojediněle v nich klesá dohlednost pod 100 metrů. Předpokládáme, že teploty v průběhu dnešního odpoledne vystoupí na 22 až 26 stupňů Celsia. V odpoledních hodinách bude polojasno až oblačno, ojediněle se budou vyskytovat přehánky nebo bouřky, častější budou potom v jihozápadní polovině území. Nejčastější bouřky budou tedy na západě a jihozápadě Čech a ojediněle v nich může napadnout i kolem 30 mm srážek, po případě se v nich můžou vyskytnout kroupy. V neděli bude podobné počasí jako v sobotu. Předpokládáme, že teploty opět vystoupí na hodnoty kolem 24 stupňů. Po ránu bude kolem 13. Opět se ojediněle v ranních hodinách můžou vyskytovat mlhy a odpoledne bude na obloze oblačno až polojasno, místy přehánky a nebo bouřky, opět hlavně na západě a jihozápadě České republiky. Tam jsou bouřky pravděpodobnější a může v nich ojediněle spadnout kolem 30 mm nebo se objevit kroupy. Vítr bude přes den mírný, severovýchodní a v bouřkách přechodně zesílí. V pondělí a v úterý bude přechodně méně oblačnosti. Předpokládáme, že bude většinou skoro jasno až polojasno. Na západě Čech bude přechodně zvětšená oblačnost v odpoledních hodinách a ojediněle se tu může objevit přehánka. Bouřka už je ale nepravděpodobná. Nejvyšší teploty budou stále kolem 23, respektive v úterý 24 stupňů Celsia. Ranní teploty díky ubývající oblačnosti budou nižší. Víc oblačnosti bude opět ve středu a ve čtvrtek. Přechodně může být na některých místech až zataženo a místy se opět objeví přehánky anebo bouřky. Bouřky už ale pravděpodobně tak silné jako v tomto týdnu nebudou. I ve druhé polovině týdne se teploty budou pohybovat většinou kolem 23 stupňů Celsia. A od pátku bude zase málo oblačnosti, většinou polojasno a jen při přechodně zvětšené oblačnosti ojediněle přehánky. Ve střední Evropě se stále ještě v odpoledních hodinách často vytvářejí bouřky, až do středy budou hodně časté na východě Francie a na západě Německa. V Rumunsku, kde se také vyskytují přívalové povodně, se budou vyskytovat ještě v průběhu pondělí. O počasí je to všechno. Dobrý den. Kašperk, Pradině. Karlův hrádek. Objevte hrady, které nechal postavit Karel IV. Umělecká díla jako na Karlštejně na nich dnes už nenajdeme. Za to se podíváme pod ruce středověkým řemeslníkům. Náš Karel IV. Dnes na ČT24. Skupina Oceán vydala po 25 letech novou desku. Album Vesmíru představí Jitka Charvátová, nový hlas skupiny, a taky Petr Kučera, autor textu úplně prvního hitu skupiny Oceán, Ráchel. No a Jaromír Koc, manažer, vítám vás všechny, dobrý den. Dobrý den. To vaše dítě je tedy jednodenní, včera vyšlo. Jaké jsou první dojmy i na ty celkem příznivé recenze některé, které už jsou? Tak my jsme určitě velmi nadšení, protože nám přichází ohodnocení jak ze strany hudebních kritiků, tak i ze strany fanoušků, kteří čekali hodně dlouhou dobu. A i já vlastně jako nepůvodní člen s odstupem můžu říct, že je neuvěřitelný, že žiju v komunitě. Vlastně Oceán se vrátil po 18 letech s comebackovým turné. Že 18 let spolu drželi, scházeli se, jsou už to skoro celé rodiny, takže nás velmi těší, že zrovna oni po letech, i když si myslím, že by ocenili jakýkoliv počin, že byli šťastní, že jsme to dotáhli, ale velmi si toho ceníme, že to vychází z obou stran. Třeba na musicserveru.cz slyšeno v předstihu se píše, že tedy ten odkaz Petra Muka se nikterak po letech nevytratil. S tímto odkazem se to, pokud tedy vím, dělali například ten pilotní single Bludný Holandian, ten je věnován právě jim. Tak my jsme měli takový intenzivní pocit při zkouškách nebo při tvorbě těch věcí, že ten Petr tam s náma je, jako, protože v nás samozřejmě jako v těch našich posluchačích taky zanechal silný otisk, jako. A ten Oceán, že to byla marka, jako ten Petrovo hlas, tak jako ten Petr tam s náma byl, jako v té zkušebně, no. A jako, a Jitka jako je důstojná pokračovatelka, poněvadž vlastně zapadla do toho tvůrčího procesu v té skupině, takže není jenom zpěvačka, interpretka, ale i se podílí na té tvorbě těch věcí.
Vaše maminka má dnes narozeniny. už od vás dostala album s podpisem. Už mají, ano, už mají album. Já jsem je, vlastně rodiče byli úplně první, komu jsem to album věnoval. A ti bývají velmi někdy ti nejkritičtější, nejpřísnější. Tak v tom případě mám výjimečné rodiče, protože chválili, určitě ano. Musím říct, že jsou nadšený i hlavně z toho, protože já jsem se do pozice manažera dostal z pozice fanouška. A v té době, kdy vlastně Oceán byl nejpopulárnější, tak já jsem byl malý kluk, i můj bratr, všichni jsme to poslouchali, tak je to takový zvláštní pocit se dostat úplně na ten druhý břeh. A já bych řekl, že rodiče v tomhletom mě i jakoby podporovali, i když samozřejmě ta skepse jako hodně fanoušků byla, ale když konečně vidíte ten produkt, tak je ta reakce samozřejmě jiná a písničky se líbí. Ony ty fanoušky můžeme trošičku uklidnit i tím, co se zase píše, jak jsem říkala, už tu recenzi už jsem ji zmiňovala, že vlastně ten duch tam je, že u některých těch skladeb skutečně tam můžeme vidět ten úplně ryze původní duch těch prvních písní Oceánu. I třeba té už zmiňované Ráchel, cítíte to tam, nebo dělali jste to i s tímto vědomím? Bylo to tak záměrné? Maličko i producenta bych zmínil tady v tom případě, protože my jsme mu dodali poměrně dost surovej materiál od piana plus naznačený některý základní melodie. A producent Armin Effenberger to vlastně oddělil do té zvukové podoby, protože my jsme chtěli trošku, aby to sedělo na tom typu doby a my jak po 25 letech do toho zaplouváme, tak jsme zvolili při tom nahrávání trošku tu týmovou práci. Takže ten producent dostal jako by větší svobodu a právě jsme byli nadšení z toho, jak tam některé ty oceánské prvky, on taky jako fanoušek oceánu, zapojil. Takže samozřejmě jsme se snažili toho ducha držet oceánskýho trochu. Jitko, tady ve těch povedených klipech i v té povedené fotce, užívala jste si tohle? No, to právě vždycky tak jako vypadá krásně, ale to bylo zrovna asi 2 hodiny ráno. Já ještě mám roční dcerku, takže jsem zvyklá teda nespat, ale měla jsem opravdu toho dost a vycházela jsem ze tmy, nic jsem neviděla, ještě tak asi 100 metrů jako ze tmy, zase do tmy. Ale samozřejmě ještě musím poznamenat, že nám to točil Jan C. Lebl, nebo nám vlastně dělá sérii takových vizuálů, protože bychom měli rádi ke každé věci jeden klip. A myslím si, že to udělal krásně a ještě musím zmínit, jsou tam nádherný kostýmy od Terezy Havránkový, což je vlastně žákyně toho Jana C. Lebla, takže se podařilo vytvořit nějaký jako novej tým. Myslím si, že vůbec kolem celý té desky jsou lidi, kteří ten oceán vlastně znali, respektovali a vlastně se to nechalo všechno tak jako krystalicky čistý a tím to mohlo navázat na to, co bylo. Někdo, kdo naspívá hlas po Petru Mukovi na nové album, jaká tohle je výzva? I třeba z pozice těch skalních fanoušků, měla jste z toho obavu? Já jsem takový střelec, kluci, když mě oslovili, že by rádi hráli, tak jsem si řekla, a tak jo, tak si zahrajem, kluci. A teď se před 6 lety. Před 6 lety. A vznik strašný masakr emocí, protože ty lidi toho Petra velmi zbožňovali, takže nechtěli, chtěli a tak dál. Tak já jsem se snažila si toho nevšímat a být v linii té hudby. A řekla jsem si, jo, tak si zahrajem a začala jsem poslouchat tu hudbu, protože vlastně v době, kdy Oceán byl na vrcholu, tak jsem byla malá, poslouchala jsem jiný věci. Takže jsem si to naposlouchávala a úplně jsem se do toho zamilovala a tyhle reakce jsem nechala, nebrala jsem si to nějak osobně, ani to osobní není. Nechala jsem to být a byla jsem v linii té hudby a snažila jsem se nenavázat na toho Petra, ale vlastně jsem se zamilovala i do toho Petra. Takový tý jako tý vesmírný lásky, to je vlastně i v názvu toho alba. Takže a nesnažila jsem se toho Petra hlavně nahradit. To chci říct, že vlastně velká výhoda, že jste žena, protože člověk neporovnává ten hlas, no on to není ono, jo, prostě je to úplně jiné. A já jsem právě se to naučila, pak jsem to zpívala ze sebe, protože právě fanoušci Oceánu jsou hodně citliví na to, na tu skutečnost, na tu uvěřitelnost a to si myslím, že se povedlo i na tom albu, že to album je skutečné.
Takže... Ale ruku na srdce, ženská v kapele, to je prostě vždycky problém. A nebo ne, pánové, hýčkáte si no, jako já jako stoupenec matriarchátu budoucího, který nás stejně čeká. Jako samozřejmě to vidím jako naopak, jako neprůser a jako, že ty chlapi to žene dál a motivuje. Samozřejmě z toho vznikají různé jako situace, ale ty jsou inspirativní pro ženy i pro muže. A já bych jenom k tomu chtěl říct ještě k tomu zpěvu, že ten chlap, když chce vyjádřit emoci, tak jak je jakoby bojovník, jakoby spíš tak jako musí hrát trošku divadlo, ale ta žena prostě tu emoci vyjádří přirozeně, tak ta Jitka to trošku zcivilnila a takový z té Petrovy teatrální mystiky udělala takovou trošku jakoby civilní mystiku, mm-hmm. jako, což se mi na tom líbí. A zároveň jakoby je to prostě pohozená rukavice těm strážcům mauzolea, prostě, který stráží takový ten zasklený oceán starý. A prostě nechápou, že je rok 2016 a my jsme tady takhle současníci tady v té situaci. No, tak. Mimochodem právě před 5 lety, když jste ohlásili comeback možná na manažera, proč potom po té úspěšné šňůře koncertu se kapela odmlčela? A chystá třeba teď další turné? Tady? Určitě chystá. Já si myslím, že vlastně jak skončilo to turné, to comebackový turné, tak se tak nějak kapela měla nebo chtěla pustit do práce, ale pak přišlo takový, nevím, jak bych to nazval správně, hledání možná trošičku i takový zžívání. Zžívání se, asi i z toho situací. No. Ano, ano. A rozhodně vlastně to album vzniklo velmi rychle a samozřejmě se na to nabaluje teďka i hodně aktivit, nebo i ta poptávka je mnohem větší, takže my vlastně třeba to album nekřtíme jednou, budeme ho křtít třikrát. Budeme ho křtít v Praze, v Brně i v Bratislavě a už máme několik desítek koncertů na podzim naplánovaných a už i poptávka na příští rok, takže jako těch aktivit bude opravdu hodně smysl. Jitko, řekněte mi, jak tohle všechno s roční dcerou, to jí tam berete na koncerty, ona tam prostě v klidu spinká, dřív možná v nosičce, někde pod pódiem, teď nevím, kde v kočárku. Tak já mám příležitost poděkovat všem babičkám, všem chůvám, všem hodným lidem, kteří pohlídají. A mám ráda takovou hlášku od Paula Coelha, jak dokázat nemožné značení. Takže značením a samozřejmě to je krásná práce a mě i pomáhá, tak vlastně vznikla i ta hudba, protože my jsme sice 6 let se čekalo, ale pak během půl roku vzniklo album a 3 měsíce jsme se scházeli a odběhávala od roční dcerky a bylo to takové, že jsme si půlku jsme prokecali a pak jsme tak jako si jenom sedli a vznikla věc a to bylo téměř jednou týdně, pokaždé něco vzniklo, takže my jsme překvapení, že to album je venku, vzniklo to s obrovskou lehkostí, takže mě to pomáhá i k tomu balancu, že já ráda odběhnu a ráda zase přiběhnu. Moc děkujeme za to, že jste přišli a hodně úspěchů přejeme i na tom dalším novém turné. Ať vám to denní dítě, které tady dnes má den, to vaše nové album Vesmíru, ať vám dělá radost. Děkujeme. Díky. Tento víkend na letišti v Dolním Benešově patří parašutistům. Ti už hodinu soutěží v přesnosti přistání Oslezské kopačky 2016. Soutěž je taky zařazena do Moravského poháru. No a skákat z padáku se bude až do 8 do večera. Na místě máme Jiřího Loučku. Jirko, co se na místě děje právě v tuto chvíli? Dobré dopoledne. Dobré dopoledne z letiště v Zábřehu u Dolního Benešova na Hlučínsku. Tak první padáky se tady na obloze otevřely už přibližně před hodinou. Parašutistky a parašutisté soutěží o pohár Slezské kopačky 2016 v přesnosti do skoku. A to buď v jednotlivcích, anebo v tříčlenných družstvech. A se mnou už je tu jedna ze spoluorganizátorek a jedna ze závodnic, paní Kateřina Špoková. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Jakým způsobem soutěž probíhá? Tak soutěž probíhá jednoduchým způsobem. Je to soutěž jak jednotlivců, tak soutěží družstev. Parašutisté po výskoku z letadla, samozřejmě, když se dobře vysadí, tak mají úkol dopadnout tady vlastně na doskokovou plochu, co nejblíže k cíli. Samozřejmě ten cíl, když to řeknu plně jednoduše, je v průměru 2 centimetrový kroužek, nebo když tak řeknu kolečko, takzvaná nula. A to je ten nejpřesnější cíl, který prostě musí trefit.
měřit. Od toho se to měří potom do 16 cm elektronicky a dále potom do metru už klasickým metrem. Jak moc je tato soutěž náročná? Tak náročné je to hlavně v tom, že ty družstva nebo parašutisté v tom družstvu musí se dobře vysadit, musí si udělat rozestupy, to znamená, že dopadají postupně za sebou na to doskočiště, vytvořit si proto vlastně nejlepší podmínky. A kdo se může do této soutěže přihlásit a jak dlouho by měl trénovat? Tak do soutěže se může přihlásit de facto jakýkoliv parašutista, který už zvládá volný pád a má třeba instruktora. Pak samozřejmě parašutisté, kteří jsou takzvaně hotoví sami za sebe. A to je tak asi všechno. Název Slezské kopačky 2016. Proč by tak to pojmenovali? Proč nese tento název? Tak Slezské kopačky, to už je historický název, tady to je už je 34. ročník a de facto jde o to, že prvních 24 potom jednotlivců se mezi sebou rozkakuje v pavouku, to znamená, že jsou vždycky vytvořené dvojičky a jeden z té dvojičky vypadne, takže takzvaně dostane kopačky. Takže od toho plyne tento název. A do jaké míry je soutěž riskantní, nebezpečná? Tak já bych neřekla, že by soutěž byla riskantně nebezpečná. Samozřejmě, když se dodržují všechny pravidla, to znamená, že se skáče maximálně do síly větru 7 metrů za vteřinu a všichni udělají to, co mají, že se správně vysadí, že si správně zabalí padák, tak nedá se mluvit o tom, že by to bylo nebezpečné. A jaký je zájem o parašutismus v České republice a tady ve Slezsku? Tak obecně lze konstatovat, že parašutismus je vyhledávaný sport, zejména na takové ty jednotlivé zážitky, že to třeba někdo zaplatí jako zážitek, ale chybí nám spíš mladí lidé, mladí sportovci. Většinou začínají už skákat třeba lidé, kteří jsou výdělečně činní, protože nebudeme si nic nalhávat, parašutismus je finančně náročnější sport. Kolik taková roční příprava stojí? Na kolik to vyjde? Tak záleží na každém individuálně, jestli třeba skáče takzvané nížky, tu přesnost, což jsou třeba levnější ty seskoky, nebo výšky, samozřejmě to je zase dražší, takže dá se to odhadnout na tisíce. A se mnou už je tady druhý host, je to legenda českého parašutismu, pan Antonín Kutálek. Dobré dopoledne. Dobrý den. Jak dlouho jste se parašutismu věnoval? Věnujete se mu dodnes? Ne, už se tak přes 10 let neskáču. Začínal jsem tady na tomhletom letišti v roce 63. Kolik máte za sebou seskok? Už přesně nevím, 4000 a nějaké drobné, 4200 nebo takový nějaký počet je to. Jak jste se k tomuto sportu dostal? Co vás k němu přivedlo? No, já jsem právě se k němu dostal trochu netradičně. Studoval jsem na vysoké škole báňské, měl jsem kamaráda, který skákal, nadšený parašutista. Já jsem udelařil. Tak jsem si z něj dělal legraci, on ze mě a potom říkal, ty jsi se bál skočit. Já jsem říkal, nebál. Tehda výcvik parašutický trval půl roku, z podzimu do jara. Já jsem ho začal ve čtvrtek a v sobotu jsem skákal, ale tak mě to chytlo. Tak mě to chytlo, že jsem u toho zůstal 40 let nebo kolik to bylo. V kolika letech by podle vás zkušeného paragána měl člověk začít s tímto sportem? Já si myslím, že to není až tak důležitý. Já jsem začínal ve 22. Byli kluci, kteří začínali v 16, což tehdy šlo. Byli kluci, kteří začínali po mně. A byli i lepší, i horší. Na tom věku bych řekl, tolik nezáleží u toho parašutismu. Záleží na tom, aby člověk skákat chtěl. Protože spousta lidí o tom má předsudky, že volný pády, padák rovná se velké nebezpečí, což není pravda. Zažil jste nějakou nepříjemnou situaci během parašutismu? Nějaké zranění? Ne. Zaplať pambu, si zaklepat na dřevo. Ne. Neměl jsem nikdy žádný úraz a špatné otevření padáku z těch 4000 kouků jsem měl třikrát. Z nichž dvakrát jsem si to zavinil sám. Ten jeden případ, to byla asi příroda, že se mi to špatně otevřelo. Ale jinak jsem neměl zaplať pambu žádný problém. Jak je to s parašutismem a zájmem o tento sport v Česku v současné době? Tak jak já to vidím, tak v současné době je to o penězích. Já, když jsem člověk na své mládí vzpomíná vždycky lépe, tak my jsme byli skupina lidí, kteří spolu žili od pátku do neděle. A kdežto dneska je to dost o penězích, jsou ty dropzóny, takže ty aeroklubácky parašutisti už nejsou to, co bývali. Ale to zase musíte počítat s tím, že já jsem staromělec, že co bylo za mého mládí nejdokonalejší. Ti mladí to dneska dělají jinak, je to hodně o penězích. Kdyby
kdyby ty seskoky mohly být levnější, což nemůžou, tak by asi víc lidí skákalo a víc. Na kolik jeden takový seskok vyjde? Nevím přesně, ale pohybuje se to ve stovkách. 400, 500 korun na těch drobzónách stojí tak jeden seskok s volným pádem. A já bych ještě závěrem řekl, že tato soutěž bude končit přibližně v 8 hodin večer, kdy bude znám nový vítěz soutěže Slezské kopačky 2016. A bude to ten, kdo při seskocích se nejlépe trefoval na střed dopadového kruhu. To byl tedy Jiří Loučka, moc děkujeme. No a se mnou je tady Roman Fojta, protože řeka Séna v Paříži se tedy stabilizovala. Další podrobnosti uslyšíme ve zprávách. Je to přesně tak a podíváme se taky na uprchlickou krizi, konkrétně k pobřeží Kréty, kde se převrátil člun se 700 lidmi. Řecká pobřežní stráž tam zasahuje a pátrá po přeživších. Příjemné dopoledne u zpráv. Hladina Sény v Paříži se stabilizovala na úrovni 609 cm. Dostala se tak nejvýš za posledních 30 let. Pod vodou jsou nábřežní ulice, podniky i domy. Kvůli záplavám je uzavřená podzemní příměstská doprava a voda vyhnala tisíce lidí z domovů. Silné deště rozvodnily i některé řeky v Německu a povodně nepřežilo 11 lidí. V některých částech Bavorska už začaly s odklízením následků. Tisíce lidí na jižním předměstí Paříže museli opustit své domovy. Desítka škol je uzavřená. Povodně v Paříži zasáhly především jih města. Lidé si navzájem pomáhali uniknout před velkou vodou. Nad ránem hladina Sény přesáhla hranici 6 metrů. Spojili jsme se a dali dohromady lodě. S nimi jsme se pak snažili zachránit, co se dalo. Obyvatelé Paříže a okolí zůstávají nadále ve stavu pohotovosti. Uzavřená jsou muzea. Palác Louvre i muzeum Orsay stěhují stovky exponátů z dolních pater do bezpečnějších částí budov. Ráda bych vyzdvihla intenzivní mobilizaci personálu, který se obětoval, ale i dobrovolníků, kteří pomáhali s tím, aby se všechno stihlo včas. Ve střední Francii povodně udeřily nejsilněji. Města skončila pod vodou, lidé byli evakuováni na poslední chvíli pomocí člunů i vrtulníků. Armádní vozy tahaly cestující ze zaplavené dálnice. Ve střední Francii už přestává pršet a voda pomalu začíná klesat. Hladina Seiny by v Paříži měla opadávat až během víkendu. Několik lidí už kvůli povodním zemřelo v Německu. V bavorském městě Zimbach udeřil ničivý živel zřejmě nejsilněji. Místní teď začali s odklízením následků. Čistí ulice i domy od bahna, odklízejí trosky budov. Měla jsem vodu v garáži a ve sklepě, dosáhla téměř až ke stropu, ale musím říct, že mám vynikající sousedy. Lidé se ptají, jestli někdo nepotřebuje s něčím pomoct. Všichni si tu navzájem pomáhají. Záplavy se nevyhnuly ani Rumunsku. Tamní ministerstvo vnitra oznámilo, že na záchranných pracích se podílí 7 000 hasičů, policistů a dalších příslušníků bezpečnostních složek. Kvůli šibenicím, které na loňskou demonstraci proti migraci přinesli někteří protestující, podal ministr vnitra žalobu na Prahu 1. Informuje o tom deník Právo. Chovancovi se nelíbí, že městská část případ opakovaně odložila s tím, že nešlo o přestupek. Podle něj je ale takové vyjádření svobody projevu protiprávní a vede k radikalizaci společnosti. Hranice svobody projevu mohou být v konkrétním případě neostré, nicméně ministerstvo vnitra má za to, že uvedená jednání již hranice svobody projevu přesahují. Já si také myslím, že by se to nemělo dít, to znamená, že by se šibenice nosit neměly. Nicméně ta cesta je úplně jednoduchá a je jednoduchá tím způsobem, že existuje možnost legislativní iniciativy, který pan minister má a jistě ji může využít, aby se to zpřesnění nebo to zpřísnění do toho zákona bylo, jak přestupku nebo případně i trestného činu, a pak by to samozřejmě platilo. Česká ekonomika v prvním čtvrtletí vzrostla o 3%. To je méně než loni. Ve srovnání s rokem 2014 ale výsledek naznačuje dobré tempo. Na bilionovém příjmu HDP se podílel hlavně průmysl, který přinesl 340 miliard korun. Obchod pak necelých 200 miliard. 3% růst oproti loňsku je tak zhruba moje očekávání, protože loni ten růst byl 4,1. Je celkem shoda na tom, že on byl trochu na práškách díky tomu dočerpávání evropských fondů zhruba o 1% bod.
Ekonomice prospěla i spotřeba domácností. V prvním čtvrtletí utratili 535 miliard korun. Příčinou růstu je taky nízká nezaměstnanost. V dubnu bylo nezaměstnaných 415 tisíc lidí. To je nejmíň za posledních 7 let. Už nejsou také takové výdaje na růst infrastruktury, čili vládní výdaje jsou nižší a i přesto, že roste trh s hypotečními úvěry, tak spousta těchto úvěrů zůstává na trhu už v existujících projektech. Zhruba 140 kilometrů od Kréty se převrátila loď se 700 lidmi. Číslo potvrdila Mezinárodní organizace pro migraci. Řečtí námořníci zachránili asi 340 běženců a z vody vytáhli i 9 mrtvých. V Evropě mezitím roste tlak uprchlíků na maďarskou hranici. Běženci procházejí přes balkánské země v malých skupinách a pak se snaží legálně nebo i protizákonně vstoupit do schengenského prostoru. Stovky lidí v Srbsku čekají v táboře 3 kilometry před maďarskou hranicí, aby mohli v Maďarsku požádat o azyl. Denně se vyřídí jen 15 žádostí. Přednost mají rodiny s dětmi. Někteří se do Evropy snaží dostat už po několikáté. Řekli mi, že doma je to bezpečné, ať jdu zpátky. Po příletu jsem ale viděl, jak je to tam těžké, nemohl jsem zůstat. V provizorním uprchlickém táboře bez hygienického zázemí čekají Syřané, Afgánci, Iráčané i 6členná skupina Kubánců. Ti tvrdí, že je pro ně jednodušší dostat se do Evropy než do Spojených států. Hledáme svobodnou zemi a svobodu, potřebujeme svobodu a ta na Kubě není. V provizorním táboře jsou aktuálně zhruba 300 uprchlíků. Obyvatelé poslední srbské obce u hranic mají strach, že se bude znovu opakovat situace z loňského léta, kdy kolem jejich domů procházely tisíce hladových lidí denně. Bojí se proto hlavně o úrodu. Stát jim dal loni jen minimální kompenzace. Za loňský rok jsem měl ztrátu 3000 eur. Pokud by se to letos zopakovalo, příjem naší rodiny z podnikání je nula. A uprchlíci hledají další cesty, jak se do Evropy dostat. Novou šancí se pro ně stala Kréta. Na řecký ostrov se během posledních 3 dní snažili dostat lodě se stovkami běženců z Turecka. Máme několik stovek imigrantů za poslední 3 roky. Chápeme, že se plaví z Turecka, ne Afriky, ale nesedí na profil, který známe z Balkánu za posledních 12 měsíců, což jsou Afgánci, Syřané a Iráčané. Včera se zhruba 140 kilometrů od Kréty převrátila loď. Na palubě bylo podle odhadů Mezinárodní organizace pro migraci 700 lidí. Ve Středozemním moři začaly masivní záchranné akce. Řeckým námořníkům se podařilo stovky z nich zachránit. Po dalších se pátrá. O život přišlo nejméně 9 lidí. Krizový výbor Světové zdravotnické organizace bude řešit, jaká jsou rizika spojená s virem Zika pro srpnovou olympiádu v brazilském Rio de Janeiro. Minulý týden 150 zdravotních expertů vyzvalo v otevřeném dopise, aby organizace olympiádu odložila nebo přemístila. Hry by podle nich byly rizikem pro 500 000 turistů. Současná epidemie viru Zika trvá zhruba rok a nejvíc případů se objevilo právě v Brazílii. 9 amerických vojáků zahynulo při cvičení ve státě Texas. Stalo se to ve čtvrtek při nehodě v zaplavené oblasti, kdy se vojenský nákladní vůz převrátil v rozvodněné řece poblíž základny Fort Hood. Meteorologové vydali pro tyto dny varování před povodněmi právě pro Texas a Louisianu. Texaský guvernér už vyhlásil ve 30 okresů stav katastrofy. Ani po 27 letech si Čína nechce připomínat masakr na náměstí Nebeského klidu. 4. června 1989 v centru Pekingu armáda silou potlačila demonstrace čínských obyvatel za demokratické změny. Podle oficiálních čínských zdrojů tehdy zemřelo 200 až 300 lidí. Podle čínského Červeného kříže a zástupců studentské organizace 10násobek. Jediné místo, kde jsou vzpomínkové akce povolené, je Hongkong. Po premiéru Davidu Cameronovi včera v britské televizi Sky News debatoval o odchodu z Evropské unie taky stoupenec Brexitu a ministr spravedlnosti Michael Gove. Členství v unii označil za jeden z důvodů, proč mají Britové nižší platy. Případný Brexit by podle něj umožnil třeba osvobodit některé zboží od daně z přidané hodnoty. Dá se říct, že Michael Gove dnes nebyl až tak prostě
vypovídaný, aby se dalo říct, že občas probleskl nějaký ten argument. Navíc ještě tam bylo hodně toho patriotismu. Co se týče včerejšího vystoupení premiéra, na počátku několikrát zabodoval v tom souboji jeden na jednoho, tedy s Faisalem Islámem, zatímco potom v té diskuzi několikrát byl zatlačen do defensívy. Na konci toho celého podívání, po té celé podívané, tak reportérka Sky hovořila se třemi z těch účastníků a všichni tři se v podstatě shodli, že tedy asi tedy pro ně by ten Brexit nebyl. V 10 hodin a 10 minut nabízíme sportovní přehled. Dobrý den. Ve věku 74 let zemřel Muhammad Ali, jeden z nejlepších boxerů všech dob a jedna z nejvýraznějších sportovních postav 20. století. Informovala o tom televize NBC News. Olympijský vítěz z Říma 1960 a trojnásobný profesionální mistr světa byl hospitalizován ve Phoenixu tento týden kvůli dýchacím potížím. Dlouhých 32 let bojoval Muhammad Ali s Parkinsonovou chorobou. Ve včerejších večerních hodinách jí bohužel podlehl. Muž, kterého mnozí označují za nejlepšího boxera všech dob, si získal obdiv profesionálů i lajků svým originálním stylem. Měl rychlé pohyby a výjimečný postřeh a sám říkal, že když boxuje, létá jako motýl a bodá jako včela. Sportovní kariéru ukončil v roce 81, vyhrál během ní 61 zápasů a prohrál jen 5. Udivoval ale i mimo ring. Jméno Muhammad používal až od 60. let, kdy přijal islám. Odmítl nastoupit na vojnu, aby se vyhnul válce ve Vietnamu a za trest nesměl 3 roky boxovat. Získal ale například i nejvyšší americké civilní vyznamenání prezidentskou medaili svobody. Sportovní svět od včerejška vstřebává také motocyklovou tragédii. Havárii při tréninku na Velkou cenu Katalánska totiž nepřežil 24-letý jezdec kategorie Moto2 Luis Salom. Španělský motocyklový jezdec Luis Salom nepřežil havárii v tréninku kategorie Moto2 před nedělní Velkou cenou Katalánska. 24-letý závodník ztratil kontrolu nad svým strojem v jedné ze zatáček a podle záběrů vrazil do bezpečnostní bariéry. Dva lékařské vozy a dvě sanitky u nehody zasahovaly téměř okamžitě. Povolána byla i helikoptéra. Vicemistr světa z kategorie Moto3 z roku 2012 ale podlehl zraněním po převozu do nemocnice. Na tenisovém French Open se včera rozhodovalo o finalistech ženské i mužské dvouhry. Po čtvrté v kariéře si o jediný grandslamový titul, který mu chybí, zahraje Novak Djokovic. Srb vyřadil Rakušana Týma a ve finále narazí na druhého nasazeného Andyho Murrayho. Novak Djokovic ze Srbska podal v semifinále French Open suverénní výkon. Rakušana Týma přehrál 6-2, 6-1 a 6-4 a postoupil v Paříži stejně jako v loni do finále. To se ale nezopakuje proti Švýcarovi Stanu Wawrinkovi. Ve druhém semifinále totiž obhájce titulu nestačil na přemožitele Radka Štěpánka Brita Andyho Murrayho a podlehl mu ve 4 setech. Česká fotbalová reprezentace sehraje poslední přípravný zápas před cestou na mistrovství Evropy zítra v Praze s Jižní Koreou. Národní tým je v kompletním složení. Během volného dne se k výběru připojil také záložník Daniel Pudil. Před nedělním posledním přípravným zápasem před mistrovstvím Evropy s Koreou je česká reprezentace kompletní. Během volného dne se už k týmu připojil taky obránce Daniel Pudil. Já jsem hrál finále ve Wembley, takže já jsem se soustředil až do 28. jenom na Sheffield a na to, aby jsme postoupili do Premier League, což se nám bohužel nepovedlo, takže to zklamání tam bylo určitě velký, ale vlastně za 2 dny jsem nasedl do auta, zabalil jsem věci a vyrazil jsem směr nároďák. Českým volejbalistkám první ostrý zápas pod vedením nového trenéra Alexandra Weibla nevyšel a světovou Grand Prix zahájili porážkou 1-3 s Portorikem. Utkání v Polsku sledovala reportérka Iva Gambová. S karibským soupeřem kapitulovali Češky v posledních 6 letech jen jedinkrát a na pozitivní bilanci chtěli před polskými fanoušky navázat. České reprezentantky vyhrály díky lepší koncovce v útoku první set 25-21. Ve druhé sadě ale kazili příjem a Porto Rico vyrovnalo. Účastnice olympijských her v Riu udávali rytmus přesnější hrou i zbylé 2 sety a porazili na úvod turnaje Českou republiku 3-1.
A ještě jednou máme pro vás i předpověď počasí. Pěkné dopoledne. V České republice stále zůstává většinou polojasná až skoro jasná obloha. V Čechách už je ale víc oblačnosti. Na Moravě a ve Slezsku ještě převažuje jasno nebo skoro jasno. Naproti tomu v Čechách je už na některých místech až oblačno. A začínají se objevovat už i přehánky. Na západě Čech se pomalu stále ještě rozpouští mlhy, které pokrývaly většinu území středních, jižních a západních Čech v průběhu dnešního rána. Přehánky už se začínají vytvářet na některých místech, zejména v Čechách, hlavně na jihu a taky na pomezí Čech a Moravy. Bude to vidět na posledních záběrech z meteorologických radarů. Přehánky nemají téměř žádný postup, takže pokud zůstanou s vysokou intenzitou stále na jednom místě, může tady napadnout až kolem 30 mm, ale to spíš jenom výjimečně. V průběhu dnešního odpoledne tedy bude na většině území polojasno až oblačno a budou se místy vyskytovat přehánky anebo bouřky. Bouřky jsou nejpravděpodobnější právě tam, kde se ráno vyskytovaly mlhy. Můžou se objevit prakticky kdekoliv, ale platí, že jejich nejvyšší pravděpodobnost je na jihu a jihozápadě Čech. Maximální teploty budou v průběhu dnešního dne mezi 22 a 26 stupni Celsia. V 1000 metrech na horách potom kolem 17 stupňů. Podobné teploty budou i zítra. Ranní teploty budou většinou mezi 15 a 11 stupni. Foukat bude mírný severovýchodní vítr 2 až 6 metrů za sekundu, ale v bouřkách opět přechodně zesílí. Jinak bude podobné počasí jako v průběhu dneška. Většinou oblačno až polojasno, hlavně v odpoledních hodinách místy přehánky nebo bouřky a opět platí, že ojediněle v nich může spadnout kolem 30 mm anebo se vyskytnout kroupy. A stále platí, že jejich nejvyšší pravděpodobnost bude na jihu a jihozápadě Čech. Další dny ale přinesou spíš slunečnější počasí. Nejslunečnějšími dny příštího týdne budou pondělí, úterý, pátek a sobota. V pondělí a v úterý bude většinou skoro jasno až polojasno, na západě při přechodně zvětšené oblačnosti už jenom ojedinělé přehánky a teploty budou po ránu většinou kolem 8 stupňů, to znamená mnohem nižší než v předcházejících dnech. Maximální teploty ale budou stále kolem 23 nebo 24 stupňů Celsia. Přechodně víc oblačnosti přinesou středa a čtvrtek, opět se místy vyskytnou přehánky anebo bouřky, ale ty už nebudou tak silné jako v předcházejících dnech. Teploty i ve druhé polovině týdne budou většinou mezi 23 a 24 stupně Celsia. Víc oblačnosti zůstává nad celou střední Evropou v odpoledních hodinách, takže se opět místy vyskytují přehánky anebo i silné bouřky. Předtím je ostatně už v tuto chvíli varuje francouzská povětrnostní služba na severovýchodě země a výstraha na druhém nejvyšším stupni platí i pro severovýchod Rumunska. Silné bouřky se v těchto oblastech budou vyskytovat i na počátku příštího týdne na východě Francie a na západě Německa pravděpodobně až do středy a na severovýchodě Rumunska nejspíš až do pondělí. O počasí je to všechno. Dobrý den. České republice se trvale nedostává IT specialistů. Budou u nás pracovat Finové či jiní cizinci? Jsou vysoké školy připraveny připravit více odborníků? Hlavní téma sobotního pořadu online. Deset hodin, 17 minut před námi, poslední minuty dnešního vysílání a co v nich ještě uvidíte. Hladina Seiny v Paříži se stabilizuje. Co to pro město znamená? Kdy začne třeba naplno jezdit metro nebo se otevře Louvre? Už za okamžik náš tamní zpravodaj Petr Zavadil. Sobota 4. června znamená pro Zoo Praha jediné společná oslava příchodu jednoho z nejznámějších a nejoblíbenějších zvířat zahrady, slonice Gulab, která do Zoo Praha dorazila z Bombaje před 50 lety, 5. června 1966. No a detaily přidá Lada Kolovratová ze Zoo Praha, se přihlásí na samotný závěr vysílání. Hladina Seiny se v Paříži stabilizovala na úrovni 609 cm. Dostala se tak na nejvyšší úroveň za posledních 30 let. Pod vodou jsou nábřežní ulice, podniky i domy a kvůli záplavám je uzavřená podzemní příměstská doprava a voda vyhnala tisíce lidí z domovů. V Paříži máme zpravodaje Petra Zavadila. Petře, zdravím tě. Dobré dopoledne. Jak to tedy s hladinou Seiny aktuálně vypadá? Stagnuje, bude klesat? Voda podle všeho tady v Paříži kulminovala v noci na dnešek zhruba kolem 2 hodiny ráno, kdy se po 8 dnech setrvalého stoupání zastavila na té hodnotě 609 cm nebo 610, tedy o něco nižší, než se očekávalo. A dnes ráno už se Paříž probudila nad Seinou, která poprvé o něco klesla na 607 cm. Podle všeho má tady francouzské hlavní město to nejhorší za sebou. Nedá se ovšem čekat, že by ten obrat k lepšímu byl nějak prudký. Na přítocích Seiny už sice voda postupně začala také opadat, ale i na těchto menších tocích to nepochybně zabere víc času než to rychlé stoupání minulý týden a celý tento týden
které několik menších měst úplně vyplavilo. U Seny navíc to klesání hladiny potrvá podle místních odborníků asi ještě o něco déle, protože Sena je velmi široká a protéká v podstatě rovinou, což jsou dva faktory, které klesání hladiny údajně velmi zpomalují, jelikož velkou vodu neodvádí přirozený spád. Jinými slovy, voda v Paříži bude teď zřejmě pár dní stagnovat na těch vysokých hodnotách a pak začne postupně a pomalu klesat. Je to něco, čeho se obávají majitelé zaplavených pozemků i domů, protože čím déle zůstane jejich majetek pod vodou, tím na něm budou ty škody větší. Petře, a kolika lidem to aktuálně tedy, řekněme, ovlivňuje život? Kolik domácností je například bez proudu a kde? Poslední zprávy, které máme k dispozici ohledně elektřiny, jsou ze včerejšího večera. Ty mluvili o zhruba 18 tisících domácností bez proudu. Většina z nich v regionu Île-de-France, kde se tady nachází i Paříž, a v regionech v okolí, většinou směrem na jih, kde se tady vylévaly z břehu ty přítoky Seiny, které jsme zmiňovali. Ten počet domácností bez proudu se tedy daří snižovat, protože předtím jich bylo zhruba 20 tisíc, i když to jde tedy možná pomaleji, než by si lidé přáli, ale předpokládám, že v průběhu dnešního dne se ta situace bude nadále zlepšovat. Petře, říkali jsme už ve zprávách, nejezdí metro, Louvre je zavřený, postihlo to i tenisový turnaj French Open, zápasy se posouvaly. Kdy se tohle všechno, ten život v Paříži, vrátí do normálu? Záleží na tom, jak to. Například French Open už skutečně probíhá víceméně normálně, byť se zpožděním, protože korty nejsou záplavové oblasti, takže pro tenisty byl vlastně jediný problém ten intenzivní déšť v minulých dnech a ten už v zásadě odezněl nebo odeznívá. To ostatní ovšem bude mnohem složitější. Sena už sice dosáhla tedy kulminačního bodu, ale rozhodně to neznamená, jak už jsme říkali, že voda začne okamžitě opadat a všechno bude za pár dní zase v pořádku. Úřady upozorňují, že voda bude klesat mnohem pomaleji, než stoupala. Pařížská radnice už se nechala slyšet, že to potrvá v hlavním městě ještě 1 až 2 týdny, což by samozřejmě znamenalo, že to částečně může zasáhnout i do zahájení fotbalového eura. Částečně narušená bude nepochybně do opadnutí hladiny městská hromadná doprava, která včera večer tedy uzavřela jednu z důležitých příměstských tratí. Muzea jsou zatím zavřená také, Louvre možná bude zavřený o něco déle, než se předpokládalo, zatím to není úplně jisté, ale jisté je to naopak u druhého nejslavnějšího pařížského muzea Orsay, tam už tamní vedení oznámilo, že bude zavřené minimálně do úterý. Ještě poslední věc, Petře, ve středu má země, pokud to tedy stále platí, vyhlásit stav katastrofy. Ve stručnosti, co to tedy obnáší? Stav přírodní katastrofy je speciální vládní procedura, která se využívá už od roku 1982. V zásadě má za úkol odškodňovat oběti velkých přírodních kalamit, umožňuje pokrýt rizika, které běžné pojišťovací smlouvy neuvádějí, jako třeba právě v povodně. V praxi to funguje tak, že starosta postižené obce musí poslat žádost prefektovi oblasti a ten ji předá ministrům a pokud ti uznají nárok, tak potom vydají vyhlášku, bez které by oběti s odškodněním měly problém. To je obvyklý postup, ale pokud se vláda jako v tomto případě rozhodne sama vyhlásit stav přírodní katastrofy bez žádosti ze zdola, tak celý ten odškodňovací proces se tím ještě uspěšuje. Podobně postupovaly úřady třeba loni při smrtících záplavách na jihu země a ty současné, ty dnešní záplavy si podle prvních odhadů vyžádají ještě 3x větší hmotné škody než loni. Záplavy ve Francii a Petr Zavadil měl podrobnosti a další vysvětlení. Petře, děkujeme, hezký den do Paříže. Hezký den. Hollywood, známý svou okázalostí, dokáže natočit taky střídnější snímky. It was a end, but it wasn't the end. I'm always a brand for freedom of speech. I think I've always had a fascination with the violence. This is Pra
pražské zoo dnes vypukne velká oslava. V centru pozornosti tentokrát bude slonice Gulab, která sem dorazila z Bombeje přesně před 50 lety. Na oslavenkyni se jela do zoologické zahrady podívat Lada Kolovratová. Lado, jak tedy připravují chovatelé slonici Gulab na tohle výročí? Zdravím tě. Dobrý den, tak chovatelé dnes ozdobili slonici Gulab úplně stejně jako před 50 lety, když dorazila z Indie, tak můžete si všimnout na její hlavě tohoto nádherného indického znaku. Ovšem s příjezdem slonice Gulab sem do pražské zoo se pojí velmi zajímavý až neuvěřitelný příběh, který nám teď povypráví Miroslav Bobek, ředitel pražské zoo. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, tak jak to bylo s příjezdem slonice? Vy jste ji dostali, pokud vím, darem. Zkuste nám to popovídat. Tak ono je důležité, že dnes to je 50, nebo zítra to bude 50 let, co byla poprvé tady představena veřejnosti. Je druhým nejdéle žijícím zvířetem zoo Praha. Ještě tedy má jednoho konkurenta. Ale je pravda, že ten její příběh je překvapivý. Vlastně to, že přišla do Prahy, zařídila paní Kostínková v těch 60. letech, což byla sekretářka ředitele Metalimexu. A tady se starala o pana Sharmu, indického podnikatele, který tedy byl na návštěvě v Praze a ona mu pak řekla, že by si přála slona. On její syn tady pracoval a skutečně pan Sharma to zařídil. A dokonce to zařídil velmi rychle, že ze svých stájí pracovních slonů poslal do Prahy z Bombeje, tedy potom lodí Jiskra, československou obchodní lodí, právě tady na Gulab. Takže probíhala samotná cesta lodí, takový transport, byť tak, sedmiletého slona musel být velmi náročný, protože Gulab tenkrát měla 7 let. Ano, tvrdí se to, ono možná to bylo trošičku jinak, ale pravdou je, že dnes bychom slona stěhovali letadlem v transportním boxu a byly by to na nejvýš desítky hodin. Gulab tehdy plula víc než 2 týdny a byla, řekněme, na té lodi volně ložená. Oni ji tam naložili jeřábem, že ji protáhli popruhy, popruhy pod břichem. Naložili jeřábem a potom měla na té palubě takový přístřešek nebo takový domeček, řekněme, ale z něj i vycházela ven a sprchovali ji tam hadicí a tak. Takže ty dobové fotografie působí velmi, velmi romanticky, musím říci. Co předtím dělala Gulab v Indii? No tak ona byla v těch stájích pracovních slonů pana Sharmy, jak jsem říkal, čili ona byla vlastně určena k tomu, aby byla pracovním slonem tehdy ještě. Ale pravdou je, že tedy vybrali ji, říká se, že také proto, že už jako mladá se jevila jako tvrdohlavá, což tedy, jak si se později potvrdila, ale teď jako stará dáma noblesní, tak tvrdohlavá už není. Jak jsi zvykala, jaké byly ty první dny v pražské zoologické zahradě? No tak to se neptejte mě, to se zeptejte pamětníků. Odpoledne tu někteří budou, takže sami se těšíme, co se vlastně dozvíme. Už teď, když jsme je zvali a kolegové se vyptávali, tak jsme se dozvěděli řadu zajímavých okolností vůbec o tom, jak to z Gulab bylo a jak se sem stěhovala a to všechno. Ona třeba tehdy zoo byla v takové situaci, že dokonce byl problém v tom roce 66 mít sehnat dost peněz na to, aby byla převezena jenom z Rijeky z přístavu sem do Prahy. No tak to byla úplně jiná doba. Tak já vám tuto chvíli, pane řediteli, děkuji a ve vysílání je teď s námi také Karel Kaprál, který je chovatelem slonice Gulab. Dobrý den. Dobrý den. Tak diváci už si určitě všimli, že jsme v bezprostřední blízkosti Gulab, což je tedy velmi neobvyklé. Měla vždy takto mírnou povahu, protože ona je opravdu neuvěřitelně hodná. Gulab měla vždy takovouhle mírnou povahu, je opravdu moc hodná a vlastně jí to zůstalo i do současné doby. Teď už je samozřejmě starší dáma, že jo, tak už to tak neprožívá jako dřív, ale opravdu, co se týče lidí, tak je na ně moc, moc hodná. A na ostatní samozřejmě členy stáda taky, když je to šéfová stáda, takže si tam dokáže sjednat zase patřičný respekt. Já jsem slyšela, že Gulab tady v zoo dokonce zachránila lidský život. Jak to bylo? Zachránila, ano, to je právě to, jak jsem říkal. Gulab se zastala bývalého ošetřovatele, který tam v té době pracoval a sice byl napaden slonem Kadírou a Gulab se postavila mezi ně prostě a zachránila ho. Proč neměla Gulab nikdy sluně? Nebyly k tomu vhodné podmínky. V té době nebylo vhodné stání pro sloního samce, takže vlastně jsme neměli sloního samce. Vývojem doby jsme se dopracovali až do současného stavu, vlastně, že momentálně tady jsou vlastně 2 sluňátka.
Ovšem, já jsem slyšela, že Gula byla velmi fixovaná na sluňata, která byla do pražské zoo postupně dovážena, že si je doslova adoptovala. Jaký má třeba vztah k tomu nejnovějšímu přírůstku malému sluňeti pražské zoologické zahrady? No tak určitě, co se týče nového přírůstku, ji nějak nepřekáží, nevadí, jo, ale neubližuje mu, respektuje ho. Ale Šanty adoptovala, co by sluně, malou Šanty, která je dnes samozřejmě už taky veliká. Takže se sluňátkem má zřelý vztah. Tak diváci si určitě všimli také toho, že jsou tady sloni dva, ještě tedy jedna slonice. A je to proto, že to je taková nerozlučná dvojka, že musí být všude spolu? Je to nerozlučná dvojka, to je právě ta slonice Šanty, kterou mohli diváci vidět v seriálu Pantau jako malý sluně, kterou právě slonice Gulab adoptovala a pojala jí za vlastní a teď nad ní drží ochranou ruku vůči ostatním členům stáda, protože Šanty byť je největší, tak má prostě občas problémy s ostatními členy stáda. A je pravda, že Gulab tady do dneška šéfuje tomu stádu? Ano, Gulab je pořád šéfová. Mohl byste nám ukázat, co třeba Gulab umí, kdybyste jí dal nějaký povel? Poslechne vás? No tak doufáme, že jo, poslechne samozřejmě, tak teď sice baští, ale zkusíme. Gulab, Sally, Sally lift, Sally lift, lift, Sally Gulab. To znamená zvední chodbot, zvední nohu, jo, pak můžeme předvést Gulab sit. Gulab, sit, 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 no teda, ale ta je šikovná. Lift, lift, Gulab, lift, Sally, Sally Gulab, pes, Sally, Sally. Kolik takových povelů Gulab celkem zvládne? Kolem 30 povelů. Jak dlouho to trvalo, než jste jí to naučili? To je individuální, každý povel si žádá svý a prostě některý trvá kratší dobu, některý trval díl. Ale Gulab byla relativně hodně učenlivá, takže jí to relativně odsejpalo. A jak vypadá vůbec každodenní režim Gulab v pražské zoologické zahradě? No ráno samozřejmě, když přijdeme do práce, tak se zkontrolujeme všechny zvířata, všechny slony. No, co se týče Gulab nebo i ostatních, tak samozřejmě nejdřív se uklidí ve stáji trus a zbytky krmení. No a potom se přejde k mytí, Gulab se kerchruje tlakovou vodou, meje se, dle možností chodí i do bazénu a záleží taky na ročním období, samozřejmě jestli je léto nebo zima. No potom, když je teda umytá a tak dostane krmení, ráno dostává jádro a potom buď seno nebo trávu, větve na okus. No, potom mají chvilku klidu pro sebe, protože je potřeba se věnovat zase ostatním slonům a potom jdou ven do výběhu, kde už mají potom volný program. Ještě prosím vás velmi stručně, vy jste mi říkal, že Gulab je v podstatě členem vaší rodiny a že s ní s celou rodinou obrok dokonce trávíte Vánoce. No tak to znamená, to není... že za ní přicházíte sem. Ano, ptáky. Ano, přicházíme za ní sem, protože samozřejmě zoologická zahrada má non-stop provoz 365 dní v roce a tady s kolegy se střídáme na vánoční svátky, na Silvestra, takže jednou za dva roky vlastně to vychází, že samozřejmě přijdeme Gulině vždycky popřát. Tak já vám moc krát děkuji za rozhovor. Přijďte se dnes podívat do pražské zoologické zahrady, protože už za několik minut tady vypuknou oslavy 50-letého výročí příchodu slonice Gulab do pražské zoo a čeká vás opravdu bohatý doprovodný program. To je tedy jeden z víkendových tipů. Ty ostatní jsme vám taky v dnešním vysílání dali. Připomínám třeba slavnosti krále Jiřího v Poděbradech nebo komentované prohlídky v České národní bance k jejímu výročí. No a Roman Fojta, ten chystá na 11. zprávy. Sledujeme dál i záplavy v Evropě, kromě jiného. Je to tak. Podíváme se především do Francie, kde v noci vypadá to, že kulminovala řeka Seina. Zaplavené jsou příbřežní komunikace. Evakuovány byly tisíce obyvatel. Od nás v tuto chvíli vše. Hezký Děkujeme den. Za pozornost a hezký víkend.